Dobré ráno, dámy a pánové. Vítám vás u našeho pátého panelu kolektivizační konference, který je skladbou velice zajímavý. A já mám tu čest jako prvního řečníka přivítat Gábora Cikoše, kolegu historika, psychologa z partnerské maďarské organizace NEP, a on promluví na téma symptomy slabých, eliminace rolnické společnosti a psychologické důsledky. Okay, it's working. Okay, so I would like to greet everyone, and I'm so happy that I can be here and participate in this conference. My presentation has a title, The Symptoms of the Week, and I will elaborate it later how I meant this title. In my presentation, I will focus on the last phase of collectivization between 1959 and 1961, and long-term psychological consequences of this event. And I would start because when we hear the title that the elimination of peasant society had psychological consequences as well, I'm sure that many would think about the brutality, the violence that were experienced during the collectivization. We heard yesterday quite many stories from Lithuania, from Czechoslovakia, that the process of collectivization was accompanied by violence. And I would like to, as a starter, tell you a bit about the novel, the semi-fictitious, semi-autobiography of György Konrád, The Loser, which was finished in the 1970s. And it published first in German and then in French and English. As you can see, in Hungarian it was published only at the time of the regime change, 1989. And before that it was only a samizdat circulating in the Hungarian opposition. And it touches many topics of the 20th century Hungarian history, but there is one element when the main character is in a mental asylum. He works in a mental asylum. I mean, it's an autobiographic element of György Konrád's life. And he recalls a story of Sam, who was a poor farmer, got land, and it was taken during the last phase of the Hungarian collectivization. And when they are talking about something, he always mentions this event. And he recalls that in 1959, a truck drove into my yard, and the people on it were all professors, so intellectuals. I put my hands behind my back to make sure there wouldn't be any trouble. They stuck a red pencil up my nose and make me sign the application of membership. Those professors were sure sold on the cooperative. I, a psychologist, interrupt him. So what if they stuck a pencil up on your nose? That's the way it is. Don't bother your head about politics, Sam. You already paid the price. The discussions usually begin with the pros and cons of small homesteads and the end with a trip to the treatment room. And in the Hungarian version, it says that it ends with electroshock. So, I mean, it's really interconnected, these kind of psychological experiences, and this short part from the novel illustrates that many faced mental struggles after the end of the collectivization. And why could be it a samizdat or why it was banned? I'm sure this was a taboo that it mentioned. However, I think that it was due to the fact that he gives
in details about the brutality of the Soviet soldiers when the front arrived to Hungary, which was a bigger mistake in the eyes of the communist power. But still, it has also violated this taboo that this last phase of collectivization in the propaganda was based on voluntary joint, and they only used oral persuasion, telling about the advantages of the collective farming. But in practice, we can see that there are violent agitation campaigns, and the contemporaries were aware that. And I made a research in the Western press how they interpreted the process of collectivization, and in the example of Sweden, it can be clearly seen that they shared the reality of collectivization to the readers, and there is a short citation from a Swedish newspaper, Svenska Dagbladet, that in reality, I mean, in contrast to voluntary join, hundreds of armed agitators arrive in the villages and won't leave the peasants alone until they join. If anyone dares to protest, the political police intervenes. So it's clearly seen that it was a violent process. Even the propaganda stated the contrary. And a special Hungarian characteristic is the repression of the revolution and its effects, that 200,000 people emigrated from Hungary, many were relocated and many were imprisoned, and this brutal collectivization campaign followed this kind of tragedy of the Hungarian society. And what we can see, the radical change, that individual farmers in 1958 were around nearly 1.5 million, and their number increased to slightly more than 100,000 in only just 3 years. And if we connect these things, I mean, it might seem a bit arbitrary to connect the psychological effects and psychological consequences of the collectivization and this kind of social transformation. But the communist ideology itself positioned collectivization also as a psychological project, which is in many cases a bit overlooked. And if we go back to not the roots, but to Stalin, that Stalin said that the collective farm will change profoundly the mind, the psyche of the peasant. And two effects he highlighted. On one hand, the mechanization will change the psychological nature of the peasant. On the other hand, the elimination of small private ownership. And it was also a kind of psychological program to make research on it, and I would mention here Vygotsky and Luria, who went to different parts of Soviet Union, but mostly in Uzbekistan, and they explored the psychological changes in the collective farm peasants, but they focused more on the questions of cognition, how the alphabetization affects the logic of these peasants. And if we go to the Hungarian case, we can see that in the late 1940s, Ernő Gerő, an important communist politician in Hungary, highlighted that during the collectivization, we only need to do one thing. We need to civilize our population to such extent that they understand the benefits of the cooperative. So it was most of a civilizational program, so this kind of collectivization can be understood within the colonization narrative as well. And we usually, or at least in the Western historiography, but in the Hungarian as well, they link these kind of psychological changes to the creation of new men in the countryside. But what I found that it was integral part of the communist project in the 60s and the 70s as well. So in the 1961 Congress of the Communist Party of the Soviet Union, they stated that the collective farm is the school of communists for the peasantry, so there must be profound changes. And even in the 70s, it's a citation from a Hungarian book, that agriculture cooperative movement, a movement for human development. So I mean, this kind of psychological aspect was strongly there during the communist project, and it's in theory it shows a bright future with peasants who can be more open-minded, who will take part in politics, who are more rational than before. But what happened actually, another psychological effect occurred, that the neurosis, the nervousness appeared in the village, and in the medical professionals and sociologists start to talk about a new development during socialism, the development of the
neurotic peasant, and I don't want to go into details about, but there are some research in Hungary that show this process, and I would be very happy if you can share in your country whether there were similar research on neurosis among rural population, because what I found in Czechoslovakia or in the case of Poland, they focused more on the urban dwellers and not the villagers, but in Hungary there were few research on the neurosis of the villager. And why neurosis is important, because there is an agreement among the physicians and among the professionals that it's a disorder that is influenced by the social environment. And in my book, it's in Hungarian, but there will be an English translation soon, I hope so, that neurosis was usually understand the form of dysfunction in human coexistence. And the discourse generally rounded through that there are something is not going well in the society, I would say, simple, and it has psychological symptoms. And it's interesting that the narrative, and I will talk about this in my presentation, that highlighted individual and social causes, so they can be divided whether they stress the importance of individual causes or the social causes, like individual, that they are degenerated, or social causes that the modernization is too quick, for example. And the last one, that whose duty is to solve this problem, and the discourse usually places greater responsibility either on society or the individual. So I think it's a very useful, the neurosis is a very useful phenomena to give the social history of a country from a different view. And to explain my title a bit, that the symptoms of the week, it's a combination of the title of two books, The Weapons of the Week by James Scott, and in Hungary it was quite characteristic that there were not many open rebels, or not as many as like in Romania or in Lithuania we learned yesterday, but they tried to avoid this kind of open rebellion, and using those kind of weapons that are more moral and symbolic tools, like irony, mockery, silence, and hidden meanings. On one hand, so it's an effective tool to resist a political system, and on the other hand, there is this illness and power, which says that these neurotic symptoms appear mostly those who have no real agency in their life, they no control in their life, and it's a kind of bodily expressed protest against the reality. So the spread of neurotic symptoms can be understood in that way as well. And just to talk about a bit what happened in the last 60 years in the discourse of the cooperative neurosis, you can see here Pál Juhász, the professor of Debrecen, who invented this expression, cooperative neurosis. And published his findings even in German, French, and English too. He investigated a small village near the Romanian border, Csengersima, and he discovered that quarter of the population battles with neurotic symptoms. In 10 years, by the early 70s, they were around 40%, so there is a rise on these neurotic symptoms. And he pointed that this cooperative neurosis can be understood due to the disorganization of family life, the overwork of women, dissatisfaction with rural life, and even conflicts in the cooperatives. And he promised that he will elaborate it in more details in the coming years, but he actually never did that. And his research is really important on one hand because it showed that socialism not only eliminates pathologies but creates new ones, although it was in a success narrative framework, that there is a too quick modernization and peasants need time to adapt and they need help in that kind of adaptation. But this research clearly shown that the cooperative is not just a positive thing, but it has negative side effects as well. His research, just a few words, that not received somehow well, but met many rejects or refuse. In the professional field, the
members of the organic psychology school, they said that social issues are not psychiatric problems, so it's not the domain of the psychiatry, so we don't have to work with that one. So there was a rejection on that field. And in the political field as well, like they called it as a hobby of UHAS and not a real scientific project. Or we can highlight the Hungarian politicians' evaluation on this research, that this so-called cooperative neurosis, which was created by the changes in lifestyle, was investigated only sporadically. Therefore, the findings of this research cannot be generalized. So, and it's quite ironic that he was a member of the Hungarian Academy of Sciences, so he had the power to set up such a research group, but it was never happened. And if we go in time, in the case of cooperative neurosis, we find, and it's important to highlight, we elaborated it in more detail in our book, The Sovietization of Rural Hungary, published in Rutledge, that this kind of Hungarian agriculture with collective farms and private household plots created frustration. There was a symbiosis between this system, the collective farm, and the second, the private economies depended on each other. And what we can see here, what we say, that this kind of overwork they did in the second economy, the private economy, this stabilized socialism, Hungarian socialism, because it provided food supply and provided a kind of increase in living standards. However, people worked instead of rebelling, so it was good for the politics as well, but it had some mental consequences as well. And that situation changed the meaning of what cooperative neurosis meant. So while in the 60s it was an adaptation problem, in the 70s it became a sign of a petit bourgeois approach toward life. So those affected the cooperative neurosis who work too much, who want to get materialistic goods, who want to travel, buy a new house, buy carpets or television and so on. And what we can see from the 70s, that there is the kind of blaming the victims approach appeared, which was not that prevalent in the work of UHAS, but those who suffer from neurosis in the countryside, they should face their needs, they should follow more a socialist lifestyle, and neurosis will disappear. And that's why there was also a strong critique of this concept or this work, that psychologists, and even from different worldviews, Marxist, Garai László psychologist, or Pál Harmat, immigrant psychoanalyst, both articulated at the same time that more psychological investigation is needed of the countryside, but actually it never happened on large scale. And if we are going to the regime, after the regime change, what we can see from the 2000s, that the cooperative neurosis changed a bit, or the meaning changed a bit, so it was a sign of the communist dictatorship, a kind of psychological answer for the communist dictatorship. And here I get some citation from different books. From social history, we can see that it was stated that before the collectivization, there were practically no neurotic patients in the village. 2 years later, after the collectivization had been completed, their proportion had reached 30% of the population. And we can, the psychiatric book we can see, so that it's used for in medical training, so for psychiatrists. This book also stated that based on his study of the population of a remote village, UHAS demonstrated that the violent disruption of traditional rural life through the establishment of collective farms clearly led to an increase in the number of psychiatric illness. However, we might think that it becoming more a complex understanding of what rural neurosis was or cooperative neurosis was. It's not the case in Hungary, because now, a few years, debate started, and there are representatives who are going back to this kind of old 60s style explanation. And here is the title, that TS neurózis van, nincs, is mean that the cooperative neurosis, is it, or does it exist or not? And it clearly argues that it's not an existing phenomenon, because nothing other than the accelerated urbanization of the village caused these symptoms. So we are
it seems that we are going in circles a bit instead of a more complex understanding. And to my closing slide, I would say that, and I did not talk about much because it was articulated mostly by the Western press, that the collectivization represented a trauma, and in the foreign literature and even in the daily press, even in the professional verse, you can find that there was a psychotrauma. And it's interesting that in US in the 60s also wrote about psychotrauma. However, later on it was changed to psychological burden, so a more neutral word for psychotrauma. But this first one, that what explains neurosis, and it can be explained through the psychotrauma. It wasn't apparent in the communist time. Another explanation was that it was existed before, but could be detected with the development of general healthcare. It's also a kind of a success narrative that we could address such issues as well in the countryside. So during the communist system, it was a general explanation for that. Another thing that could be easily harmonized with the communist worldview, that this neurosis is a legacy of past, and the neurotic effect of low living standards is the key. However, the first findings of Juhász contradicted this kind of explanation, because he clearly shown that there is nothing to do with the standard of living, but there is more correlation between how much land did they lose during the collectivization. So it's not about living standard. Another explanation, which was quite common, that the modernization, that it's a successful civilizational problem. So, and in modern societies, people getting nervous, anxious, so it's a kind of negative side and not desirable, but somehow a sign that we modernize in a very efficient way, or probably a too efficient way. So it's a part of the successful collectivization program. And another thing, and it would be the last, that it was quite apparent in the Hungarian discourse before the regime change, this kind of moralizing attitude that there is need to work less and during the efficiency of collective farms, and as the leisure time appears, many use for going to pubs or they can't live meaningful enough, and it's need to help to solve this kind of moral conflicts and this kind of cultivating of the masses program. But as you can see, we have this kind of psychological phenomena of cooperative neurosis, but still with a very changing set of meanings. So it's not yet decided, but one seems sure that it had psychological effects. However, their interpretation can vary through time. Thank you for your attention. Tak já děkuji za velmi zajímavý vhled do problematiky družstevních neuróz a pozvu nyní k řečnickému pultu kolegyni historičku, archivářku ze Státního okresního archivu v Pelhřimově, Irenu Krčilovou, která nás uvede do problematiky vystěhovávaných selských rodin z Pelhřimovska. Ještě jestli mi někdo nastaví tu prezentaci, kde to má. Asi dobrý, já si to asi nevím. Už jsem asi tam teda. Už jsem asi tam. Je to tam. Tak. Takže vážené dámy, vážení pánové, k problematice vystěhování jsem se dostala v roce 2006, kdy jsem sestavovala seznam nuceně vystěhovaných osob pro současný okres Pelhřimov. Obce ležící dnes na jeho území patřily v 50. letech do obvodu 5 okresních národních výborů a okresních soudů. Kritériem pro zařazení do databáze měl být fakt, že určitým zemědělským rodinám bylo nařízeno přesídlení z jejich domova. Práce byla zaměřena na zjištění rodin, které byly postiženy propadnutím majetku a zákazem pobytu.
V soupisu nebyli zemědělci trestaní pouze pokutami či odnětím svobody. Sestava vznikala rešerší v pramenech úřední povahy, zejména v trestních rejstřících a příslušných spisech okresních národních výborů a okresních soudů. Tyto instituce byly na základě 2 trestních zákonů z roku 1950 pověřeny stíháním přestupků, nejčastěji proti jednotnému hospodářskému plánu, ohrožení zásobování či sabotáže. Další údaje byly dohledávány ve fondech okresních prokuratur, okresních a místních národních výborů a dalších fondech. Výsledkem výměrů, rozsudků a směrnice 3 ministrů bylo vystěhování nejen jednotlivců, ale zejména celých rodin mimo obec, okres či dokonce kraj. Konečným výstupem mého tehdejšího bádání bylo na 280 rodin z měst, ale zejména z obcí na území dnešního pelhřimovského okresu, které měly v rozsudku uveden zákaz pobytu nebo alespoň propadnutí jmění. Větší sedláci byli často absolventy hospodářských škol, obecními funkcionáři z první republiky a zaměstnavateli zemědělského dělnictva, avšak pro komunisty byli pouhými vykořisťovateli. Většina prvovýrobců byla stíhána pro hospodářské delikty, které měly pouze zastřít skutečný důvod perzekuce. Tím bylo ochromení a likvidace politického nepřítele a vytvoření základny pro státní statky a nově vznikající jednotná zemědělská družstva. Při přípravě rozpisů dodávek podle třídního klíče byly již koncem roku 1949 vyhotoveny seznamy zemědělců vlastnících více než 15 hektarů půdy. Ti byli nazýváni vesnickými boháči či kulaky. Následně jim byly předepsány nadhodnocené dodávky zemědělských produktů určených k veřejnému zásobování a při jejich nesplnění byli sedláci vystaveni riziku trestního postihu. Až na základě vládního nařízení z listopadu 1952 bylo zavedeno odstupňování množství dodávek podle velikosti zemědělských podniků. Rady místních národních výborů byly okresnímu plnomocníkovi povinny předložit seznamy kulaků. Ten podle nich stanovil výši dodávek, aniž došlo k uzavření smlouvy. Prvotní upozornění na nepohodlného zemědělce vycházelo z vesnice. Důležitým krokem k likvidaci bylo údajně získání podpisů několika spoluobčanů, sousedů ze vsi. Konkrétní písemné doklady o tomto postupu se mi bohužel zatím nepodařilo najít, ale tato informace se však objevovala na besedách s pamětníky při odpovědi na otázku, proč někdo byl vystěhován a jiný nikoliv. V místních národních výborech byli po roce 1948 většinou zastoupeni členové KSČ. Naopak větší sedláci byli často příslušníky zrušené republikánské strany či stále trpěné lidové strany. Záleželo na konkrétních osobách v obcích, koho do kulackých seznamů uvedou. Bylo možné pravdivě uvést všechny usedlosti s výměrou půdy nad stanovených 15 hektarů, ale šlo mezi ně doplnit i nepohodlné menší zemědělce, nepodporující si socializaci vesnice, nebo naopak nezaznamenat některé s předepsanou rozlohou. Atmosféru této nelehké doby dokreslují dochované propagandistické plakáty, štvoucí všeobecně i konkrétně jmenovitě proti kulakům kresbou i slovem. Této problematice se věnovaly i bleskové noviny, tištěné na kopírovacích strojích jako přílohy místních novin. Nejčastější hospodářské delikty byly většinou definovány jako čin proti ochraně jednotného hospodářského plánu a přestupek v oboru výživy a zásobování podle trestního zákona správního, podle kterého postupovaly okresní národní výbory. Ty reagovaly na podněty podané Sborem národní bezpečnosti, hospodářskými družstvy či některým ze svých referátů. Výsledkem byly nálezy trestních komisí. Jako ohrožení jednotného hospodářského plánu a ohrožení zásobování podle trestního zákona soudního delikty posuzovaly a rozsudky vydávaly okresní soudy.
Ty řešily případy, které jim přidělil okresní prokurátor. Proti některým zemědělcům bylo trestní řízení sice zahájeno, ale nakonec bylo zastaveno. V počáteční fázi likvidace kulaků byly jako trest ukládány jen peněžité pokuty či odnětí svobody jako náhradní trest při nezaplacení. Teprve později došlo na zákazy pobytu, propadnutí jmění a další vedlejší tresty. První propadnutí zemědělského majetku udělil okresní soud Pelhřimov už v lednu 1951 velkostatkáři Václavu Donátovi z Pavlova. První zákaz pobytu vydal ONV Pelhřimov 7. dubna 1952. V časové návaznosti učinil stejně i Pelhřimovský soud, když koncem dubna zakázal pobyt 3 členům jedné rodiny. Stejný trest dostal od Krajského soudu Jihlava začátkem roku 1952 hospodář, který byl prvoinstančním soudem původně odsouzen jen k ročnímu odnětí svobody a pokutě 50 000. Někteří zemědělci se proti rozsudku okresního soudu odvolali k opravné stolici, kterou byl Krajský soud v Jihlavě. Zde jim byl často trest zvýšen, proto se později raději již neodvolávali. Teritoriálně se v databázi vystěhovaných zemědělců objevují téměř všechny obce z bývalých okresů Pelhřimov a Humpolec. Podle počtu případů byly méně postiženy obce na Pacovsku a Kamenicku. Někde byl vystěhováním postižen pouze jednotlivec a jeho rodina, jinde bylo zlikvidováno až 6 hospodářství. Z některých obcí nebyl i přes zahájené trestní stíhání vystěhován nikdo. V porovnání okresů bylo zjištěno, že na Humpolecku a Pacovsku udělil více rozsudků soud, na Kamenicku, kde bylo popsáno nejméně případů vystěhovaných, byl produktivnější okresní národní výbor. Nejaktivnějším byl suverénně Humpolec se svou téměř 100 případů řešenou minimálně propadnutím jmění či zákazem pobytu. Jen pro zajímavost, tento okres měl oproti zbývajícím okresům o 120 km² menší rozlohu a v počtu obyvatel byl až na 3. místě. 66 rodinám určili komise při okresních národních výborech místo vysídlení mimo Jihlavský kraj. Přidělení místa mimo kraj bylo v okresech Pelhřimov a Kamenice nad Lipou využito v 6 případech již od října 1952. Naopak na Humpolecku bylo uplatněno až později v roce 1953. Během práce jsem si kladla otázku týkající se úplnosti seznamu. S narůstajícím množstvím prostudovaných pramenů jsem zjistila, že rolníků vyhnaných z domovů bylo daleko více. Ty se mi v první fázi bádání v trestních agendách nepodařilo zachytit. Po doplnění údajů z dalších pramenů se pro stávající okres Pelhřimov objevuje přes 300 jmen hospodářů, kteří přišli v 50. letech o svůj majetek a původní bydlení. Likvidace selského stavu probíhala několika způsoby, kterým bych se chtěla postupně věnovat. První problémy nastaly větším zemědělcům po schválení nové pozemkové reformy, podle které od nich měl být vykoupen majetek nad 50 hektarů. Někteří hospodáři byli podrobeni trvalé úpravě vlastnictví k zemědělské a lesní půdě podle zákona 46 z 21. března 1948. Výměra nad 50 hektarů, kterou sami neobdělávali, měla být sepsána za součinnosti místní rolnické komise. Následně vykoupena a za úplatu přidělena drobnějším zemědělcům. Zapsáním do pozemkové knihy přešlo vlastnictví na československý stát. K proplacení výkupu zřejmě v mnoha případech nikdy nedošlo, neboť podle vládního usnesení ze 4. května 1954 neměly být tyto náhrady ani určovány, ani propláceny. Na těchto pozemcích začaly hospodařit nově zřízené československé státní statky nebo jednotná zemědělská družstva. Vlastníci vykoupených usedlostí byli na základě směrnice 3 ministrů vystěhováni i s rodinnými příslušníky. Pokud jim byla nejprve zkonfiskována jen část půdy nad stanovenou výměru,
přišli později podle zákona o nuceném nájmu o zbytek majetku. Jednou skupinou vystěhovaných zemědělců byli také nájemci zbytkových statků. I přesto, že dobrovolně vstoupili do družstev, byl jim zabaven majetek a museli odejít ze svých domovů. Dalšími postiženými byli ti, kteří nebyli schopni zajistit zemědělskou výrobu. Tomuto tvrzení předcházelo vykoupení strojů potřebných k obdělání pozemků ve prospěch strojních traktorových stanic. Pro zajištění hospodaření na půdě byl uplatněn zákon číslo 55 z 1. dubna 1947. Při zabrání usedlosti podle tohoto zákona zakazoval pobyt v obci přímo místní národní výbor. K odůvodnění tohoto konání mu stačila jedna věta, že v zájmu zajištění zemědělské výroby je třeba uvolnit byt. Absurditu doby dokládají případy několika rodin z Moravče. Jejich členové už v roce 1951 vstoupili do JZD, po 2 letech byli pro velký vnos půdy vyloučeni. Ti poté byli donuceni ve prospěch státu podepsat darovací smlouvy na nemovitosti a z obce se vystěhovat. Když o 4 roky později žádali o nový vstup do JZD, byli s radostí přijati, neboť odchodem mnoha rodin z obce přišlo družstvo o pracovní síly. Majetek jim byl navrácen s tím, že smlouvy byly uzavřeny v období, kdy dary smělo přijímat jen ministerstvo financí. Právě v uvozovkách dobrovolné darování majetku státu bylo dalším způsobem likvidace zemědělců, kteří nebyli odstraněni během akce K. Ve druhé polovině 50. let, po letech strachu z věznění, vystěhování a bídy, bylo při trestním řízení nabídnuto rolníkům vyměnit trest odnětí svobody za podpis pod darovací smlouvou. Zároveň měla rodina opustit obec. Časté využívání smluv o dobrovolném darování po celou druhou polovinu 50. let dokládají dokumenty uložené ve fondech okresních národních výborů, i když se někdy objevili i starší a nemocní sedláci, kteří se již skutečně o svůj majetek nedokázali sami postarat a rádi ho státu předali. K vysídlení rodiny došlo, i když byl obviněný odsouzen pouze k propadnutí jmění. Někdy byli souzeni oba manželé v samostatných procesech, jindy byl obžalován pouze hospodář. Ale i manželce jako spolumajitelce usedlosti byl zabrán její majetek, většinou ideální polovina. Pokud se tak nestalo, byla později přinucena bezúplatně darovat svůj majetek státu. Vyskytly se i případy, kdy rolníci sami chtěli vstoupit do jednotných zemědělských družstev, ale nebyli přijati nebo po přijetí brzy vyloučeni. Pro trestní stíhání se v této době vždy nějaký důvod našel. Z bádání vyplynulo, že likvidovány byly často příbuzenskými vztahy spřízněné rodiny. Ke stěhování docházelo většinou bezprostředně po vynesení rozsudku. Často se dělo v rychlosti, že si rodina stihla zbalit jen nejdůležitější věci. Místa pobytu, termíny odjezdu i způsoby dopravy byly sice rodinným celkům určovány výměrem, ale zatím se mi nepodařilo přesně zjistit, zda byla i po delší době přítomnost přestěhovaných nějakým způsobem na určených adresách kontrolována. Striktnější režim zřejmě panoval při přesídlení mimo kraj, kdy byla tímto způsobem na státní statky v pohraničních oblastech dodávána pracovní síla. Z vyprávění pamětníků jsem se dozvěděla, že když byl rodině určen neobyvatelný objekt a podařilo se jí sehnat jiné ubytování, například u příbuzných, do přiděleného místa se nedostavili. Většina vystěhovaných se však do určeného bydliště přesunula. Ve skutečnosti se přesunovaly jen manželky s dětmi, po případě rodiči či sourozenci, protože potrestaní sedláci museli nastoupit k výkonu trestu odnětí svobody. Amnestie vyhlášená po smrti Klementa Gottwalda novým prezidentem Zápotockým často snižovala jen výši peněžitých trestů či délku odnětí svobody. Vedlejšího trestu, jakým byl zákaz pobytu, se netýkala. Ve Fondu správa nápravné výchovy uloženého v Národním archivu lze vysledovat, jak probíhalo vystěhování mimo kraj. Na Ministerstvo národní bezpečnosti bylo doručeno rozhodnutí trestní komise
ONV, kam byl doplněn záznam o místě nového pobytu, čas a způsob přesunu. Toto bylo telegrafováno na příslušný okresní národní výbor. Referent na krajské správě státní bezpečnosti vyplnil dotazník ohledně osob ve společné domácnosti. Po ukončení vystěhování referent nahlásil na ministerstvo zprávu o průběhu samotného přesunu. Mezi mnoha případy nelítostného vystěhování se objevil i náznak citu. Jedné rodině, která měla 2 dcery v Ústavu pro choromyslné, bylo přiděleno nové bydlení právě nedaleko tohoto místa, aby je mohla navštěvovat. Důsledkem likvidace zemědělců bylo nejen jejich vytržení z prostředí, ve kterém hospodařili jejich předkové, uvržení celých rodin do nejistoty, ale i osobní tragédie. Mnoho členů ze stíhaných rodin mělo psychické problémy. Staly se i případy, kdy odsouzení tuto skutečnost neunesli a dobrovolně si vzali život, nebo se razantně zhoršil jejich zdravotní stav. Krušné chvíle zažívaly manželky odsouzených a matky jejich nezaopatřených dětí, které musely žádat o přidělení financí, aby měly na základní životní potřeby. Žádosti o milost pro jejich muže většinou nebyly vyslyšeny. Ponižující bylo i žádání o dovolení návštěvy původní obce při příležitosti pohřbu některého člena z jejich širší rodiny či návštěvu hřbitova. Nejistá budoucnost čekala i děti stíhaných kulaků. Bylo jim bráněno v cestě za vyšším vzděláním. Často byly vyloučeny ze započatých studií nebo nebyly do škol vůbec přijaty. Zpětně se zdá, že postupem doby se mnozí jejich potomci do škol přece jen dostali a někteří dosáhli i vysokoškolského vzdělání. Vládnoucí garnitura, která zbavila rodiče majetku a vlivu v původních obcích, zřejmě po určité době přestala klást jejich dětem překážky. Vyššího vzdělání a postavení však pravděpodobně dosáhli také vlastní pracovitostí, na níž byli z domova zvyklí. Zajímavé je i sledování osudů zkonfiskovaných nemovitostí. Likvidovány byly často usedlosti ležící v centru obce. Ty byly zpočátku ve většině případů využívány ve prospěch rodících se JZD. Po jejich hospodářském rozvoji a výstavbě účelových kravínů a vepřínů byly tyto prostory opuštěny a chátraly. Některé byly přebudovány na kanceláře družstev či národních výborů nebo jiných zařízení, mateřských škol, knihoven, prodejen, tanečních sálů a podobně. Některé obytné objekty byly později prodány soukromým majitelům. Tyto však již nebylo možno v restitucích vrátit a v 90. letech 20. století byly od původních vlastníků nebo jejich dědiců odkupovány třeba jen hospodářské budovy. Po roce 1989 byly v rámci mimosoudních rehabilitací některé usedlosti navráceny rodinám původních vlastníků. Někteří se do těchto objektů vrátili, obydleli je nebo využili pro živnostenské podnikání, například zemědělskou prvovýrobu, truhlářské dílny, drobné výrobní či obchodní provozovny, restaurační zařízení. Jiné byly prodány na trvalé bydlení nebo rekreaci. Výjimkou však nebyla ani stavení, která zanikla úplně, buď už v minulém režimu skončila jako demolice, nebo je natolik nahlodal zub času, že jsou dnes vhodné jen ke zboření. Děkuji za pozornost. Já děkuji za velmi detailní vhled do problematiky. A k řečnickému pultu nyní pozvu kolegyni Janu Ptáčkovou, která je archivářkou ve státním okresním archivu Náchod a uvede nás do problematiky perzekuce zemědělců v tamním okrese. Dámy a pánové,
Přeji vám krásné dopoledne. Já svým příspěvkem navážu částečně na to, co bylo řečeno panem Podolcem, stejně tak mojí předřečnicí. Vycházím ve své práci ze zkušenosti 28 let ve Státním okresním archivu v Náchodě. Dovolte mi, abych vás nejdřív seznámila s regionem, o kterém budu mluvit. Takže toto červeně vyznačené území je území stávajícího náchodského okresu. Vidíte, že se nachází na severovýchodě Čech a jeho značná část hraničí se sousední Polskou republikou. Tak a já se budu věnovat problematice původních, my říkáme pracovně původních okresů, z nichž potom sloučením po roce 1960 vznikl tento větší okres Náchod, čili na severu se modře vyznačený nachází okres Broumov, jádro tvořil soudní okres Náchod, směrem k Hradci Králové oranžový máme okres Jaroměř a zeleně vyznačen okres Dobruška, který ovšem měl sídlo soudního okresu Nové Město nad Metlují, proto střídavě budu používat Dobruška, Nové Město, každopádně region tohoto okresu je značen zeleně. Takže ještě jednou přiblížený snímek regionu, o němž bude řeč. Tak, nejprve mi dovolte stručně charakterizovat regiony, o nichž bude řeč, čili z hlediska přírodních podmínek. Nebudu to zde nějakým způsobem rozebírat, zkrátka a dobře. Broumovsko patřilo mezi region, který měl drsnější klima, měl vlastně i tím, že to bylo vlastně členitější terén, čili místy byla Broumovská kotlina, takže tam zase byl problém s třeba brzkými ranními mrazíky. Stejně tak Javoří hory také neposkytovaly příliš úrodnou půdu. Pro mnohé je to bližší tím, že vlastně na území Broumovského okresu se nachází Teplicko- a Držbašské skály, písčitá půda. To území poskytovalo dobré podmínky nebo bylo využíváno zejména k chovu skotu a ovcí. Dále se podíváme na Dobrušsko, čili zase členitý terén, nadmořská výška rozdílná a tady už bylo v údolích klima vcelku přijatelné. Půda v údolí řek poskytovala docela slušné výnosy a zase toto území bylo význačné tím, že tam už byly větší hospodářské usedlosti, plemenářský chod v dobytka a také rozsáhlé lesní plochy. Přejdeme-li na Jaroměřsko do nížinné oblasti povodí Labe a Metuje s nízkou nadmořskou výškou a místní vždycky tvrdili, že my tady zasadíme hrábě a oni nám nejenom vyrostou, ale ještě přinesou malé hrabičky. Toť stručná charakteristika. A Náchodsko tvoří takový určitý přechod mezi těmi zemědělsky úrodnými územími Jaroměře a Dobrušky a Broumovském. Takže zase členitý terén, místy půdy úrodné, to znamená Českoskalicko, ale ve vyšších polohách okolí Dobrošova a v této lokalitě půda spíše kamenitá. Zase zemědělci se zabývali chovem vepřů, dobytka a koz. Tak, pokud se podíváme na hospodářskou strukturu, tak okres Broumov ten měl zemědělský charakter, ale samozřejmě se tam promítal vliv textilního průmyslu. Ovšem, co bylo velice charakteristické a co ovlivnilo poválečný vývoj, bylo samozřejmě to, že že byl poznamenaný odsunem německého obyvatelstva a to byla ta veliká část.
Zůstalo v okolí Policka, bylo tradičně české, čili tam to obyvatelstvo zůstalo a tam byl velice silný vztah k půdě, silný vztah k těm hospodářstvím. U těch nových osídlenců, tak tam zase pro to bylo, že průměrná velikost těch přídělů byla 10 až 15 hektarů. Čili to, co by bylo na okrese Náchod hodnoceno jako už poměrně velký nebo bohatý majetek, tak z hlediska Broumovská to bylo naprostý standard. A ty všechny faktory, které jsem uvedla, tak samozřejmě důsledkem toho bylo, že na Broumovsku byl menší odpor ke kolektivizaci, protože tam tedy jaksi byla početná členská základna komunistické strany, chyběly tam ty tradiční vazby a pokud se týká zakládání družstev, tak to tempo bylo zpočátku rychlé, protože mnohým těm osídlencům se v podstatě ulevilo a ovšem ta nová jednotná zemědělská družstva nehospodařila příliš úspěšně, mnohá se rozpadla, byla potom včleňována do státních statků a také mnohé usedlosti potom byly opouštěny těmi novousídlenci, protože prostě zjistili, že je to nad jejich síly a možnosti. Dobrušský okres, tak tam se jednalo o tradiční zemědělský okres, který tedy měl vyšší počet větších hospodářství, silná rodová tradice, intenzivně se hospodařilo a samozřejmě tím, že tam byla silná ta zemědělská tradice, bylo tam i teda ještě stále výrazný vliv té byť zrušené republikánské strany. Mnozí byli před válkou ještě členy selských jízd, což potom mělo samozřejmě taky další vliv. A samozřejmě tito zemědělci měli nedůvěru nebo spíš odpor ke kolektivizaci. Čili zase tady shrnutí. A já tam mám ještě vliv dobrušských událostí a o nich v roce 1949, o nich se zmíním později. Pokud se týká okresu Jaroměř, tak ten lze charakterizovat obdobně, jako byla Dobruška, čili zase silný vliv republikánské strany, byť zrušené, a zase silná členská základna, zrušené selské jízdy. Tak, no, o tom ještě, že není třeba dodávat, že tito větší hospodáři, kteří tam převažovali, tak vytvářeli tu místní elitu v obcích. Tak, jdeme dál. Co se týká okresu Náchod, tak tady bych ho charakterizoval jako poměrně vyrovnaný poměr mezi zemědělstvím a průmyslem. Našli bychom tam, nebo žili tam zkušení zemědělci na drobných až středních hospodářstvích a tady byla ta rodová tradice hospodaření zachována. Byly zde rovnoměrně zastoupeny povolené politické strany a KSČ se projevovala především jaksi v těch průmyslových městech, čili Náchod, Hronov, Česká Skalice a podobně. Pokud se týká tempa kolektivizace, tak vzhledem k tomu, že tady se ve většině podařilo zachovat ty tradiční rodové vazby, tak přesto teda se do kolektivizace příliš nehrnuli. Drobná a střední hospodářství většinou zaujímaly takovou vyčkávací taktiku. Dochoval se zápis z jednání v obci Zábrodí, kde prostě místní zemědělci řekli, no, my počkáme, však jsme až na konci abecedy, takže to byla prostě klasika. A nebo až co tam ti a zkrátka dobře, bylo to takové alibistické. Ale v tomto regionu vznikala i hned v dubnu 1949 už byla založena první JZD, Všeliby, Slavíkov, Hořičky. Byla to taková vzorná družstva, ovšem jak si jejich založení a vznik a hospodaření příliš nemotivovalo ostatní obce a ostatní družstevníky, respektive zemědělce ke vstupu do družstev. A tady se velice projevil vliv litoborské události.
o níž bude řeč. Vyjdu teďka momentálně z toho, co už tady bylo řečeno, čili perzekuce rolníků v 50. letech 20. století a já se budu zabývat těmi trestními postihy, vykonstruovanými soudními procesy a následnými událostmi. Tak, pokud se týká počtu trestních spisů, které jsem měla možnost prostudovat během svého působení, tak celkově šlo o 1370 trestních spisů, které postihovaly nebo projednávaly zemědělskou problematiku, zemědělce, ať už byli v pozici členů jednotných zemědělských družstev nebo původně zemědělců a poté se z nich stali členové JZD, ale vždy jim byl jejich majetkový poměr před vstupem do JZD náležitě připomíná, zvlášť pokud se jednalo o bohatého a podle toho se potom samozřejmě, jak už bylo řečeno, stanovala výše jednotlivých trestů. Takže největší počty trestních spisů byly vedeny na okrese Broumov. Já vám potom vysvětlím proč a jakou část nebo kterých trestů se týkaly. Na druhé pozici byl okres Náchod se 323 případy, Dobruška 282 a Jaroměř 242. Pokud se podíváme na nejčastěji projednávané trestné činy, jichž se měli dopustit rolníci, tak bylo to samozřejmě čin hospodářské povahy a nejvíce zase zastoupen okres Broumov. O jednotlivých těch trestních činech ještě přijde řeč později. Vidíme, že nejčastěji to bylo tedy činy, které souvisely s ohrožením nebo nedodržením jednotného hospodářského plánu, ohrožení plnění, čili nedodávky a další věci. Poměrně výraznou část v té soudní agendy bylo rozkrádání majetku, násilí na veřejném činiteli, ono to zase mělo k tomu blízko, násilí proti skupině osob, šíření poplašné zprávy, pomluva. K odsouzení pro trestný čin sabotáže nedocházelo až tak často, ovšem tam byla vždycky laborovali mezi tím, jestli to posoudit jenom jako ohrožení jednotného hospodářského plánu nebo jako sabotáž. Máme tady další trestné činy, máme popuřování, popuzování. Tady má poměrně vysoký počet, vidíme okres Broumov. Upřímně řečeno, já bych to nazvala takovým hospodským trestním činem, protože když potom jsem se dívala do těch spisů, tak většinou se sešli v hospodě a jak si náležitě posilněni, tak prostě vznikl z toho trestný čin pobuřování, popuzování, ale bylo to v rámci spíš těch slovních útoků. Tak, máme tady ovšem případy trestných činů velezrady a o nich bude potom později. Nejčastěji zase jsme v okrese, nejvíce jich bylo v okrese Náchod, souvisí to s Litoboří, Velezrada, Dobruška a pak vidíte, že i na Broumovsku bylo 7 případů. Tak, zase tresty, uložené tresty podle okresů, respektive počty, kam nejvíce nepodmíněných trestů odnětí svobody bylo na Broumovsku, následovan okresem Náchod, Dobruškou a poslední Jaroměř. Co se týká zákazu nebo respektive propadnutí majetku, ukazuje další sloupec a co se týká zákazu pobytu, tak u nás jsme neměli tolik uložených zákazů pobytu, jak hovořila moje předřečnice. Tak, dostáváme se už k těm jednotlivým případům větším, které potom měly vliv a jsme u mechanických událostí. Ty se staly, já jsem to tak nazvala, šlo o událost, která se stala už v roce 1947. Možná vás pozastaví, proč o tom mluvím, ale zkrátka a dobře, myslím si, že to potom mělo další vliv pro trestní stíhání v 50. letech.
Byla to akce selských jízd. Ta akce byla nakonec povolená, ačkoliv selské jízdy po válce už nějakým způsobem fungovat nemohly, protože měly silnou vazbu na republikánskou stranu. V podstatě ta akce v těch Nechanicích byla takovým symbolem přechodu mezi demokracií a totalitou. Byla to takový test režimu a o co důležitější, v těch pozdějších soudních spisech vždycky bylo napsáno a byl účastníkem Nechanic, nebo byl v Nechanicích, jeho syn byl v Nechanicích a zkrátka dobře, byla to vždycky přitěžující okolnost. Pak tady významným procesem a to, co ovlivnilo ty další dění, byly události v Dobrušce v 1949, respektive konec roku 1949, tak tam potom za účast, ať už domnělou nebo skutečnou, za iniciaci té účasti, anebo jenom, že určitě s ní souhlasil a podobně, tak padly vysoké tresty odnětí svobody, zákazy pobytu v okrese, propadnutí jmění a tak dál. Takže to bylo další. A událost, o které se mi nehovoří příliš lehce, to je událost, která se odehrála v obci Litoboř, to byla sousední obec mého rodiště. Čili přeneseme se do roku 1950, zhruba půl roku poté, co skončily události v Babicích. Někdy ta Litoboř byla nazývána Náchodské Babice. V okolí této obce se objevil takzvaný západní agent Miroslav Stejskal, byl to člověk s kriminální minulostí a v podstatě se vetřel do domácností jednotlivých rolníků, někteří mu pomáhali vcelku dobrovolně, někteří, když na ně mířil pistolí, tak prostě s ním spolupracovali. On ohrožoval místní komunistické funkcionáře, přestože nebyl nikdo zastřelen, došlo jenom k mírnému ublížení na zdraví, tak to bylo bráno jako velice vážně. A co je podstatné, ve 2 veřejných procesech byly vyneseny 4 tresty smrti, z nichž jeden byl změněn na doživotí. Já bych zde brala, že vlastně těch obětí bylo ještě o 1 víc, a sice byla začená odsouzena snoubenka jednoho z těch popravených, která byla ve poměrně vysokém stupni těhotenství a o to dítě potom přišla a ona sama byla tak poznamenána, že později po propuštění spáchala sebevraždu. Tento proces byl velice publikován v tisku a samozřejmě měl dopad na to, že jezero v Litoboři bylo založeno potom v dubnu, o pár měsíců později a přece jenom se soudruhům ta jezera zakládala snadněji. Já jsem stanovala časový rozsah toho do roku 1960 a sice 61, a sice kdy v tomto roce ještě došlo k 3 takovým význačným soudním procesům, kdy byly uloženy tresty nebo byly souzení za velezradu, sabotáž a přechovávání zbraní 3 větší sedláci v Křinicích v okrese Broumov. Pak ještě došlo k takovému společnému procesu se 5 zemědělci v obci Mezilečí, kdy tedy bylo družstvo založeno, ale tito zemědělci chtěli z toho družstva vystoupit. Takže to mělo být určitým odstračujícím mechanismem, aby ti zemědělci nevystupovali. A protože na ně, když to řeknu lidově, nic neměli, tak na základě udání, že jeden z těch zemědělců přechovává zbraně, skutečně mu je tam našli a byli opravdu jeho, ovšem jednalo se o střelby zcela neschopné zbraně, on je totiž měl uložené pod bramborami a byly z rezilie absolutně nepoužitelné. Nicméně to stačilo k tomu, aby bylo 5 zemědělců, kteří s ním sympatizovali a chtěli vystoupit, aby dostali tresty odnětí svobody. No a poslední, to byl případ Brašce, kde byli 4 hospodáři a jejich manželky. Byli to větší hospodáři, kteří byli souzeni za ohrožení jednotného hospodářského plánu a rozkrádání majetku. Tam tedy ty tresty, možná vzhledem k tomu, že se jednalo o rok 1961, byly poměrně mírné, nebyly ani vystěhováni, protože
vezměme to logicky, kdyby byli vystěhováni a výrazně potrestáni, on by neměl na těch pozemcích kdo hospodařit a stoupla by neobdělaná půda. Jsem si vědoma, že jsem ten můj region a z tohoto hlediska proběhla, tak říkajíc, letem světem a velice jednoduše, leč jaksi čas vymezený byl neúprosný. Takže vám děkuji za pozornost. Já děkuji za zevrubnou analýzu regionu někdejšího i vlastně zkrátka náchodského okresu a pozvu k řečnickému pultu kolegu Pavla Hryce, který působí v Muzeu obětí komunismu v Košicích a také na Košické univerzitě a vlastně nás z toho severovýchodu Čech v té poválečné době přenese do těch nejvýchodnějších destinací někdejšího Československa. Ďakujem. Vážené kolegyne, vážení kolegovia, dovoľte mi, aby som vám v krátkosti predstavil teda čiastkové výsledky pre výskum mojej dizertačnej práce, v ktorej sa budem zaoberať obeťami kolektivizácie na vybraných okresoch východného Slovenska. Cieľom môjho výskumu je hľadať a vysvetliť príčiny rôznych intenzít trestania roľníkov počas kolektivizácie v jednotlivých regiónoch, okresoch a obciach. Kolektivizácia bol dynamický proces a preto je výzvou hľadať, ako a prečo mal tento proces iný charakter v rôznych regiónoch a či môžeme hovoriť viac o geografických alebo o politických faktoroch. Aby som tieto príčiny vysvetlil čo najlepšie, v tomto príspevku sa zameriam na geograficky pomerne jednoliatý región Dolného Zemplína a Použia. Ide o 6 okresov vo východoslovenskej nížine, a to konkrétne územia bývalých okresov Sečovce, Trebišov a Kráľovský Chlmec, ktoré v 50. rokoch boli súčasťou bývalého Košického kraja, a okresov Veľké Kapušany, Michalovce a Sobrance, ktoré boli súčasťou Prešovského kraja. Pre účel tohto príspevku som vytvoril vlastne mapu, ktorá bola vypracovaná na základe databázy Múzea obetí komunizmu v Košiciach, ktorá bola vytvorená na základe DVD prílohy monografie s názvom Zločiny komunizmu na Slovensku. Z tejto databázy som vyfiltroval paragrafy zákona na ochranu ľudovo-demokratickej republiky a trestného zákona z roku 1950, ktoré môžete vidieť na prezentácii. Teda najmä ide o paragraf 136 a paragraf 85 trestného činu sabotáže. A mapa na prezentácii zobrazuje počet odsúdených za tieto paragrafy v prepočte na 1000 obyvateľov ku každej obci. Na stránke obetekomunizmu.sk si však viete nájsť mapu obetí kolektivizácie pre územie celého Slovenska, avšak iba s počtami v absolútnych číslach. Keď sa teda pozrieme bližšie na mapu odsúdených za paragrafy súvisiace s kolektivizáciou v prepočte na 1000 obyvateľov, môžeme si všimnúť výrazné rozdiely medzi jednotlivými okresmi vo východoslovenskej nížine. Obce, v ktorých bolo v prepočte na 1000 obyvateľov aspoň 20 odsúdených, to sú tie červenou farbou, sa nachádzajú najmä v okresoch Michalovce a Sobrance. A ide tu o regióny s roľníkmi s pomerne väčšími výmerami pôdy, ktorí boli rýchlo a pod rôznymi nátlakovými prostriedkami nútení vstúpiť do JRD. Už na jar 1950 sa napríklad v okrese Michalovce založili družstvá alebo prípravné výbory takmer v polovici obcí a s veľmi vysokými počtami členov. Samozrejme po tomto rýchlom náraste prišiel rýchly rozpad družstiev, keď komunisti začali tlačiť na prechod z družstiev do vyšších typov, čo vyvolalo masívny ľudový odpor voči kolektívnemu hospodáreniu.
Podľa prednovembrového historika Imricha Mnichnoviča mali členovia a kandidáti komunistickej strany v Michalovskom okrese najsilnejšie zastúpenie v celom Prešovskom kraji a zrejme práve preto tu došlo k mnohým odsúdeniam roľníkov, pretože triednych nepriateľov mal tak kto identifikovať a postaviť pred súd. V Michalovskom okrese tak zrejme došlo ku kolízii dvoch silných spoločenských skupín, skúsených roľníkov a členov komunistickej strany, čoho výsledkom bol vysoký počet odsúdených roľníkov po celom okrese. Najvyšší počet odsúdených roľníkov v prepočte na 1000 obyvateľov má však obec Ostrov v okrese Sobrance, ktoré malo v roku 1950 iba 416 obyvateľov a malo až 25 odsúdených roľníkov. V tejto obci bolo najviac odsúdení v roku 1954 a roľníci boli odsúdení za paragraf 136 ohrozenia jednotného hospodárskeho plánu podľa trestného zákona. Ich činy spočívali v tom, že najmä počas januára a februára 1954 sa dopustili čiernych zakáračiek a ich činy boli potrestané nie na základe trestného zákona správneho, ale boli vyšetrované ako trestné činy. Viacerí z týchto roľníkov v predchádzajúcom roku vystúpili z družstva v Ostrove, takže zrejme išlo akciu systematickej pomsty voči roľníkom v tejto obci. Títo roľníci však dostávali skôr tresty odňatia slobody na 1 mesiac alebo niekoľko týždňov s možnosťou podmienky. Zakáľacie listy týmto roľníkom neboli dodané, keďže si nesplnili svoje dodávkové povinnosti. Súd v rozsudkoch nevysvetľoval, prečo činy neboli vyšetrované na základe trestného zákona správneho a krajský súd v Prešove nevyhovel ani odvolaniu odsúdených voči rozsudkom. Obec Ostrov je tak dobrým príkladom toho, čo sa dialo v celých okresoch Sobranca a Michalovce, pretože napriek tomu, že podľa našich zistení bolo v týchto okresoch najviac odsúdených osôb v súvislosti s kolektivizáciou, okresné súdy vymeriavali pomerne nízke tresty. Na druhej strane okresné súdy v Trebišove, Sečovciach a Kráľovskom Chlmci vymeriavali pomerne vyššie tresty odňatia slobody. Na prezentácii si môžete všimnúť prepočty priemernej výšky trestov odňatia slobody a výšky pokút podľa jednotlivých okresných súdov v prepočte na jedného odsúdeného. Tieto dáta nám tak ukazujú, že napriek tomu, že počet odsúdených vo vybraných okresoch Košického kraja bolo menej než v okresoch Prešovského kraja, ich výšky trestov boli do značnej miery vyššie. Taktiež v okresoch Košického kraja v skúmanom regióne došlo k viacerým prípadom vysťahovania v rámci akcie Kulak. Išlo o 79 vysťahovaných osôb zo 16 rodinných celkov a zatiaľ čo v okresoch v Prešovskom kraji to bolo 16 vysťahovaných osôb zo 4 rodinných celkov. Napríklad z obce Stankovce v okrese Sečovce bola vysťahovaná rodina Pavla Pavlíka do Novej Vsi v okrese Rímažov. Bol to súkromný roľník so 16 hektármi pôdy, ktorý bol vyšetrovaný za neplnenie kontingentov a neobrobenie náhradných 10 hektárov pôdy, ktoré mu boli pridelené v rámci hospodársko-technickej úpravy pozemkov, ktoré nemohol obrobiť, pretože úpravu nerešpektovali iní roľníci a už osiali jemu pridelené pozemky. Tak bol Pavol Pavlík najprv odsúdený okresným súdom v Sečovciach za trestný čin sabotáže podľa paragrafu 85 odseku 1 trestného zákona, a to trestom odňatia slobody na 2,5 roka, peňažný trest vo výške 20 000 korún československých, stratu čestných práv občianskych na 5 rokov a zákaz pobytu v Stankovciach. Napriek snahám o odvolanie obvineného a žiadosťam o milosť sa zastavilo trestné konanie a zrušil rozsudok až po páde komunistického režimu. Pomerne tvrdý rozsudok aj v kontexte súdnej praxe v danom období naznačuje, že v tomto prípade mohlo ísť o súkromnú pomstu voči obvinenému, ako to naznačuje manželka v žiadosti o milosť. Pozorúhodný je aj juh východného Slovenska, v ktorom je na našej mape nízka koncentrácia odsúdení roľníkov. To môžeme vysvetliť povojnovou konfiškáciou majetku Maďarov, ale aj početnými deportáciami občanov zo Slovenska do gulagov. Najmä pri okrese Kráľovský Chlmec išlo o vyše 1800 osôb.
Tieto faktory určite prispeli k eliminácii akéhokoľvek odporu voči kolektivizácii a údajne už v roku 1955 bol úplne skolektivizovaný okres Kráľovský Chlmec. Nie je teda náhodou, že koncentrácia týchto vzorných družstiev je práve v Kráľovsko-Chlmeckom okrese, ako obce Vojka, Veľký Horeš, Malé Trakany či Leles. Spravidla v tých obciach, v ktorých sa vytvorilo vzorné JRD, bolo aj menej trestaných roľníkov, keďže v nich nebol silný dopyt po hľadaní triednych nepriateľov. Napríklad jednotné roľnícke družstvo v Lelese bolo založené už v máji 1949 a tretí typ družstva bol prijatý v novembri 1950, jedno z prvých v celom Košickom kraji. Celá obec bola zapojená do socialistického hospodárenia a počas krízového roku 1953 nik z družstva nežiadal o vystúpenie. V tejto obci takmer s 2000 obyvateľmi a okolo 2500 hektármi poľnohospodárskej pôdy sme v našom výskume nenašli jediného odsúdeného roľníka za paragrafy, ktoré som spomínal predtým. Podobne aj obec Veľký Horeš, v ktorom bol odsúdený za celé 50. roky iba jeden roľník za paragraf 136, pripadalo v družstve na jedného člena až 18 hektárov pôdy. V tejto obci bol údajne iba 5 súkromne hospodáriacich roľníkov s celkovou výmerou 30 hektárov pôdy. Analogická situácia bola aj v okrese Veľké Kapušany. Ten údajne ako prvý v celom Prešovskom kraji splnil kolektivizáciu poľnohospodárstva a aj počet odsúdení v tomto okrese je pomerne malý oproti ostatným okresom Prešovského kraja. Aj tento okres mal početné obyvateľstvo maďarskej národnosti, ktoré čelilo reslovakizácii alebo konfiškácii majetkov. Z tohto okresu bolo medzi novembrom roku 1944 a koncom roku 1945 deportovaných minimálne 700 osôb do sovietských gulagov. Keďže sa v týchto okresoch ukazuje kauzalita najrýchlejšie skolektivizovaného okresu a najviac deportovaných občanov do gulagov, domnievame sa, že mohlo ísť aspoň o nejakú nepriamu súvislosť. Znova teda zopakujem, že som mapu vypracoval na základe databázy Múzea obetí komunizmu a tá má tiež svoje limity. Ak by sme chceli aktualizovať mapu 6 okresov tak, aby bola očistená od prípadných neroľníkov a zároveň rozšírená o ďalšie, v databáze múzea zatiaľ nezaznamenané prípady, narazili by sme na viacero prekážok. Pri okresných súdoch v Trebišove a Kráľovskom Chlmci chýbajú registre trestov z kľúčových rokov zatiaľ čo registre z okresných súdov v Michalovciach a Sobrancach boli už skartované. V archíve v Trebišove sme sa pozreli aj na registre teda na tie registre trestov, no a vlastne môžete vidieť, že tých skutočných teda prípadov odsúdených roľníkov je vlastne oveľa viac napríklad pri okresnom súde v Sečovciach a pri Veľkých Kapušanoch. Na záver ešte poviem, že vo svojom výskume pracujem s konceptom pyramídy perzekúcie roľníkov, ktorá vychádza z tézy, že primárnym cieľom kolektivizácie bolo združstevniť alebo zoštátniť čo najviac pôdy a získať čo najviac členov do socialistického poľnohospodárstva a na dosiahnutie tohto cieľa sa využívala paleta nátlakov so stupňujúcou sa intenzitou. Tento koncept pyramídy perzekúcie roľníkov využívam preto, aby som pri téme kolektivizácie nehovoril iba o individuálnych príbehoch, o ktorých je síce dôležité rozprávať, ale aj o celkovom počte obetí tohto procesu alebo aspoň o ich odhade, aby sme ukázali rozsah perzekúcií v danom regióne. V tomto príspevku som tak chcel zvýrazniť teda 3 hlavné body. Prvým je, že v téme kolektivizácie vnímam potrebu rozlišovať rôzne typy perzekúcií v jednotlivých regiónoch. K tomu nám teda môže pomôcť aj táto pyramída, ktorú ponúkam ako potenciálnu pomôcku na komparáciu perzekúcií v jednotlivých regiónoch a okresoch.
Po druhé, tá krížová kontrola databázy Múzea obetí komunizmu s registrami trestov výrazne zvyšuje odhad reálneho rozsahu trestania roľníkov. A po tretie, aj medzi okresmi v pomerne jednotnom geografickom priestore je vidieť veľké rozdiely v šírke a charaktere trestania roľníkov. Črtajú sa nám odlišné stratégie trestania roľníkov podľa okresov. V Trebišovskom a Sečovskom okrese dominovali exemplárne a zastrašovacie tresty, ktoré likvidovali pre režim najviac problematických roľníkov a zastrašovali tak ostatných, aby vstupovali do družstiev. Potvrdzuje to vyšší počet odvlečení v rámci akcie Kulak a vyššie tresty odňatia slobody a pokut v prepočte na jedného odsúdeného. Okresy Michalovce a Sobrance boli regióny s úrodnou poľnohospodárskou oblasťou a mnohými skúsenými roľníkmi. Tu bolo trestanie plošnejšie, no s celkovými trestami skôr nastavenými tak, aby roľníka po trestnom procese prinútili vstúpiť do JRD. A nakoniec okresy Kráľovský Chlmec a Veľké Kapušany boli prvými skolektivizovanými okresmi vo svojich krajoch. Tieto okresy mali ešte v 40. rokoch najviac deportovaných osôb do sovietských gulagov, a to spomedzi všetkých okresov Slovenska. Tento kontext zrejme prispel k eliminácii akéhokoľvek odporu počas neskoršej kolektivizácie a výskyt vzorných družstiev v týchto obciach koreloval s nízkym počtom odsúdených roľníkov. V našom ďalšom výskume, ktorý vyvrcholí do dizertačnej práce, budeme hľadať ďalšie a hlbšie súvislosti v odlišných intenzitách trestania roľníkov v jednotlivých obciach a okresoch. Ďakujem za príležitosť odprezentovať tieto predbežné výsledky mojej práce a ďakujem za pozornosť. Já moc děkuji za vzorné dodržení časového limitu a přitom výbornou analýzu nejvýchodnějších okresů někdejšího Československa. A díky tomu jsme vyšetřili alespoň 7-8 minut na diskuzi. A já bych si dovolil uzurpovat první dotaz, protože obě kolegyně archivářky tady zmínily zajímavý fenomén, dotkly se případů sebevražd v důsledku prosazování kolektivizační politiky. A jelikož mám pocit, že maďarská historiografie díky Gáboru Cikošovi má jakýsi náskok v mapování psychologických důsledků kolektivizace, tak bych se chtěl zeptat, jestli už existuje, nebo jestli, Gábore, plánuješ nějakou práci, která by vlastně monitorovala, mapovala tyhle ty případy sebevražd v důsledku kolektivizační politiky. So yeah, I mean, it would be great to compare the different countries, I think, in the Eastern Bloc, and what are the patterns behind, because what we see that it's quite linked to this kind of modernization narrative that modern life increases alcoholism, suicide, and all these things that are Austrian and Finnish research on that. But I think, and it would be crucial to collect data and see the patterns, because the patterns are quite different if we are comparing to for example, the suicide trend in Austria and Hungary. There is an increase after the Second World War, but it decreases somehow. And in Hungary, it's constantly growing. We can see different counties. I mean, for example, Nógrád county, which was quite favored during the communist system. During the 70s, the level of suicide decreases somehow, but after the regime change, it increases. And there are some in the southern Hungary where the suicide level is quite high. And another thing I think we should investigate that what what we see that there is in the starting of the 20th century, all these deviances were more affected the city. So there were more suicide in Budapest, more alcoholics in Budapest, and it changes. So and there is not like, if we are seeing that there are 400 suicide in Hungary to 1 million people at the time, it seems an extremely high number. But if we go into details and see which social group is more affected, we will see that there is like a
the suicide among the rural population, mostly in those that are agrarian countries, are 3 times higher than the national average. So we find even higher, and we need to find this kind of very place located, or so we have to connect these to places and to individual stories. And what we miss now in Hungary still, that we don't have many of these oral testimonies. We have many statistics, we have personal stories as well, but that would be a great project to go into details and explore these patterns like you did in Czechia and Slovakia. Thank you. Prostor pro další dotazy či komentáře. Děkuji. Já mám dotaz na pana doktora Hryce. Tam mě zaujalo jednak to vaše členění a já jsem měla ve svém výzkumu tehdy československý vzorek, i když těch slovenských respondentů bylo méně, ale objevila se tam věc, kterou jsem ve svém příspěvku nezmiňovala. Budu se k ní vracet, a sice, že u těch perzekvovaných slovenských rolníků byla hledána souvislost mezi jejich pseudotrestnými činy a bělou légiou. Narazili jste na něco takového a sledujete, protože bělá légia měla samozřejmě, fungovala i po vesnicích, narazila jsem na plakát v naší vesnici žádný agent neprojde a propaganda byla i v tomto smyslu vedena, tak by mě zajímalo, jestli sledujete také tuto linii případných kontaktů bělé légie s perzekvovanými nebo s nějakými organizovanějšími skupinami. Děkuji. No, ďakujem za otázku. Áno, vlastne už mám aj v redakčnom konaní v časopisu Pamäte národa jeden článok, kde som vlastne analyzoval príbeh Ondreja Hufnagela z Boliarova. To vlastne bol okres Košice okolie. A tam som došel k takému záveru, že on s tou bielou legiou naozaj nemal nič. Že aj v tom rozsudku krajského súdu tam v podstate nebolo nič, čo tak akože mal nejaký akože samopaľ, ale vlastne akože nejak, ktorý našiel za dedinou, ale ani to nie je jasné, že či akože mu bol násilne akože odobrat, že tam vlastne akože to nebolo nič. A ukazuje sa, a vlastne on bol taktiež vysťahovaný v rámci akcie Kulak, že tam išlo o nejakú osobnú pomstu zo strany predsedu miestneho národného výboru. Takže áno, sledujem aj líniu Bielej legie, ktorá je pri tých, ktorá bola vlastne, mala členov v Košice okolie aj v okrese Sečovce. Ještě paní profesorka Burešová. Děkuji. Já se omlouvám, je to takový detail, na který bych tady chtěla upozornit, ale přece jenom jde o terminologii užívanou. A já jsem si všimla v příspěvku paní kolegyně Ptáčkové, to bylo určitě, tam jsme to mohli číst na tabuli, terminologie vzorová nebo vzorná JZD. Vy jste tam uváděla jaro 1949, že byla založena první vzorná JZD, to slovo vzorný i Pavol taky použil. A pak i v jiném významu vzorný i pan doktor Urban ho použil, když komentoval, jak jsme na tom dobře časově. A možná si někdo řeknete, že lpíme na maličkosti, ale já si myslím, že když děláme nejenom kontextové, široké, souvislostní vazby, ale i hloubkové analýzy je potřeba dělat a tam patří i přesná terminologie. Když byl přijat zákon o JZD, jak připomeňme jenom v únoru 1949, tak komunistická moc a nás a lidé pověření, že touto prací vymýšleli v duchu tvrdé nastoupené centralizace, jejíž představitelem je ostatně celý ten kolektivizační proces, tak se vymýšleli i nové termíny. Takže
existovaly vzorové stanovy, byly přijaty. Vzorové, nevzorné, vzorové stanovy a podle nich na tom jaře 49 někde, kde tomu byly příhodné podmínky, čili dostatek členů komunistické strany a tak dál, tak se zakládaly první vzorová JZD. To znamená ne vzorný jako vynikající, jakože s časem jsme tady výborně, ale vzorový jako příkladový. Prostě mustr, takhle byste to měli všichni dělat. Tak jako je to detail, ale já si myslím, že pro lidi, kteří třeba toto téma neznají hloubkově nebo o tom čtou poprvé, třeba pro překlad do angličtiny, kde už můžeme, nebude to jenom taková blízkost, ale jiný význam, tak čtenář vlastně, co pod tím může vidět. Neznalý, řekne vzorné, aha, vzorná JZD, takže vzorová, příkladová. Vzorové stanovy z centra byly přijaty a první vzorová JZD, která samozřejmě nebyla vzorná. Tak tolik jenom takový lapidární vysvětlení, ale já bych dbala i na termíny. Děkuju. Já děkuji za tu poznámku, v podstatě ano, věcně přesná, nicméně ta vzorová JZD, která vlastně na pokyn ÚVKSČ měla začít vznikat vlastně v reakci na to, že se rolníci po odstartování kolektivizační kampaně do těch JZD nehrnuli zrovna dobrovolně, tak v tom dobovém kontextu samozřejmě byla jako prezentována jako vzorná. Jo? Tak proto tady asi vzniká to mísení pojmů. Nicméně máte pravdu, vzornými rozhodně nebyla a leckdy, byť do nich vlastně přednostně proudily finanční prostředky, tak byly pro ty okolní obce a okolní rolníky spíše odstrašujícím případem. A při pohledu na hodinky bych zbytek diskuze doporučil směřovat ke kávě, ať ji stihneme a ať se tady za 10 minut nejpozději sejdeme na 6. blok. Děkuji.
Vážení kolegovia, kolegyne, poprosím panelistov, aby zaujali svoje miesta. Sorry for the pronunciation of the name. Yeah, it's, you know. I am positively sure that I also mispronounced the Czechish. Yeah, so yeah. it's okay. Definitely. It's not a protocol meeting at the foreign ministry. Yeah, it's definitely. Yeah, Vladimir Tisman. It's I'd say the leading expert, and he played a key role in the writing these two reports. There are two reports regarding the totalitarianism in Romania. One regarding the fascism. Bylo mi sděleno, že se mám připojit až v 11, takže 5 minut. Jo. No, proto to by málo většinu v pořádku. Ještě máme tu? Nám chybí ještě? Ano, ještě kolega Etvoř a zjistil jsem, Jirka šuměla. Jirek se má ohlásit v 11 po 11. Tak tam. Poprosil by som ešte kolegu Ištvána Etvoša. Vážené kolegyne, kolegovia, v programe druhého dňa konferencie budeme pokračovať 6. panelom. Ako prvým rečníkom bude doktor Kamil Nedviedický, ktorý je prvým námestníkom riaditeľa Ústavu pro studium totalitních režimů. Zaoberá sa predovšetkým právnymi dejinami, azylom, migráciou, trestným právom, trestnou politikou a je autorom desiatok vedeckých článkov, štúdií a kapitol v monografiách. Názov jeho príspevku je Nezákonný postih detí kulakov alebo triedny rasizmus v praxi. Nech sa páči. Tak, děkuji. Vážené dámy, vážení pánové, dovolte mi, abych vyjádřil svou radost, že mohu vystoupit zde na naší konferenci na téma, které je stále živé, téma kolektivizace venkova. Když říkám stále živé, myslím tím, že zločiny, které byly spáchány na československém venkově a na venkově dalších států střední a východní Evropy, jsou stále viditelné. Ať už zločiny spáchané na lidech, tak zločiny spáchané na půdě, na přírodě a na věcech, které s tím souvisí. Téma mého příspěvku je zaměřené nikoliv na přímý trestně právní postih osob, které se staly obětí kolektivizace,
ale na zcela nevinné osoby, tedy na děti těch takzvaných kulaků. Na začátek mi dovolte, abych ocitoval několik závažných právních předpisů, kterými komunistický režim tvrdil, že se řídí. Na prvním místě je to ústava. Komunističtí představitelé po přijetí ústavy říkali, že tenhle nový ústavní zákon v roce 1948 je základem, z kterého budou vycházet. Je to právní předpis, který budou dodržovat, protože to je ústava lidově demokratického státu, která reflektuje lidově demokratické zřízení. A v článku 3 ústavy z roku 1948 je napsáno, že všichni občané mají právo na vzdělání, právo na práci, na spravedlivou odměnu za vykonanou práci a na odpočinek po práci. Znovu v paragrafu 11 ústavy z roku 1948 je v odstavci 2 napsáno doslovně, cituji, původ dítěte nesmí být jeho právům na újmu. V paragrafu 12 ústavy pak je napsáno, všichni občané mají právo na vzdělání a v odstavci 2, cituji, stát pečuje o to, aby se každému dostalo vzdělání a výcviku podle jeho schopností a se zřetelem k potřebám celku. Dne 4. listopadu 1952 pronesl jistý kapitán Ladislav Hudec, jeden z aktérů akce Kulak, akce K v Československu, tuto větu. Cituji. Kulacké děti na vysoké školy nepatří. Asi na první pohled je viditelné, že tady bude nějaký rozpor. Ústava říká, že původ nesmí nikomu zabránit v přístupu ke vzdělání, rozvíjí to na několika místech. A kapitán Ladislav Hudec říká jasně, když školí všechny své kolegy v rámci akce Kulák, kulacké děti na vysoké školy patří a tečka. Kdo měl pravdu? Ústava nebo kapitán Hudec? No samozřejmě nikoliv ústava, ale kapitán Hudec, protože za ním stála komunistická strana Československá. On vyjadřoval vůli KSČ, tím pádem vůli někoho, kdo byl nad ústavou, kdo byl nad zákony, protože to komunistická strana Československa jednoznačně byla. Ústřední výbor komunistické strany Československa v roce 1952, 27. srpna, vydal dokument, který se jmenoval Zásady pro očistu vysokých škol zemědělských a veterinárních od dětí vesnických boháčů. Schválil to politický sekretariát ÚVKSČ a bez ohledu na ústavu se zde hovoří o tom, že děti sedláků, děti těch takzvaných kulaků, nesmí být přijaty na vysokou školu, musí z ní být okamžitě vyloučeny a opět vedení komunistické strany Československa, tedy vedení komunistického státu, zcela nereflektuje na platnou ústavu, která říká, původ nesmí být nikomu na újmu. Nikdo nemůže být posuzován podle toho, komu se narodí. Naopak, vedení komunistické strany říká, cituji, je nutné, aby děti vesnických boháčů, tedy kulaků, neměli možnost, aby pronikli do vysokých, ale i do středních škol. Důvod je zřejmý. Přináší si z rodiny představy, které jsou neslučitelné s lidově demokratickým zřízením a také se zemědělstvím, tak jak ho chceme míti. Co je také velmi zajímavé, vedení komunistické strany ukládá všem orgánům toto. Za vesnické boháče nepovažujte pouze ty, kteří mají velké pozemky, ale také i zámožné vesnické hostinské, mlynáře, zahradníky, obchodníky a povozníky, protože i tito jsou vesnickými boháči a doslovně cituji, vesnickými lichváři a podobnými příživníky žijícími z práce svých spoluobčanů. Když jsem tady na začátku zmínil, kdo má pravdu, jestli ústava nebo jistý zapomenutý dnes kapitán Ladislav Hudec a dospěl jsem k závěru, že kapitán Hudec, je to proto, že se často zapomíná, že jak v Československu, tak v dalších státech se postupovalo přísně podle sovětského vzoru.
A i v Sovětském svazu byly pozemkové zákoníky a další právní předpisy, které hovořily o dobrovolnosti vstupu do kolchozů, které připouštěly všechny formy pracovního užívání půdy, ale podzákonné předpisy, na prvním místě rozhodnutí a instrukce komunistické strany, tohle to všechno porušovaly a jasně v rozporu se zákonem i s platnou sovětskou ústavou hovořili o urychlené likvidaci kulaků a o tom, jakým způsobem se má postupovat. Nejprve izolovat ty takzvané vesnické boháče, ty nejbohatší kulaky a podpořit střední rolníky a drobné rolníky, pak zlikvidovat střední rolníky, podpořit ty drobné a nakonec zlikvidovat i ty drobné rolníky a zlikvidovat tedy, jak tomu říkali, kulactvo jako třídu. Ta ústava československá z roku 1948 nikdy nebyla doplněna. Nikdy se do ní nedoplnilo nic, jako ve smyslu děti, potomci kulaků, potomci vesnických boháčů nemají právo studovat na středních a vysokých školách, nemají právo na stejné sociální zabezpečení jako zaměstnanci jednotných zemědělských družstev či státních statků. Když se tvořila nová ústava v roce 1960, několik právních teoretiků se vyjádřilo, že by to přece jenom nějak zhodnoceno být mělo. Vždyť přece v roce 1960 podle usnesení Ústředního výboru komunistické strany již kulactvo jako třída bylo zlikvidováno a celé zemědělství je skolektivizováno. Naprosto ideálním a přesným příkladem toho, jak to vlastně bylo tehdy vykládáno, je, že se všechno odkázalo na rozhodnutí komunistické strany Československa, na projevy Klementa Gottwalda, stejně tak na interpretační paragraf 171 ústavy, který říká, že se musí vycházet ze zásad, na níž je ústava založena, tedy ze zásad lidově demokratického zřízení. A v učebnicích, pokud někdo bude mít chuť a sílu probírat se učebnicemi práva 50., 60., ale i 70., 80. let, se dočteme, že přestože v ústavě není nic o tom, že by měly nějakým způsobem být zohledňovány původy nepřátel, řekněme, těch osob, které se narodily v kulackých a jiných rodinách, no tak v učebnicích najdeme citáty Klementa Gottwalda, které jsou opravdu brány jako nadústavní, které opravdu jsou brány jako to, co samozřejmě tu ústavu nějakým způsobem modifikuje. Další zajímavý paragraf ústavy z roku 1948 říká, všichni občané jsou si před zákonem rovni. Opravdu všichni občané jsou si před zákonem rovni, když soudy rozhodují tak, že zkoumají třídní původ nejenom těch, kteří jsou označeni za kulaky, ale opět zase jejich potomků, jejich dětí, jejich manželů a manželek. Opravdu to platí. V roce 1955 rozhodoval jeden ze soudů, a to byla běžná praxe v tehdejší justice, běžný verbální spor, ke kterému došlo na vesnici, kdy po návratu z hostince se několik lidí střetlo a začali si nadávat. A v tomhletom rozsudku z roku 1955 soud dospěl k závěru, že nemůže posuzovat trestnou činnost, kterou spáchali dva lidé stejného charakteru stejně, protože jedna z těch osob byla kulackého původu. A vzhledem k tomu, že byla z rodiny kulaka, tak její urážky vůči zaměstnanci jednotného zemědělského družstva je nutno řešit zpřísněnou trestní sazbou. Vzhledem k tomu, že pochází z kulacké rodiny, jak soud výslovně konstatoval. Opět ústava, všichni jsou si před zákonem rovni, v žádném zákoně nikde není napsáno, že by se měl posuzovat třídní původ a že by se měly tresty ukládat podle toho, jestli je někdo z dělnické nebo z kulacké rodiny. Po roce 1989 tahleta judikatura, tohleto rozhodování vyvolávalo velmi zajímavé dopady. Já jsem kvůli nedostatku času vybral jenom jeden rozsudek z roku 2016, kdy nejvyšší soud řešil kauzu, při níž docházelo k té děsivé, zcela protiústavní a protizákonné akci Kulak, vystěhovávání rodin, takzvaných kulaků, na základě směrnice 3 ministrů.
Směrnice ministrů není zákon, nemá to nic společného s právním předpisem zákonného typu, je to podzákonný právní předpis. Když se orgány činné v trestním řízení po roce 89 rozhodly, že budou stíhat osoby, které se podílely na tomto zcela nezákonném protiústavním vystěhovávání tisíců lidí z jejich domovů, tak soudy dospěly k závěru, že to vlastně nemohlo být trestné, protože to vlastně v žádném zákoně upraveno nebylo. A pokud tak někdo postupoval, no tak postupoval mimo zákon a to se přece nedá nějakým způsobem postihnout. Až Nejvyšší soud v roce 2016 dospěl k závěru, že takhle mechanicky by se to teda posuzovat opravdu nemělo. Že by bylo vhodné, aby se tady prověřilo, zdali ty osoby, které na základě rozhodnutí nějaké místní komise prováděly krádeže majetků, vystěhovávání rodinných příslušníků, sedláků z jejich domovů, jestli v rámci té komise neporušili tehdy platné právo. Samozřejmě porušili, ale soudy nižšího stupně dospěly k závěru, že věc je již promlčená a spadá pod amnestie prezidentů, takže nakonec vlastně nikdo potrestán nebyl. Co je důležité vždycky, když se bavíme o velkých dějinách, bavit se i o malých dějinách. A úplně nejlépe o osobních dějinách. Nedávno se mi dostal do ruky velmi zajímavý dokument, jak to vlastně v praxi probíhalo. Můj dědeček byl sedlák, který byl odsouzen, odseděl si 6 let v nejhorších komunistických lágrech. A moje maminka mi vždycky vyprávěla, že nejenom, že měla problém udělat maturitu a že ji nevzali na vysokou školu, ale také, že měla pak problém, když se jí podařilo shodou okolností učit na základní škole, že ji vlastně několikrát z té školy vyhodili a nikdy jí vlastně přesně neřekli proč. A já jsem objevil dokument, kde je vlastně řečeno proč. A ten dokument je opravdu velice zajímavý, protože zní: musíme i ze základních škol, zde cituji, musíme i ze základních škol dostat lidi, kteří pochází z kulackých rodin. Připomínám, že to bylo ještě v době, kdy nebyl dědeček odsouzen pravomocně, takže ještě vlastně byl pouze sedlákem hospodařícím. A již v té době zasedá komise okresního národního výboru, která zkoumá třídní původ učitelů základní školy. A dospěla k závěru, že v několika případech se jedná o děti kulaků, kteří se od svých rodičů nedistancovali, svých rodičů se nezřekli a z toho důvodu musí být okamžitě z té školy vyhozeni. Vyhozeni byli, to rozhodnutí se zachovalo, ale předáno jim nebylo a bylo jim oznámeno, aby druhý den již nechodili. Velmi zajímavé, protože opravdu dítě někoho, kdo nebyl pravomocně odsouzen, dítě někoho, kdo je pouze sedlákem a hospodaří v souladu s tehdy platnými právními předpisy, je opět v rozporu s ústavou, která říká, že každý má přístup k zaměstnání podle svých schopností. Zcela protiústavní, zcela nezákonné, ale zcela běžné. A když jeden z úředníků školského odboru okresního národního výboru vyjádřil pochybnost a hovořil o oblibě této učitelky mezi žáky i mezi rodiči, bylo mu řečeno: směrnice Ústředního výboru komunistické strany Československa hovoří jasně. Není možno, abychom dovolili, aby výuku dětí v lidově demokratickém zřízení dělali osoby kulackého původu, buržoazního původu nebo osoby, které pochází z rodin bývalých lidí. Závěrem, jak tyto věci nazvat. Já jsem jako právník vždycky vystaven dilematu hovořit, řekněme tak umírněně, nepoužívat silná slova. Velmi často se hovoří o tom, zdali vlastně to vyhánění rodin sedláků, ta akce K byla genocída nebo nebyla genocída, probíhají kolem toho velmi silné právní spory. Jejíž původ je mnohdy v té neúplně povedené právní úpravě, kdy vlastně tu mezinárodní úmluvu o odstranění genocidy zpracovával mezi jinými Sovětský svaz, který ty genocidy dělal na svém území jako běžnou praxi. Myslím si ale, a jsem o tom jednoznačně přesvědčen, že důkazy konkrétní jasně potvrzují, že se v daném případu jednalo o třídní rasismus, tedy o zcela protiústavní
a zcela nezákonné posuzování osob podle jejich původu, podle toho, komu a kde se narodili, což komunistický režim ani vlastně oficiálně nepřiznával. A falešně, jako jakousi vějičku, jakýsi fíkový list, navenek ukazoval, že je tím rovnostářským režimem, který neposuzuje nikoho podle původu, který posuzuje všechny lidi na základě rovnosti. Pravda to nebyla. Byla to opravdu jediná možná rovnost, která v době komunistického režimu panovala, a to byla rovnost v bezpráví. Děkuji za pozornost. Ďakujem pekne pánovi doktorovi Nedviedickému za jeho zaujímavý príspevok, ktorý bol rozborom viacerých otázok úzko súvisiacich s kolektivizáciou z pohľadu ústavnosti a zákonnosti. Nasledujúcim rečníkom bude pán doktor Kornel Miku, ktorý pôsobí na Filozofickej fakulte Univerzity v Bukurešti. Vo svojom výskume sa zaoberá sociálnymi a hospodárskymi dejinami poľnohospodárstva. Názov jeho príspevku je Právne základy rumunskej kolektivizácie, kontinuita od agrárnych reforiem po komunistickú politiku. Nech sa páči. I will speak English, of course, because, well, it would be impossible to talk Romanian here. Nobody would understand. My presentation focused on less on repression, on discussions about repressive aspects. That doesn't mean that repression didn't exist in the Romanian collectivization, but it's not my focus of interest out of various reasons. I'm more interested on the whole discussion of how they constructed the legal property rights, especially during the communist period. What did they understood through collectivized land, collectivized property and state property? Why did they need this two separation between two forms of property? And of course, in order to do this, I have to start from the beginning with a theoretical perspective. I will talk, there are three concepts that are central to my presentation. The idea of a weak state versus strong state. We are talking about weak states when we are talking about the states that are not really able to implement policies at a social level. Usually it's not because they don't want to do it, it's because they don't have the means to do it. They don't have a bureaucracy, for example, they don't have enough data regarding the population and the territory that they administrate. From a historical perspective, all traditional states, meaning pre-modern states, are weak states. I mean, the ruler, the medieval ruler, may pretend that he is the ruler of the whole land, but he has no idea what that land is. They didn't have maps back then. He doesn't have administration, bureaucracy in very locality, in very village, in order to really influence the life of those people. In contrast, the modern states, despite the fact that they're democratic, so we have the right to vote and to choose our elites, are actually strong states. They have developed bureaucracy, they are capable of influencing the life of the people living in their territory. The second distinction would be between peasants and farmers, introduced by Wolf in 1966. He considered that in the traditional societies, the food is produced by a subordinated category named peasants, which is compulsory for them to pay taxes, mostly in food, of course, if we are thinking about the medieval period, toward the elites, in order to support those elites that are not producing food. They may be warrior elite or maybe religious elites, the priests, but the idea is that it's compulsory for the peasants to pay taxes. This is their job. And of course, the farmers are a characteristic of the modernized states. They are not paid taxes. They are selling their products on a market and supply the cities, for example, by the means of the free market. Finally, there is the theory of world system, developed by Emanuel Wallerstein in 1964.
he came with the idea that capitalism appeared in Western Europe as a specific development system and then expanded at a global level by incorporating new regions as peripheries producing raw materials for the developed industrialized center. Now, in the case of Romania, as an overview, Romania is a periphery of everything. Yeah, it's a periphery of the Roman Empire. They stayed there for 170 years and then go back. There's no point in staying there. It's a periphery of the Byzantine Empire. It's a periphery of the Ottoman Empire. Yeah, it's so periphery that the Turks really allowed them some autonomy. They're not interesting. The main objective was Budapest and Vienna. The road toward Vienna doesn't pass through Bucharest or Iași. Yeah. This meant that in these territories, Moldova and Wallachia back then, the elites, the traditional feudal elites, the so-called boiari in Limba in Romanian, were able to preserve some kind of autonomy and to preserve the traditional political function. And they were smart. They were not a fighting elite. We should not envision them as the medieval knights. But they are actually politically, they understood, for example, that the Turks were very powerful and the best is best to bend the knees. And then they started to understand that the Turks are not powerful enough and they should switch sides and bend the knees toward the newly developing Western system. So they implemented this Western model of development, especially after 1830, and they focused very much on nationalism, on the process of nation building. Why? Because it's Western, nationalism appeared in Western Europe, not in Eastern Europe, and because this allowed them to preserve their position as elites. From boyar, they became the managers of the nation building in Romania. The focus was not on democracy, political rights for the people, which of course was problematic for their position as elites, and also not in social equality. They didn't want this, they were the traditional elites. The focus on nationalism and the development of the Romanian national state has a problem. It costs. One has to build cities. Think about Prague in comparison with Bucharest. All the buildings, the big buildings in Bucharest are built after 1850. Before, that was a peripheric town in the Ottoman Empire. One has to build railroads. One has to maintain an army. And the question is, who pays? I have some maps here. That's Wallachia and Moldova. They are vassals to the Ottoman Empire. Once again, the road toward Budapest, Vienna, northern Italy, the traditional enemies of Ottomans, doesn't pass through Wallachia or Moldova. This is why they were allowed to preserve some autonomy during the Ottomans. That's a map of the territorial development of Romania. These are the principalities that united in 1859, Moldova and Wallachia. And they slowly grew over time. Have this 1867, 78, they took the Dobroja. Then 1913, a part of the Bulgarian Dobroja. End of World War I, the Great Union, they took Transylvania from Hungary. They managed even to take Bessarabia from Russia, although they were allied with Russia, but due to the exchange of system, they managed to get a piece of Russia. Then we have, of course, World War II. They lost some territories, they gained some territories, but in the end, when one compares the Romania nowadays to the Romania in 1859, from the nationalistic point of view, the nation building was a success. They really managed to practically double the 19th century Romania. Now, we must get to the problem of who pays, and of course, the one that pays are the peasants. This is an image from the revolt of 1907. It's, of course, a representation. Nobody took pictures back then.
What I want to stress is that at the moment the peasants were not the peaceful protesters that we imagine today. It was really a rebellion. They started burning farmhouses, and they really tried to attack even small cities, small towns. Of course, the army interfered. This is a dramatic representation. We know that one has several thousand victims, between 4,000 and 11,000, which is huge for a population of around 12 million. What was the population of Wallachia and Moldova back then? Now, how did those peasants pay? This is very interesting and very important when we are talking about collectivization, because some of the presenters from yesterday pointed, the collectivization is also about taking the surplus from rural area and using it in order to develop industry. This is the case of the Soviet Union. Regarding the property structure, at the beginning of the 19th century, Romania has a very feudal property structure. I mean, they didn't have the notion of property. This is the Karaja law code published in 1819. In that law, they are talking about the master of the estate, not owner of the estate, and the sower, the one that put the seeds into the earth, that lives on that estate. And there are reciprocal obligations. That's typical for the feudal obligation. The feudal perspective is a paternalist one. The peasants are obliged to pay taxes, but also the noble is obliged to take care of them. He cannot throw the peasants away from that land. In many aspects, the nobility titles, according to the feudal systems, are rather political titles. A noble is like the president of Romania, for example. We pay taxes to him, but it doesn't mean that tomorrow the president of Romania can take our citizenship and throw us away from Romania. In a first instance, the elite tried to raise the feudal obligations of the peasants. We know this in 1830, for example, while Moldova and Wallachia were administrated by the Russians. They drew some kind of regulations, the first proto-constitution of Romania. There were actually administrative acts in order to regulate the organization of the two principalities. And the boyars insisted to rise in those acts the compulsory working days of the peasants on the boyars' land. Pavel Kiselev was the Russian general, of course, tried to oppose this pretension. He was not in a mood for a peasant revolt in Romania, in Wallachia and Moldova. The boyars replied by trying to raise the norm, I mean the daily norm. It's not about how many days you work, but how much work one should do in a day. The rising of feudal obligation is, of course, problematic. They are traditionally established. The peasants have a right to complain to the ruler that the obligations are very high, are too high, and of course the ruler was trying to mediate between the peasants and the boyars, the elites. So the solution came in 1864 through the first agrarian reform, when they basically introduced the concept of property. What did they do? They split the land, the feudal domain, in three parts. One part was compulsory of the boyar, of the noble, who became owner. The rest, up to 2/3, were to be distributed to the peasants according to their working inventory, how many oxes they have, how many plows they have. Indeed, this is a good idea, because on one side, there is no obligation for the owner to respect some traditional way of payments. I mean, basically, the agreement between the people that are working property and the proprietor is regulated by the market. And on the second hand, the idea was that we create some small landowners, which in theory, in the future, would improve the conditions in the villages. We would modernize the villages. Now, the problem is that beside this granting of land, starting with 1864, we notice a dual structure of property, which is legally constructed. I mean, Romanian legislation made a distinction between the
great estates that enjoyed full property rights, and the newly granted land that enjoy limited property rights, especially in regards to selling the land and to mortgage the land. This is problematic because this basically stops the rural development. It's not possible for a peasant to buy other small plots of land because it's forbidden. It's not possible to take a loan from a bank because he cannot use his land as a guarantee for that loan. In my opinion, this dual structure of property continued toward the interwar period. In 1918, they established this Central House of Cooperation and Land Granting for Villages, which managed the agrarian reform in 1921. In 1921, they expropriated up to 100 hectares per estate. I mean, if somebody had 3 or 4 estates, he was able to preserve 300 or 400 hectares, 100 hectares for each estate. They distributed the land to the peasant, but they used 2 legal methods to preserve the separation, the legal separation between the big land and the small land. The first one was limiting the land transaction regulated through the laws in 1925, 1929, 1936. This was applied only to the small plots, granted plots. The second are more direct ways of affecting the life of the peasant. I mean, in theory, there was a plan, a cultivation plan. This Central House of Land Granting could, in theory, make compulsory for the peasants to follow several cultivation patterns. An idea which was further strengthening through the law in 1930 and 1937. I would say that the Romanian state back then was a weak state. It was not really able to implement this kind of policies. I mean, it was not possible for them to check every small household. But nevertheless, from the legal perspective, the distinction stays and it's very clearly defined. Maybe not in practice because they're not capable to implement it, but in theory, it was there. Now, during the communist period, I argued that this distinction of 2 forms of property continued. We have, of course, the distinction between private, collective, and state property, which is mentioned in all the 3 Romanian constitutions published during the communist period. We mentioned that private property is irrelevant from the economic point of view. I mean, for the Communist Party, private property referred to the personal items. Yes, and in the end, they transferred the large property, large interwar period property estates toward the state property, while preserved the small property as collective property. And they did this through 3 means. One, the agrarian reform law in 1945, expropriated land above 50 hectares, but kept in state reserve around 27% of the expropriated land. 2, decree of expropriation before collectivization. Basically, the remains of the estates were passed into the state property and the owners were deported. And 3, a legal way to which, if one kulak wanted to join a collective firm, was compulsory for him or her to donate land exceeding 10 hectares to the state. I'll stop here. There is another page, but I try to respect the time. I think we may develop further this sketch in the discussions thereafter. Thank you. Ďakujem pekne kolegovi Korneliovi Micu za jeho zaujímavý príspevok, ktorý nám objasnil špecifika genézy kolektivizácie v Rumunsku od pozemkových reforiem v 19. storočí. Videli sme v nich viaceré paralely i rozdiely oproti napríklad československým pozemkovým reformám. Ďalším rečníkom v našom 6. paneli bude pán profesor, pán doktor Miroslav Šumilo z Poľského ústavu národnej pamäti. Mali by sme ho mať už pripojeného online.
Pán profesor Šumilo je profesorom humanitných vied a pôsobí aj na Univerzite Márie Kľudy Sklodovskej v Lubline na katedre sociálnych dejín. Vo svojom výskume sa predovšetkým zaoberá systémom komunistickej vlády a komunistickou elitou v Poľsku. Názov jeho príspevku je Riadenie kolektivizácie poľnohospodárstva v Poľsku v rokoch 1949 až 1956. Pozdravujem, Mirko, máš slovo. Ďakujem pekne. Good morning, ladies and gentlemen. The purpose of my presentation, my paper, is to present a profile of the individuals who, as members of the leadership of the Polish United Workers' Party, supervised the policy of rural collectivization in Poland. Their social background, education and professional training, knowledge of rural affairs and political attitude will be discussed. I will focus on Roman Zambrowski, who, as secretary of the Central Committee and member of the Politburo, directed policy towards rural areas and agriculture from 1949 to 1952. He was born in Jewish petty bourgeois family in Warsaw, and at the age of 15, he joined the illegal communist movement. He was imprisoned in the interwar Poland. He completed several years of high school and the 3-year International Lenin School in Moscow. So a breeding ground for professional revolutionaries. After the outbreak of World War II in 1939, he stayed in the Soviet Union and returned to Poland in 1944 as a political officer in the Polish army. Then he headed the organizational apparatus of the Communist Party in Poland for next 10 years. At the same time, he was chairman of the Special Commission for Fight Against Abuse of the Law and Harmful Economic Activity. In one of his articles, Zambrowski wrote, "Cooperatives are the only way to eliminate the backwardness of rural areas in terms of material and spiritual culture. The rural rich use their economic position to exploit small and medium-sized farmers, to disrupt the market, undermine our plant economy, engage in speculation and hinder our plan to industrialize the country." So everything indicates that Zambrowski didn't treat these words as mere propaganda slogans, but actually he believed in them. As late as 1962, he was a fervent enthusiast for the development of cooperative production, firmly convinced of its superiority over individual farming. His beliefs about the countryside and agriculture were shaped during his studies at the International Lenin School in 1929-31. He constantly referred to the Soviet experience of the 20s and 30s in his speeches and lectures. He embellished them with numerous quotes from Lenin and Stalin, sometimes quoted in the original in Russian language. The so-called urban-rural liaison movement conceived by Zambrowski played a significant role in the Polish United Workers' Party policies. The initiative began in November 1948 with the patronage of workplaces over cooperative machine centers in rural areas, to which were sent skilled workers. From the outset,
these repair crews were engaged in the broad propaganda campaign in the form of meetings, talks, and the leitmotif of which was the idea of rural cooperatives. They convinced peasants of the superiority of collective farming over individual farming. Zambrowski also decided to organize trips to Soviet collective farms in Soviet Ukraine. However, they often had the opposite effect than intended. Hilary Chełchowski, head of the agriculture department of the Central Committee, who reported to Zambrowski, stated that such propaganda was premature and would only frighten Polish peasants. Chełchowski came from a Polish peasant family. During World War II, he was active in the communist resistance movement under German occupation. So he did not complete a party school in Moscow. He was an ordinary worker, but he knew the Polish countryside better than Zambrowski and demonstrated a certain degree of political realism. His attitude was criticized by the Soviet authorities, of course, and in 1950, Chełchowski was forced to resign as head of the agriculture department. He was replaced by an Orthodox communist from the city, Edmund Pszczółkowski. According to Zambrowski, the main obstacle to the development of production cooperatives was the fierce and perfidious resistance from the rich peasants, so-called kulaks. He cited Stalin's words pointing to the infiltration of the anti-Soviet elements into the collective farms. The most severe element of rural policy was the mandatory delivery of agriculture products. In 1950, forced grain purchases were introduced. According to Zambrowski, this was a serious lesson in class struggle for early party organization and the basic peasant masses. Central Committee instruction recommended crushing peasants' resistance by increasing taxes, imposing fines, and even arrests or imprisonment for up to 3 years. The Special Commission for Fight Against Abuse and Law and Harmful Economic Activity, headed by Zambrowski, also played a significant role in the system of repression against peasants. Cases relating to illegal slaughter of animals were referred to it among others cases. In November 1952, Zambrowski lost control of agriculture policy in Poland. His weakened position in the party leadership stemmed from Stalin's anti-Semitic purge of communist parties. At the same time, the trial of Rudolf Slański was taking place in Czechoslovakia. So Stalin was dissatisfied with the current state of collectivization in the Polish countryside and concluded that agriculture affairs should not be led by a Jew. As his personal secretary recalled, Zambrowski actually knew little about actual rural life. He lacked the basic knowledge typically possessed by communists with peasants' roots. As a city man, he didn't understand the psyche of the Polish peasant. Driven by the thesis of intensifying class struggle in the countryside, he hoped to incite the poor and middle peasants against the rural, rich kulaks. In practice, he failed to gain the support of the middle peasants, who were often treated as kulaks, and smallholders didn't join the cooperatives en masse. The solidarity of the rural community in Poland proved stronger than any potential antagonism. After Zambrowski's removal,
The rural collectivization effort was overseen by 3 Polish communists without Jewish roots on behalf of the Central Committee's Secretariat of Central Committee. The first of them was the already mentioned Edmund Pszczółkowski, the former head of the Agriculture Department of the Central Committee. 2 years later, in the fall of 1954, the leader of the Polish United Workers' Party, First Secretary Bolesław Bierut, took direct control of rural and agriculture affairs. However, this lasted only a few months, after which another influential member of the party leadership, Edward Ochap, took over the supervision of collectivization policy. After Bierut's death in March 1956, Ochap was elected first secretary of the Central Committee. All 3 activists came from large cities. Pszczółkowski from Warsaw, Ochap from Kraków, and Bierut from Lublin. Pszczółkowski and Bierut were raised in working-class families. Ochap being the son of civil servant. Interestingly, all 3 had worked for a time in the authentic Polish cooperative movement during the interwar period in food cooperatives. Ochap had completed a 1-year cooperative course at the Jagiellonian University. Pszczółkowski had completed studies at the Warsaw School of Economics. And Bierut had graduated from a commercial secondary school. Therefore, they possessed a certain amount of economic knowledge, we can say. But like Zambrowski, they were unfamiliar with farming and the principles of life in the Polish countryside. Their attitude toward the countryside and individual agriculture was very similar to Zambrowski's attitude. This was largely influenced by the communist indoctrination in the Stalinist spirit. They were subjected to during their stays in the Soviet Union. Bierut also graduated from the International Lenin School in Moscow. From 1930 to 1932, Bierut was employee of the Comintern. He was sent on special missions to Austria, Czechoslovakia, and Bulgaria. Pszczółkowski and Ochap spent the entire period of World War II in the Soviet Union. They served as political officers in the Polish army on the Eastern Front. Initially, personnel changes in management accelerated the collectivization process in Poland. Record growth in the number of cooperatives was achieved in the first 7 months of 1953. Then over 3,200 collective farms were established. This was a true great leap. However, after a massive offensive, another slump occurred. In 1954, 1,500 cooperatives were established. In 1955, only 468 cooperatives. This slowdown was closely linked to the ongoing process of political thaw and Stalinization in Poland. So, in summary, it can be said that all the party leadership members responsible for the agricultural collectivization policy came from cities and were completely unfamiliar with the realities of rural Poland. Their knowledge of economics and cooperatives was infected by the ideology of Marxism-Leninism,
Furthermore, their orthodox attitude was influenced by their long stay in the Soviet Union under rule of Stalin. Thank you for your attention. Ďakujem pekne pánovi profesorovi Šumilovi za jeho zaujímavý príspevok, v ktorom nám na príbehoch konkrétnych poľských komunistických aparátčikov poukázal na vývoj stranického riadenia a kolektivizačného procesu v Poľsku. No a program 6. panelu uzavrie doktor István Ötvös, ktorý pôsobí na Katolíckej univerzite Petra Pazmáňa v Budapešti. Vo svojom výskume sa zameriava na vývoj na maďarskej dejiny 20. storočia, osobitne na politické a sociálne dynamiky v období po druhej svetovej vojne. Nech sa páči. I can't close the earlier. It's disappeared. Okay, escape is fine. Blocked. Yeah. It's absolutely blocked. Doesn't work in the mouse. Okay. I'm so sorry, it's not my fault. No, what happened? Dead. The computer is dead. Yeah. Halloween's coming and computer's dead. If we can change, we can use my computer, but it's not. No. I'm so sorry. I need both of them. I'm so sorry. No. First of all, I would like to say thank you for the organizers, of course. A special thanks for the interpreters, of course, the most important workers on the conferences every time. Well, I have restart. Okay, but we have not much time, but we are in time now. Okay, but I have a confession for you because I've heard the lectures yesterday, and that's why I rewrite my lecture. Absolutely rewrite. The title is nothing, forget it. Don't worry. But it's not so funny. I need my PPTs, of course. Nah. Okay? Barbara. Barbara. Where are you? I need your code. Password. It was a very long password. It's a very long password, but it was very easy. Only the points. Okay. Yeah. No, the first of all, please, presentation.
Szerintem ez így gyorsabb lesz. Ja, jó, oké. What happened? What's happening? Sorry? Ja, jó, bocsánat. Nagyságos asszony, elnézést. That is clear. Okay, I rewrite my lecture and try to rethink something, and that's why our first political policy against Hungarian society, that was the title, the original title, but no, the political thinking. Okay, this is okay, now. We are all well aware of the history of the Soviet bloc countries. I'm absolutely sure that emerged after the Second World War. The communist regimes created roughly the same power machinery in every country in the Soviet bloc, not only because the order from Moscow was the same everywhere, but because this was dictated by communist ideology. Similar framework of thought and identical goals automatically created similar political structures. I try to give that, okay. The face of the socialism, the destruction of the social structure, the classification of rich peasants as kulaks, and their constant harassment were part of the system in everywhere. The constant terror of the political police trumped up political trials, internment and imprisonment of all familiar tools of communist states. However, when we look more closely at the state of region, the differences in the political system of the communist states also become clearly visible. It is obvious that the individuals the individual state had completely different historical political tradition. Their social structure was fundamentally different, and their cultural traditions often differed radically. However, these differences proved to be important, since that worked in one country did not work in another. If we focused on the Hungarian situation, the political situation, we can observe a number of differences that are important even if the end result of the operation of communist power is apparently the same as elsewhere. First of all, an important and fortunate difference is that multi-party parliamentary elections were held in Hungary, which were not yet dominated by the Communist Party in 1945. Analyzing the election provides us with a solid basis for understanding what Hungarian society wanted after the Second World War. We can understand what kind of future the country imagined for itself before the communist rule became complete. However, it is important to note at this point that the parties running in the parliamentary election do not necessarily reflect the diversity of political thought in society. We have to make differences between the political thought and political parties, of course. But if we want to understand the situation in Hungary, unfortunately, we have to go back half a century. End of the 19th century. The parliamentary system, which functioned well for a long time in the second half of the 19th century, entered the crisis around at the last decade of the 19th century, not only because of the internal dysfunctions of the Hungarian parliament, which could have been solved with some technical correction. The crisis was primarily caused by the fact that the political deep structure of classical liberalism entered into crisis. Not only in Hungary, but in many European countries too. On the one hand, the capitalist economic model, on the other hand, rapid urbanization caused improvement. And the improvement also became visible. It's a very important point. It became visible in the cities in the first decade of the new century. The Hungarian... No, okay.
the improvement also became visible. Okay. The Hungarian political and academic elite clearly realized the problem and tried to formulate their answer. It is the task of political history to present their solution proposals that seemed valid at the given moment. Now we would only like to review the long-term validity of the proposals they came up with. That's why we have to make, we have to sign the differences, what the given moment, what can we see in a given moment, the long-term validity. One model of the possible solution was undoubtedly created by the ideas following Marxist ideology. Alongside the social democrats representing the pragmatic version of this ideology, the dogmatic communist version was still in its infancy at the beginning of the 20th century in Hungary. At that time, the social democrats, adapting to the policies of the other opposition parties, focused primarily not on enforcing ideology, but on electoral reform. The real goals of the social democrats remained same as the Marxists earlier, but it was communicated, was not communicated in that time. They mentioned the plan of collectivization softly. However, significantly, more important and emphatic solution proposals emerged than those of the Marxists. One of them can be called an agrarian solution. Already at the turn of the century, the idea of organizing a political movement bringing together smallholders and farmers arose, later transforming it into a party. Those who represented this thinking rejected the ideas of Marxism about the social property and insisted on the capitalist model. However, they demanded fundamental modification. Above all, stronger taxation of banks and financial institutions and the protection of smallholders against impoverishment. The other powerful idea is the Christian socialist ideas. Although many later accused this of anti-Semitism, this is not visible in the Hungarian texts of the era, but the Christian socialist text is not contains anti-Semitic notes. Their aspiration to reform the capitalism is much stronger. Their political thinking was based on the ideas of the de rerum novarum, and they did not necessarily want to create a political party, but rather a social movement. Its members would have tried to overcome poverty and create existential security for themselves by supporting each other. Together with the smallholders, they also wanted to achieve the regulation of banks and great corporations. However, in contrast to the agrarians, they considered it important not only to protect the interests of farmers, but also to create social organizations. According to their ideas, these cooperatives would be able to compete with large capitalist companies and protect their members from negative market process. I have to make a footnote. The first Hungarian noble who started to organize this, Sándor Károly, organized his property. His land was actually in Slovakia, and that place started to organize this special, not collective, like a Marxist thinking about this word, but it's a special cooperation. Both ideas naturally adapted their position to the current political situation. The first decade of the 20th century, they established opposition parties and opposed the existing political system, which was called liberal. We had to take a footnote here, another footnote, the old-fashioned liberalism based on the 19th century's idea, and not the same, the liberal ideological position which was emerged later.
They did not consider the abolition of private property or parliamentarism to be a good idea, but they demanded decisive reform within the framework of the liberalist system. After the First World War, they tried to enter into a coalition with the Social Democrats, precisely because of their previous oppositional political position. However, their ideas were not compatible with the ideological position of either the Social Democrats or the Communists. It's a very interesting situation. They have a similar political position before the First World War. That's why they thought, okay, we can make a coalition with them. But after the First World War revealed, okay, we have no, we can't make any cooperation in ideological field. Okay, that was the problem. Therefore, their cooperation did not prove to be lasting. In the case of the agrarians, the situation was complicated by the fact that not only the small landowners felt threatened by this time, but also the large landowners too. The aristocratic large estates and the small farmers were therefore able to create a compromise and enter into a coalition which the Marxists considered unacceptable. Due to their class war ideology, they were unable to understand how reconciliation between the large landowners, aristocrats, and the small landowners was possible. The class war ideology rejected this idea. No. Okay. And it was precisely their Christianity that prevented, the Christian socialists prevented the Christianity from becoming fellow travelers with the communists who opposed religion. However, after the short-lived communist takeover of power in Hungary in 1919, representatives of both political parties tried to reorganize their parties. This is how it happened that in the 1920 election, the smallholder party achieved 47% and the Christian National Unity Party 46%. The two largest political forces therefore came from the opposition to the pre-war ruling party, answering the question of how the ruling political elite before the First World War was later able to transform these two parties according to their own ideas in the task of political history. However, in its fact that Hungarian society would have expected a policy that followed agrarian principles, on the other hand, the Christian socialist principles. It is another matter that after that short-lived communist rule, society feared another red revolution. That was the real problem. Okay, however, after the Second World War, the moment came again when society could freely express its opinions, almost freely. The Soviet occupation was in fact after the Second World War, as was the brutal rise of the Communist Party. However, there is still a moment when we can at least really see what the political preferences of Hungarian society are. The Social Democrats received 17% of the votes. This was their best result before the Second World War in 1922. This was an evident sign of their position. 17% was the maximum of them. The smallholders became the strongest party with 57% of the votes, but we must know that, that the party with Christian socialist roots was not allowed to run in the election at that time. So it's likely that the voters with Christian socialist sentiments also voted for the small farmers. 2 years later, Christian socialists
running election in 1947, despite the serial electoral fraud committed by the communists. The Christian Socialists received more than 16%. The small farmers also reached 15. Okay. Of course, we know that voter preferences are influenced by many factions. In a multi-party system, political thinking does not exclusively determine the voters' decision. In Hungary, between the two world wars, the fear of revolution drove a significant part of the Christian Socialists and small farmers behind the conservative party of the time. Moreover, in a multi-party structure, the change in the political position of individual parties affects voting behavior, while the position of the political thinking of the given voters does not change. Now, short summary. However, based on the result of the election, okay, I don't talk about more words, more notes. My conclusion, and that's why I changed my mind and changed my lecture, because I would like to show you the collectivization not annihilate some social structures, the village communities, of course. I think very hard effect in psychological position, the people, but on other side, the political thinking position is very important for us, because after the transition, when the transition finished the communism, after the transition, how can we rebuild our democracies if we haven't got, for example, Christian socialist position, agrarian position, not Marxist and liberal ideological position? That is the question. Okay, that's why I would like to show it, because the Hungarian political life said, okay, we have another solutions, not only the Marxists and not only the liberals. Okay, thank you so much. Ďakujem pekne doktorovi Otvošovi za jeho zaujímavý príspevok, ktorý uzavrel program 6. panelu konferencie. A teraz otváram diskusiu k príspevkom, ktoré odzneli v 6. paneli. Nech sa páči. I'm really a communist, of course. Microphone in my hand. Tak, ak nie sú žiadne otázky, alebo kolega, nech sa páči. Thank you. I have a question for Colonel Miku. I fully agree and like your idea of continuity between agrarian reforms and state ideas, how to in a way, gain more control on agriculture. But do you think collectivization was in a way determined by this Romanian history that you so well explained? Or it was more a directive from the Soviet Union and the Cold War? Because other Balkan states, for example, Greece, they also try to control more and more their agriculture, but of course, due to political reasons, they never resort to collectivization. So, do you think there is a deterministic link or not so? Máme ešte nejaké otázky k panelistom? Ak nie, nech sa páči. Yes, thank you. I wouldn't call it a deterministic link. I mean, as we noticed, there are other strategies of extracting resources from the rural area. We are not talking about collectivization during the interwar period or even during the 19th century. Actually, what they are trying to do is to mime the property system from Western Europe, of course, applied to a specific case of Romania.
I mean, they are using notions of property, they are defining some land as property and is very Western European property, but there are some laws that affect these attributes of property on other lands. So of course there is an ideological part of collectivization. The problem is that that was the Soviet perspective in regard to solving this problem of appropriating resources from agriculture. And the Romanian elites didn't have much of a choice, actually. The whole Eastern Europe didn't have much of a choice. The game were made during the World War II. Think Romania collaborated with Germany, became a communist state. Czechoslovakia didn't collaborate with Germany and ended by being a communist state. The case of Poland is the most shocking. Basically, they started World War II because of Poland, trying to protect Poland, which was attacked by Germany and Soviet Union. Yes, Soviet Union occupied a third of Poland. At the end of the war, the Poland became a part of the Soviet sphere of influence. Poland has nothing to say into it. The games were made at a much higher level between Americans, USA, and the Soviet Union, who decided that it would be the best not to start a third World War because of the Eastern Europe. Americans said, you may have it. And the Soviets have it with the approval of the Americans. There is no debate here. The whole Cold War starts with the notion of containing the socialists, the further expansion of communism, not contesting the communist systems in Eastern Europe. So yeah, that's ideological. That's a solution that they needed to conform to the Soviet ideology, but that's a solution to the same problem from the 19th century. How do we finance development? And there is an interesting aspect here. They were very in a hurry in 1949. And nobody mentioned it. On April 1948, the Western Europe is subject to Marshall Plan. There is a lot of American money that is pouring in Western Europe, and in 1948 we already start to have the competition between the Soviet systems and the American system. So they need fast development, and they also need food in that period. This is why they, in my opinion, they applied so harsh and so quickly. There are other means. If I'm thinking of the Romanian rural area, for example, the European Union is applying the common agricultural policy, and it gave results. But it gave results during the last 35 years. It's still in development. The Romanian agriculture is still in development. We notice a growth in productivity. We notice different pattern of production. But this lasted 35 years. In 1948, in the communist regime, they didn't have 35 years. They wanted something quick. Food and development. And someone must pay. This is the villages. Ďakujem pekne za reakcie a tiež ďakujem všetkým panelistom za ich zaujímavé príspevky. Teraz Excuse me, sir, I'm so sorry, but in Romanian I'm not a researcher of especially Romanian collectivization, but if you compare the situation, for example, in Transylvania, the Reformed Church, at the between war period, organized a new economic system, the Reformed Church, the village in the villages, cooperation, a special cooperation of the peasants. That's why, for example, after the Second World War, were more complicated to organize the collectivization became more complicated for the people who can say, okay, we have a cooperation. It's a different type of the cooperation. And if you see, that's why I would like to change my lecture, because the idea of this cooperation, what the Reformed Church organized, and the Reformed communities, for the Reformed Church belonged to these communities, what was organized is the idea of this special cooperation came from the
earlier Christian socialist ideas. What was many texts, we have many texts before the First World War. I think it could be a very important point. For example, if you compare the situations, for example, in Poland, it's a very easy to organize, not very easy, but easier to organize the new collective agricultural something north part of the Poland, the former German places, where it's big landowners. That's very easy, because it's only one man. Or in the south part of Poland, where it's small holders, it's very strong. I'm so sorry. To answer shortly, you are talking about something that started during the 19th century, I suppose. No, between war period. Okay. The question is, to which extent were they able to be really so original in a very centralized Romanian state? Yeah, I suppose in some regions that they managed to, but in the end, we both know that, for example, Transylvania was basically conquered by Romanians. At least 200,000 Hungarians migrated toward Hungary after World War I. I mean, it was not so peaceful in the end. Even the Romanians in Transylvania wanted some autonomy. They didn't got it. No. I don't want to talk about the autonomy of Transylvania. I absolutely agree with you. Romania was a centralized country. What I would like to say, your mind before your act, your mind, the thinking before your activity. And that's why absolutely different position. You are absolutely different position in thinking. If, for example, somebody show us we have a real cooperation between the peasants, real cooperation, not collective, not a Marxist method, not a communist collectivization, cooperation. If you know what does it mean, cooperation means, your mind will be absolutely different when the state forced the collectivization. That's why I would like to say your mind will be different. And I think that conference is very important to understand what happened, because the story became very important after the transition. The mind is important, but in the end, the state decided. I understand that some parts of the population in Transylvania had a different perspective on cooperatives, but for example, in the interwar period, the state had a very clear perspective on cooperatives. There were state policies. Yeah. I absolutely agree with you. It's difficult to fight with a strong state. That's the problem. No, think it over. If the communist states remained alive, okay, and now we are living in a communism, you're absolutely right. But something happened, that was the transition. And if you want to understand what happened after the transition, we have exactly analyzed what happened during the communism in the minds, because after the situation, what you show the property framework of the Romanian framework. Nowadays, the problem is same. Big properties and very small properties. That is the agricultural problem of Romania. Okay, maybe we should talk at the cigarette because... I'm so sorry. Ďakujem pekne kolegom za zaujímavú diskusiu. Môžeme v nej v podstate plynule pokračovať počas obedového občerstvenia, počas obedovej pauzy. Občerstvenie pre prednášajúcich je pripravené v tej istej miestnosti ako včera. A v rokovaní konferencie budeme pokračovať o 13. hodine. Ďakujem pekne.
Tak dámy a pánové, vraťte se prosím na svá místa, budeme pokračovat. Tak vítejte prosím po obědové pauze na panelu číslo 7. Jako první v něm vystoupí kolegyně Kristýna Semerin. Kristýna Semerin je výzkumnice a spisovatelka, která interdisciplinárně zkoumá problematiku ukrajinských vědců, příběhy, dokumentace a veřejné aktivity. Zabývá se celou řadou problematik, které souvisí jak tedy s Ukrajinou, tak i s problematikou gender. Téma, které si pro nás dnes na konferenci připravila, je ženské vyprávění o sovětské kolektivizaci, gender, paměť a mezijazyka. So please, Christina, the stage is yours. Good afternoon and dobrý den. First of all, I'd like to thank the conference organizers for having me here and for making my 30-hour trip from Ukraine to Prague as smooth as possible. And I'm apologizing that I won't be speaking in Czech because I understand the language largely, but I haven't had the chance to actually study it. So my presentation is entitled in English, Female Narration of the Soviet Collectivization, Gender, Memory and the Limits of Language. The policy of collectivization of agriculture in the Soviet Union became a visible theme in literature, revealing the clash between individual life and personal freedom and state-imposed violent social order of imaginary collective being. Soviet collectivization, both as portrait in literature, offers insight into the material, spiritual, and psychological, both immediate and long-term consequences of enforced social change and totalitarian violence. And as it is clearly evidenced by studies, collectivization made an enormous impact on the life of women. So following the impetus to study female literary voices, telling about big history, and to construct counter-narratives of history to the existing ones, I'm looking at the literary representation of the Soviet collectivization narrated by female writers, as well as by a male writer speaking about women. And in this presentation, I'm briefly considering a selection of the following texts. Sofie Oksanen's novel Stalin's Cause and Purge, Anastasia Lisivic's memoirs Скажи про щасливе життя, or Tell About Happy Life, Maria Mathieu's novel Sweet Darusa and Ulas Samchuk's novel Maria. Both non-fiction and fictional, these texts present the views on the collectivization and Soviet repressions in Ukraine and in Estonia during the Soviet occupation of both states. And there, the collectivization is seen as part of the broader system of Soviet violence over an individual freedom, and so to say, the body and soul. And the first important thing to mention about the text is that the authors employ language to narrate the collectivization through the body experiences and individual memories that contribute to the so-called collective memory. As it is concerning the body, it's often gender-marked, so the female and male narrations of the events of the collectivization of the repressions differ in this sense. And also trauma is always embedded into corporeal experience and is rather clearly reflected in physical conditions of female protagonists. And starting with Sweet Darusa. In Sweet Darusa, the main protagonist Darusa suffers from extreme headaches every time she is told by anyone about candies, about any sweets. And this sweet, in its title, Sweet Darusa, refers to a traditional form of endearing address in the writer's native region of Western Ukraine, in Western Ukrainian regions, and at the same time it can mean foolish or unhinged. So the Sweet Darusa. And any reminder for Darusa is extremely triggering. And closer to an end of the novel, it becomes clear
that any sweets remind the protagonist of the candy she accepted as a kid from a Soviet mayor, from a Soviet agent. And in doing so, a little girl told the truth to this agent. And in fact, she betrayed her parents, who were apparently helping the insurgents fighting against the Soviets. The Soviets knew that. They needed no confirmation, but anyway, the situation led to mother's hatred towards the Russia, to mother's suicide, and after which the Russia lost her voice, stopped talking at all. And the writer elaborates on her headache in detail, describing it, for instance, as the rain squeezed the head, and the heroine's attempts to immerse in the icy river water to ease her pain. So in this novel, individual memory affects the physical condition and thus marks the connection between individual memory, individual trauma, and collective trauma of the Soviet repressions. Unlike in Sweet Darussa, Sofia Oksanen presents traumatic experiences of the Soviet occupation of Estonia through a female protagonist who is struggling with bulimia nervosa and related addictions in Stalin's cause, as well as who is a victim of sexual violence as part of the system in Purge. And these novels narrate the individual consequences of the system of collective violence in a naturalistic yet sophisticated way. In Stalin's cause, the author elaborates on everyday life of the ill, using a stream of consciousness narrative and an inner dialogue as the main way of narration. And importantly, this stream of consciousness rarely covers real feelings of the protagonist, as her connection with herself, with her body, with her real feelings is traumatically and dramatically lost. But at the same time, it indicates for us as a readership a lot of hidden emotions, repressed senses, the psychological and emotional mechanics of addiction, as well as this very sense of losing the connection with the own body and the own soul. I'm sorry for using this soul, but to describe this psychological, emotional, and other attitude towards herself and towards the world. And bulimia is an opposite reaction in this novel to the famine the previous generation went through as the consequence of the collectivization, followed by repressions and displacement. And it's also important that the protagonist's eating disorder has roots in nostalgia and a sense of the loss of the former, better known, even though violent and oppressive country. Food helps the protagonist to keep this imaginary connection with that recognizable space, it helps to navigate her anxiety of today's unrecognizable, shattered world around. In Purge, in another novel, both the older and young protagonists are the victims of sexual violence, the victims of powerful men whose power was grounded in the Soviet violence and in the Soviet power. Finally, in the end of this novel, women, as I'd say, triumph, utilizing the same men's tools against those men themselves. And Oksanen gives a lot of details about the personal angle of the collectivization and applies a lot of techniques to describe the consequences of the Soviet policy. For instance, she started the novel with the eloquent episode of the protagonist trying to kill a fly, which as always spoils her meat products. And this fly, this kind of repulsive description of this struggle, is apparently a metaphor of the struggle against repulsive Soviet power, against those men who came and established their power. And the author narrates a story of Alide, an Estonian peasant woman who made a choice to marry a communist and who survived as a communist, wearing the mask for her lifetime while her sister was deported to the Far East. And she was labeled an enemy of the people for being a wife of an insurgent and stealing grain from her own field, which was appropriated and incorporated to the Soviet collective farm. So when Alide's sister granddaughter, coming from that Far East that is today Russia, to seek help in Alide's house after the Soviet Union has already collapsed, both women finally talk about the past. And this narration is apparently the evidence
the presentation of traumatic dissociation and silencing. The protagonists are talking to each other in the third person singular, like in the way one woman is asking, another woman is asking Alide in the way, was Alide a fascist and the like, while Alide is turning up the radio louder, trying to avoid these uncomfortable questions. And it's obvious that traumatic Soviet experience in her memory is repressed and covered with the formal propagandist language she uses to describe her sister, to justify her own decisions, to justify the Soviet time in general. And however, despite the life spent in this mess, despite being a wife of a disgusting husband, with her difficult decisions in favor of the Soviets, Alide in some way, as I can say, finally won. At least she overcome the idea of the collectivization itself, because she kept the family house as her own, which should have definitely been confiscated because of her political and reliable sister and sister's family. So in this sense, Alide outlived her Soviet husband, outlived the Soviet power, and keeps defending her house from any encroachments in this way. In another story, Maria, by Ulas Samchuk, the author tells a whole life story of the main protagonist and creates an epic in scope where the establishment of the Soviet power in Ukraine is the major theme. And this text is believed to be the first one in Ukrainian literature about the artificial famine, known as the Holodomor, that have been recognized as genocide and which was part of the collectivization and its result, one of its results in some way. And as a male writer, Samchuk tries to talk about women's everyday life and body experiences. For instance, he talks a lot about breastfeeding, which he could have observed around, but he seems to not be particularly disturbed by the struggle breastfeeding women in a traditional society are going through. And as his protagonist Maria grows up, the author portrays her, her body, her sexuality, different things, using the typical language of the folklore description. So he uses a lot of traditional gender stereotypes, gender conventions, and so on. And in this sense, his narration of female life amid the collectivization is quite linear, to a high extent, external in regards to women's real life. What comes to the collectivization itself, he provides a negative yet quite realistic and detailed image of the era. And alien, like with all these portrayals, alien Russian soldiers flooding the villages, endless revolts and changes of the authorities, total looting, ruination of a tradition of village and its working culture of Ukrainian peasantry, ruination of the moral settings, and a striking political ignorance of many because they just wanted to keep their ordinary working life, not noticing the collapse of the yesterday's world. And he also portrays a complete misunderstanding of the idea of freedom by many as part of this political and as part of this broader ignorance. So, in some way, Samchuk employs the image of the harsh spirit of the state to portray not only the collectivization, but the whole situation, the whole history that is unfolding in Ukraine during those years. And what he also is writing about is Maria, the main protagonist, losing her sons either to the battles physically or to the revolution, during which they become Russified and uninterested in the traditional rural culture of their ancestors and religion and all the things that connected people with their ancestors and actually with their yesterday's culture. And he also portrays that people are forced to hand over their livestock and supply more and more grain to the Soviets. And he portrays heaps of expropriated grain that are left to be rotten under armed guard. So the author, in this sense, the author elaborates on horrific details of the famine with all these dying people who try to find anything eatable anywhere, and mothers went mad from hunger, killing their kids, and empty streets, fields and gardens, empty, absolutely empty, where nothing eatable can be found, etc. So in this novel, the narration of the collectivization, if to sum up,
is more traditional and direct, and the collectivization is portrayed from the point of view of a traditional female protagonist, a traditional suffering mother. And this was his way to talk about this. And I also want to elaborate on the non-fiction story I considered. It's Anastasia Lisovet's memoirs about the collectivization in Ukraine and the Holodomor, exactly, in which I would say the power of language is visible. It is narrated through the writer's personal experience, so she's using private memory to navigate historical realities which she was an actual witness and victim of. Her memories are often presented as the listing of the things, like flowers and trees around their home in her childhood, household items and everyday processes like this one, I quote, just to show the whole, the specifics of this narration. So, I remember my mother by the stove, among the fire irons, cast iron pots and clay pitchers, beside the wooden washtub and the light tub with the sheets and linen shirts. Okay. With the brush and clay and the spinning wheel with the needle in her hands, with a hoe, a rake, a shovel and buckets. Okay, as I have enough time left, so I'm gonna to sum up. So, okay, I'd like to point out that the female narration of the collectivization is in the text I considered here and in the text I considered broadly, is defined by fragmentariness, attention to details, to subtle emotions, emotional. Actually, this narration is very emotional. The female writers use a lot of diminutives, the domestic, everyday, small space as the locus of their attention and their memory. And their language is also sometimes very material. I mean, using these listings of things, paying attention to different small things around, which were around during the events they are describing. And to describe traumatic experience, there are the linguistic mechanisms applied in this text, such as silence and disruption, strategies of hiding, accepting, understanding, justifying, suffering, and other ways to deal with trauma and historical turbulences. And by changing the perspectives, using interior monologues, emotional digressions and reflections, detailed list of things to remember, silencing and other techniques, the author narrates the Soviet collectivization from the point of view of women observing it, suffering from it, and resisting it in their possible way. Resisting in their possible way to the collectivization, to the Soviet repression, to the Soviet violence, and to this trauma in general. Thank you for your attention. Děkuji velmi paní Kristýně Semerin za velmi zajímavý příspěvek. Nyní nastoupí dva přednášející, Veronika Chalupová a Josef Kadeřábek. Tak začnete vy, nebo? Jo, tak prvně představím vás. Magistra Veronika Chalupová je doktorantka Filozofické fakulty Univerzity Jana Evangelisty Purkyně v Ústí nad Labem a pracuje v Centru dokumentace a digitalizace památek, kdy se specializuje na dějiny raného novověku a památkovou péči. Tak prosím, je to vaše. Tak dobrý den, my ještě jednou chceme poděkovat za to, že tady můžeme vystoupit. S mým kolegou jsme si pro vás dneska připravili takové povídání, které jsme nazvali Každá žena nůši sena a ještě o tomhle hesle budeme následně hovořit. Naším výzkumným vzorkem jsou obce, které se nacházejí u města Slaný, tedy severozápadně od Prahy. Konkrétně jsou to malé obce Tuřany, Libovice, Smečno, Studeněves, Hřisuty a Byseň. Pokud bychom měli tadyhleto území nějakým způsobem charakterizovat, tak nacházíme se ve velice chudé oblasti. Je tady dost často problém s pitnou vodou, které je na místě nedostatek. Panuje tady nízká vzdělanost, většina obyvatel jsou zaměstnáni jako horníci, například dole Jindřich, ten je nahoře na obrázku. Případně pak pracují i jako pracovníci přádelny anebo cukrovaru ve Studeněvsi, který je na obrázku dole. A není to úplně přímo zemědělská oblast. Pokud bychom měli vypíchnout obci, která je taková nejzemědělštější, tak je to určitě Byseň. A tohle to všechno krásně jako koresponduje s tím, že už před druhou světovou válkou je tady silné levicové zázemí. Už před druhou světovou válkou tady vyhrávají volby komunisté, kteří se dostávají i na pozice starostů.
Co se týče majetků, tak na přelomu 19. a 20. století tak se tady v podstatě nenachází žádní pozemkoví magnáti. Většina pozemků se nachází v rámci velkostatku klam Martiniců, který byl v roce 1919 vyvlastněn a veškerý ten majetek byl pak přerozdělen do správy místních obyvatel. A tohle je až to období, kdy vlastně místní obyvatelé nebo zemědělci získávají nějaký větší pozemkový majetek. V podstatě zde existovala na přelomu 19. a 20. století pouze jedna jediná rodina, která měla větší pozemkové državy a byla to rodina Hrušková, později Kšandova. Oni měli jenom jednu dceru, ta všechno zdědila, pak se provdala a tedy potom ta rodina už se nazývala Kšandova. Obývali číslo popisné 1 v Bysni, kde se do dneška nachází vila, která nese jméno právě po téhleté rodině. Tohle všechno, tedy to, že se nám tady nenacházejí žádní kontinuálně zemědělci, kteří kontinuálně vlastní nějaký pozemkový državy, kromě té rodiny Hrušků, tak má za důsledek to, že následně ta kolektivizace zde probíhá poměrně dost specifickým rysem. Samozřejmě i na místní obyvatele tak dopadl zákon o nové pozemkové reformě 46/1948, nicméně zde byl ten přístup poměrně benevolentní. Spousta obyvatel, kteří vlastnili nad 50 hektarů půdy, tak jim ještě v roce 1948 zůstala. A právě krásně jako v kontrastu s tím je ale případ té rodiny Kšandovy Hruškovy, o které jsem mluvila, která kontinuálně ten majetek tady vlastnila už od 19. století. Nebo na ten jejich majetek byla uvalena nucená správa už 1. března, tedy ještě předtím, než vešel definitivně v platnost ten zákon 46/1948. A v té jejich vile, která je tady na obrázku, tak měla právě vzniknout okresní politická škola. Teď předám slovo mému kolegovi. Pan doktor Josef Kadeřábek, který se zabývá kulturními dějinami raného novověku a druhé poloviny 20. století a působí jako externí člen Centra urbání historie Hradec Králové. Prosím, pane doktore. Děkuji za slovo. Vlastně tahleta vila, tady vidíte na obrázku současný stav, byla během 3 let prakticky vybydlená. Soudruzi nebyli příliš architekti, takže se jim podařilo zbourat některé obvodové zdi nebo obvodové nosné zdi, takže tam docházelo i k propadu střechy a k hroucení některých těch pokojů. A nakonec tam z těchto důvodů to školící centrum nevzniklo a ta vila byla v roce 1951 věnována poté, co byla krátce v majetku státních statků, tak byla věnována JZD. JZD vzniklo spojením zemědělských usedlostí v Tuřanech a v Bysni pod názvem JZD Byseň 19.4.1949. A tam je velice zajímavé se podívat na věkovou strukturu těch zakládajících členů, protože tam nenajdete skoro nikoho pod 60 let a většina byli opravdu takoví ti kovaní komunisté ještě předváleční. V červenci 1949 se na zasedání MNV Byseň Tuřany odhlasovalo, že na zemědělské obory vyššího než učňovského vzdělání, to je na střední a vysoké školy, se nebude smět posílat nikdo, kdo nebo jehož rodiče nejsou členové místního JZD. A potom v roce 1950 bylo vyvlastněno 12 největších pozemků místních vlastníků a současně i tady s tou vilou tak dostalo JZD do správy majetek, který měl tehdy hodnotu asi okolo 280 000 korun, jak v půdním fondu, tak v zemědělských strojích.
Když se podíváte na ta první léta, tak tam prakticky nevidíte tlak na to, aby lidé mimo ten okruh těch vyvlastněných pozemků do toho JZD vstupovali, ale je tam tlak na to, aby nějakým způsobem pracovali pro to JZD zdarma. A tam se dostáváme do velkého rozporu, kdy na Kladně se pomalu etablují Poldyho závody jako státní podnik a samozřejmě bylo i znárodněno ČKD Slaný a dochází tam ke kolizi plánů, kdy ten plán strojírenský je důležitější než ten plán zemědělský natolik, že vedení ČKD, ve Studněvsi je třeba i Ústav a SONP Poldy, přeplácí ty soukromé zemědělce k tomu, aby pracovali na plnění plánu ve strojírenství. Tehdejší mzda je tam stanovovaná na 45 až 55 korun za hodinu, což na tehdejší dobu byly skoro nevídané peníze. A pro to zemědělství je tenhle ten postoj velmi kontraproduktivní, protože oni ztrácejí i tu páku na to, aby ty aktivní zemědělce vůbec k té práci pro JZD přinutili, protože oni mají najednou potvrzení o tom, že mají další zaměstnání, které nějakým způsobem přispívá k plnění státního plánu a nemusí tím pádem se zabývat tím plánem JZD. Ta situace tam vyeskaluje až do té míry, že oni se obrátí na Antonína Zápotockého, tehdy ještě jako předsedu vlády, a píšou mu takový několikastránkový elaborát, který je, dá se říct, nejpřesnějším popisem fungování toho JZD v těch 50. letech, protože když budete se probírat postupně těmi prameny, zjistíte, že co se týče třeba statistik a čísel, tak se upravovaly z toho důvodu, aby nějakým způsobem odpovídali alespoň těm základním potřebám plnění nějakých těch kvót. Já bych vám citoval jenom kousek toho dopisu. Soudruho předseda vlády, bylo by potřeba podívat se na závod ČKD, neb mimo jiné jest v něm zaměstnán silný, zdravý muž, pan Kačerovský, který však jezdí na jeřábu, zatímco by tam mohla být i žena, respektive slabší muž, a tento mohl by pracovat i pro nás v zemědělství. V obci Byseň jest JZD 3. typu. Toto družstvo prodělává od roku 1949 vleklou krizi. Obhospodařujeme na 300 hektarů orné půdy, máme pouze 8 mužských pracovních sil, z toho 4 schopni práce a jeden z nich je předseda. Takže tahleta tristní situace vede k tomu, že se snaží na té lokální úrovni zapojit ženy právě součástí nebo prostřednictvím některých těch akcí, jako právě ta, která dala název našemu příspěvku, například Každá žena nůši sena, což byla akce, která měla soudružky pohánět k tomu, aby vyžínali škarpy a strouhy a vlastně nějakým způsobem aspoň zajišťovali pícny a tak dále. Ale když se podíváte na ten mimochodem jeden z těch vyvlastněných statků, tohle je paní Orltová, ale o tom už jsem také hovořil, to je ten zápis o předání statku Kšandových v roce 1951.
A tady, když se podíváte třeba na ten soupis dobytka v roce 1952, tak zjistíte, že vlastně ta síla, kterou mají soukromí zemědělci, je prakticky srovnatelná s tím, co má JZD. V tom roce 1952 ještě tu oblast zasáhla epidemie slintavky a samozřejmě stalo se to, že soukromí zemědělci dokázali ty svoje chovy ochránit. Bohužel JZD se to nepodařilo. A tak se vlastně dostáváme k tomu, že ve výkaznictví v roce 1954 plní soukromí zemědělci plán na 105% a družstvo plní na 40%. A až tehdy vlastně je do čela toho JZD jmenován tento pán, to je pan Zdeněk Husák. A ten opravdu přichází s tím tvrdým tlakem na to, aby ti lidé, kteří jsou schopní práce a ti, kteří jsou schopni nějakým odborným způsobem tomu rozvoji toho družstva přispět, do něj museli vstupovat. Jednak jsou zaváděny samozřejmě, nebo zpřísňovány do té doby zaváděné podvojné normy, kdy samozřejmě soukromí zemědělci, jak jistě víte, museli odvádět úplně jiné kvóty než JZD. Další velice zajímavý prvek, který tenhle ten pán zavedl, bylo to, že soukromým zemědělcům zabavil strojní vybavení s tím, že ale nechal běžet dál úvěrové smlouvy, které na ně byly navázané. Takže ti lidé nejenže museli splácet stroje, které jim byly zabaveny, ale ještě když je potřebovali, tak si je od něj museli za peníze půjčovat. A jemu se opravdu podařilo to, že v letech 58 až 59, kdy nakonec zůstaly dva poslední soukromé pozemkové majetky rodiny Hamouzových a rodiny Somolových, tak rodina Hamouzová byla vlastně vyobcována do sousední obce Libovice s tím, že kdyby překročil kdokoliv členů rodiny hranice obce, tak dostal 18 měsíců na tvrdo a na rodinu Somolových byla vlastně vymyslena speciální nátlaková akce, která měla, zachoval se vlastně celý fár plán, v kolik hodin mají přijít na ten statek, jaké jejich majetky se odvedou do JZD, jaké majetky budou zničeny před jejich očima, jaké si budou moct odvést a tak dále a tak dále. Já vás nebudu dále asi zdržovat s tím, že ty další podrobnosti bychom vám sdělili v psaném příspěvku. Panu Zdenku Husákovi se těmito drakonickými prostředky podařilo udělat z JZD Tuřany Byseň, ke kterému později přistoupily i JZD Libovice a JZD ve Studněvsi, kdy poté společně hospodařili pod názvem Plamen, udělat jedno z nejsilnějších JZD vlastně v okrese a plnit většinu těch dodávek kolem 85%. On se proto stal pro to zemědělství natolik klíčovým, že dokonce STB řešila jeho soukromý život, kdy v okamžiku, kdy si tenhle ten pán našel milenku, tak řešili, jestli fakticky hrozí rozpad rodiny a jeho odstěhování někam jinam, anebo jestli je možné nějakým způsobem tu rodinu zachránit tak, aby on zůstal v čele toho JZD.
Takže tím bych to jenom shrnul, abych z toho vypíchnul ty základní myšlenky, že ten proces budování JZD a ten proces kolektivizace v těch malých obcích středních Čech byl velmi silně vázán na lokální podmínky a byl velmi silně individualizovaný. Když se podíváte na ty přístupy tlaku na vstup k JZD, tak nebyly plošné, ale pro každou rodinu a někdy pro každého jedince se volila jiná individuální nátlaková nebo úplně jiný nátlakový systém, který ho měl zlomit. Děkuji vám za pozornost. Tak já děkuji kolegům za velmi zajímavou přednášku, která zaměřila naši pozornost na konkrétní regionální aspekty, problematiku, kterou tady vlastně celé tyhle 2 dny zkoumáme, problematiku kolektivizace. A jako další vystoupí paní doktorka Jana Jakubská, kurátorka, archivářka, historička, která je tady vlastně doma, protože působí v Národním zemědělském muzeu, kde se specializuje na dějiny lesního družstevnictví, lesní pozemkové reformy a novověkou správu. Také se zde zabývá archivem v Národním zemědělském muzeu a představí nám příspěvek na téma kolektivizace 2D, plakáty z archivu Národního zemědělského muzea. Tak prosím, paní doktorko. Tak já vám děkuji za uvedení. Vážené dámy, vážení pánové, přeji vám dobré odpoledne. Ráda bych poděkovala organizátorům za možnost vystoupit tady na domácí půdě a představit vám to, co mimo jiné také zpracovávám, a to jsou právě plakáty z období kolektivizace, tedy samozřejmě se zemědělskou tématikou, které tedy schraňuji u nás v archivu. Ten můj příspěvek jsem koncipovala do 2 částí. Ta první část bude víc taková povídací, obecná, kde vám řeknu o tom, kdo ty plakáty vydával, jak do toho zasahoval, nějaké jakoby stylistické, výrazové prostředky, výtvarné prostředky, a potom přejdu plynule k druhé části, kde už vám na konkrétních typech plakátů představím jednotlivou problematiku, která tady ostatně rezonuje v podstatě celou konferencí. Tak. Naše sbírka plakátů Zemědělského muzea je velmi rozsáhlá. Můžete vidět, že má tedy 1050 inventárních čísel. V České republice v porovnání s jinými paměťovými institucemi je v podstatě jedna z největších sbírek svého druhu. Pokrývá materiál od vzniku Československa, což je mimo jiné také vznik našeho muzea, až v podstatě do současnosti. Základ sbírky položil archivář Jan Frič ve 30. letech 20. století a systematicky tu sbírku plakátů začali archiváři budovat až v 50. letech, kdy tedy naše muzeum, což byla původně spolková instituce, byla začleněna v roce 1952 do Československé akademie zemědělských věd. A ta působila jakoby jedním z takových poradních orgánů ministerstva zemědělství a prostřednictvím v podstatě odborných poradců ovlivňovala vznik těch zemědělských plakátů a ta nařídila ministerstvu povinné dodávání výtisku právě Československému zemědělskému muzeu. Dlužno podotknout, že ne vždy tak samozřejmě činili, někdy to bylo velmi liknavé. Co se týče kolektivizace, máme tu asi 200 kusů a je to badatelsky jedno z nejvytěžovanějších témat, překonávají to akorát v současné době dějiny zahradní architektury. Takže během období kolektivizace byla propaganda na československé venkově jedním z hlavních nástrojů, jak získat drobné a střelní rolníky pro ideu kolektivizace, a právě plakát se stal klíčovým prostředkem názorné agitace. On měl tedy nejen mobilizovat, ale také přesvědčovat. Ta propaganda pracovala se 2 liniemi. Na jedné straně vymezovala nepřítele, tedy vesnického boháče nebo ty, kteří neplní plán. Na druhé straně ukazovala výhody JZD, lepší život, úsporu práce, vyšší výnosy. Typickým symbolem pokroku, jak už jsme tady mohli vidět ve včerejších příspěvcích, byl traktor. Ten se na plakátech objevoval velmi často, představoval moderní hospodaření, záruku splnění plánů. Častá témata tedy zahrnovala žně, výkup zemědělských produktů, společné sklizně, propagaci úspěchů JZD a samozřejmě boj proti mandelince bramborové. Plakáty tedy často stavěly do kontrastu společnou práci a samostatnou dřinu a některé byly dokonce i dodávány s návodem, jak se měly ve veřejném prostoru instalovat.
Tak, plakáty se vyznačovaly jednoduchou monotematickou kompozicí, výraznými barvami, obsahovou zkratkou, byly považovány, tady doslova cituji, za nejmasovější výtvarné umění. Proto se tedy ta jejich tvorba opírala o socialistický realismus jako jediný vhodný styl pro komunistickou propagandu. Postupně se tedy kromě malby a grafiky začaly využívat také fotografie a kombinované montáže. Ta typografie byla snadno čitelná, ale máme spoustu plakátů z konce 50. let, které byly, jakoby nabízely různý návod a ty bývaly jako velmi detailní a často přetextované. Nejčastější formáty byly A2, A3, tisk se realizoval litografií v kombinaci s offsetem, někdy i s ruční malbou. Barvy měly symbolický význam, červená, tedy ta ideologie, se hodně využívala ve všech tématech týkajících se zemědělství, objevuje se i tmavě zelená pro lesnictví. Text tvořila hesla, slogany, citáty politických činitelů, později se objevují různé statistické údaje, grafy. Jazyk hesel zdůrazňoval odhodlání a kolektivní úsilí. Setkáváme se tady s výrazy jako splníme, dokážeme nebo zlepšíme. A tyto slogany samozřejmě byly úzce spojené s konceptem socialistického soutěžení, které tedy mělo motivovat pracovní výkon a vychovávat vzor nového člověka. Tak co se týče autorů a výtvarníků, po roce 1948 se ustálil kolektiv autorů, který zajišťoval jednotný vizuální styl zemědělských plakátů. Patří sem zkušení grafici, malíři, ilustrátoři, kteří byli samozřejmě navázáni na oficiální umělecké svazy. A tady jsem vypíchla Františka Severu, kterému jsme loni na naší ohradské pobočce připravili výstavu, což byl mimo jiné a spíš proslul jako světově uznávaný ilustrátor přírody. Jo, on proslul úžasnými precizními botanickými akvarely, takže tímto jsme oslavili loni jeho 100leté výročí narození. Tak, co se týče vydavatelských plakátů, kontrolních institucí, tak co se týkalo zemědělství, zemědělské tematiky, tak tam hodně do toho vstupovalo Ministerstvo informací a osvěty do roku 1953. To koordinovalo vydávání plakátů napříč státními institucemi, stanovovalo témata a plánovalo kulturně osvětovou činnost i zemědělské plakáty. Pak samozřejmě jednotlivá ministerstva, nás se týká Ministerstvo zemědělství. Jo, to po vlastně únoru 1948 výrazně posílilo svou aktivitu směrem k veřejnosti, vydavatelskou činnost, zaměřilo se tedy na popularizaci kolektivizace a popularizaci sovětských zemědělských zkušeností, často tedy s zmíněnými odborníky z Československé akademie zemědělských věd. Jinak Ministerstvo zemědělství mělo samozřejmě svůj sbor odborných poradců a ještě v 50. letech, myslím v letech 51 až 56 dní bylo vyčleněno Ministerstvo lesnického a dřevařského průmyslu, tak tam máme zase plakáty týkající se lesnictví. Tak a nyní už bych přešla postupně k těm jednotlivým plakátům. Tady ještě symboliku, již zmíněný traktor, máme moderní technologie, symbol pokrok, prosperity, slunce a pole, jednoznačná hojnost, komunistická vlajka, rudá hvězda, barva, netřeba komentovat, květiny, selská žena, symbol úrody a postavy jsou šťastné, zdravé. Takže pojďme na první příklad plakátu. Tady máme plakát k prvnímu celostátnímu sjezdu JZD a mimo jiné tady máme tedy pro anglicky hovořící tady tak jako slogan s prezidentem Gottwaldem za mír, za socialistickou vesnici. A tady se dá říct, že tento plakát je typickým příkladem kultu osobnosti, který byl v těch 50. letech v Československu silně přítomný pod vlivem sovětského modelu. Jo, tady ten verbální odkaz na prezidenta Gottwalda, ten jej ukazuje jako garanta pokroku, ochránce venkova, jehož vedení umožňuje rozvoj zemědělství, modernizaci vesnice, budování lepší budoucnosti. Plakát tedy propojuje politickou autoritu s každodenním životem obyvatel a vznikem JZD. Ta Gottwaldova přítomnost v této kompozici má vyvolat důvěru, lojalitu, pocit jistoty. Jak vidíme, vizuální jazyk využívá optimistické barvy, zemědělské motivy, zase kombajn, symbol pokroku. A máme vzadu družstevníka tedy a potom rodinu jako symbol budoucnosti. Pro zajímavost ta žena třímá vzorové stanovy vlastně jednotných zemědělských družstev. Chlapec, myslím, nějakou příručku Mičurina. Žena má potom ještě v ruce klasy, zase jako symbol hojnosti.
A tento typ tedy propagandy sloužil nejen k informování, ale především k mobilizaci obyvatelstva. On spojoval ideály kolektivismu, míru pokroku s konkrétními politickými postavami. S Gottwaldem mnohdy bráným jako takovou otcovskou figurou. Tak, zde máme plakát vydaný ministerstvem zemědělství a ten prezentuje srovnání výše výnosů před a po vzniku jednotného zemědělského družstva. Tady se jedná konkrétně o JZD v Poběžovicích, které patřilo v podstatě mezi první založená jednotná zemědělská družstva v Československu. Plakát adoruje scelování zemědělských parcel, jejich zvětšování, úpravu a zároveň zdůrazňuje komplexní mechanizaci zemědělské práce. Data uvedená na plakátu mají jasně ideologický charakter. Vypovídají v neprospěch jednotlivých rolníků a drobných zemědělců, jejichž výnosy jsou prezentovány jako nízké, neefektivní, zastaralé. Naopak samozřejmě kolektivní hospodaření v rámci JZD je vykresleno jako moderní, výkonné a přínosné pro celou společnost. Plakát tedy nejenom informuje, ale především přesvědčuje. Jeho cílem je legitimizovat kolektivizaci a posílit důvěru v socialistické zemědělství. Dále tu máme plakát, takový trochu kuriózní, z roku 1951, který reaguje na problém odlivu mladých lidí ze zemědělství. To bylo vnímáno jako ohrožení budování socialistického venkova. Podle sovětského diktátu byla preferována práce v těžkém průmyslu a tam byly samozřejmě vyšší příjmy než v zemědělských oborech. A tahle nerovnováha vedla k tomu, že mladí lidé opouštěli venkov a hledali uplatnění právě v tomto oboru. A tento plakát kritizuje rodiče, kteří upřednostňují osobní prospěch svých dětí před zájmem společnosti. Příběh na plakátu vypráví o sedlákovi Adamovi, který navzdory potřebě pracovních sil v JZD pošle do družstva až posledního ze svých 7 synů. Vedoucí družstva ho označí za lháře, ale Adam svůj postoj nezmění. Pokaždé, když se mu narodí nový syn, slibuje, že ten příští půjde do JZD. Plakát tedy využívá silný morální apel, zdůrazňuje kolektivní odpovědnost a zároveň kritizuje individualismus. Je to typický příklad propagandy, která se snaží formovat postoje obyvatelstva prostřednictvím příběhu, ale hlavně emocí. Tak tady máme hodně známé téma a to jsou plakáty z roku 1952, které reagují na masivní přemnožení mandelinky bramborové po roce 1950, které bylo v tehdejší propagandě interpretováno jako diverzantská činnost kapitalistických států. V podstatě podle materiálu ministerstva zemědělství lidé nacházeli údajně brouky v lahvičkách, v krabičkách, na veřejných místech, například náměstích, což mělo vyvolat dojem sabotáže. Ve skutečnosti byl v podstatě mandelinkou zamořený Sovětský svaz, který v Československu poskytoval své již asi 2leté nebo 3leté zkušenosti v té době z boje s tímto škůdcem. Ministerstvo zemědělství na to reagovalo vytvořením komise a stálé služby, prohlášení výskytu mandelinky a zřídilo fond pro potírání mandelinky. Propaganda se opírala o jiné kulturní prostředky než plakáty. Určitě tady české publikum zná tedy knihu Ondřeje Sekory, který vytvořil postavu zlého brouka Bramborouka, což se objevilo hodně v tisku, ve školních materiálech. A sama jsem nedávno četla beletristické zpracování příběhu Mariky Arbán, Útěk před totalitou, a ta právě líčila své zkušenosti z brigády. A tam pravila, že preferovala ten sběr mandelinky na rozdíl od sbírání chmelových šištic, protože ty brouky nemusela počítat. Tady jenom pro srovnání, že ten typ plakátů se běžně vyskytoval ve všech zemích východního bloku, sdílel jednotnou estetiku, ideologický rámec a mobilizační funkci. Sloužil nejen k informování, ale především k té aktivizaci obyvatelstva. Tady máme pro srovnání plakát Wolfganga Schlossera a v podstatě toto vzniklo ze spolupráce s muzeem Královny Sofie v Madridu, jehož kurátor si od nás zapůjčil právě nějaké plakáty a zařadil je do své výstavy, která reflektovala vztah zvířete a člověka v letech 1920 až 1964, takže díky tomu to tady teď můžeme porovnat. Tady máme další typ plakátu. Plakát z června 1951, ten patřil do řady agitačních materiálů, které usilovaly o zajištění dostatku pracovních sil před blížící se sklizní. Vydali ho československé státní statky a jeho cílem bylo mobilizovat nejen zemědělce, ale i brigádníky z řad mládeže, studentů a dělníků. Ta kompozice plakátu, jak vidíme, je velmi vizuálně bohatá a promyšlená. V centru se nacházejí hesla podporující mír a budoucnost dětí, čímž se tedy propojuje zemědělská práce s vyššími ideály socialistického státu.
V blízkosti klasů jsou umístěny verše Vladimíra Majakovského, které tedy dodávají tomu plakátu poetický a zároveň ideologický rozměr. A celý ten vizuál ještě podtrhují tedy fotografie, které zobrazují společnou práci, mechanizaci a samozřejmě naznačují hrozbu skrytého nepřítele, který může ohrozit nejenom sklizeň, ale v podstatě i budoucnost. Takže ten plakát kombinuje, řekněme, výzvu k praktické činnosti s emocionálním apelem, typickým tedy pro tu dobu. A přejdeme k dožínkám. Propagandistický režim po roce 1948 reflektoval tradici dožínek. Ta byla tedy na českém území hluboce zakořeněná. Dožínky však ale měly silné spojení s prvorepublikovou agrární stranou, která byla komunistickým režimem zakázána. A během první republiky se navíc ty dožínky často pojily s prvky, které novému režimu odporovaly. Třeba například to selské jízdy nebo opravdu důraz na individuální vlastnictví půdy. Po nástupu komunistů k moci dožínky nezanikly, ale byly tedy významně transformovány tak, aby odpovídaly ideologickým potřebám režimu. A z původně tedy komunitní a řekněme mnohdy i duchovní slavnosti se stala především konzumní oslava, doprovázená řadou hesel, jak tady můžeme vidět, podporujících kolektivismus, mírové hnutí a plnění kontingentů. Takže tato proměna je příkladem toho, jak režim využíval známé kulturní formy k šíření propagandy. Tak a tady máme další příklad a jeden z výrazných rysů poválečného zemědělství a tedy systém povinných dodávek zemědělských produktů. Každý rolník měl zákonnou povinnost odvádět státu část své produkce, přičemž výše těchto dodávek byla určována státem. Zpočátku ji stanovovaly národní výbory, ale od roku 1952 tuto činnost převzala takzvaná kontingentní vláda. Ta určovala konkrétní množství, které musel každý zemědělec odevzdat, a to bez ohledu na skutečnou výši jeho produkce či místní podmínky. Tento systém byl obzvlášť tvrdý vůči sedlákům a bohatším rolníkům, kterým byly ukládány neúměrně vysoké dávky. Povinné dodávky se tedy tak staly nejen hospodářským nástrojem, ale i nástrojem politického tlaku. Zajímavým dokladem toho je tady dobový plakát, můžeme vidět, který nese symbol kormidla. Ten odkazuje na 5letý plán, tedy centrálně řízené hospodářství. Na plakátu je také vyobrazena nádoba na mléko a tady, že tedy plán splníme na 100% a nese signaturu známého výtvarného ateliéru Trnka. A tento detail ukazuje, jak byla propaganda vizuálně promyšlená, jak se do ní tedy zapojili, jak už jsme říkali, renovovaní umělci. Tak dalším důležitým cílem poválečné plakátové propagace bylo zdůraznění bezpečnosti práce a ochrany hospodářských výnosů. Tato agenda byla silně podporována pojišťovnami a ty se snažily motivovat zemědělce k odpovědnému přístupu nejen k výrobě, ale i k ochraně majetku a zdraví. Významnou roli v tomto sehrála pojišťovna Zábrana, jejíž logo s napřímenou dlaní, co můžete vidět tady před sebou, se stalo výrazným symbolem prevence a bezpečnosti. Plakáty této pojišťovny často apelovaly na nutnost dodržování pracovních postupů, správného zacházení s technikou a ochrany před požáry či úrazy. Autorství těchto plakátů je často připisováno Jaroslavu Váchalovi, který se podílel na výtvarném stvárnění těchto motivů. Tak tady něco z lesnické produkce. Lesní porosty v Československu se po druhé světové válce vzpamatovávaly z rozsáhlé devastace způsobené válečnými zásahy, těžkou i zanedbanou péčí. Období 1945 až 1952 navíc poznamenaly rozsáhlé kalamity způsobené líkožroutem smrkovým, které výrazně zasáhly především smrkové monokultury. Tyto události vedly k akutní potřebě obnovy lesních porostů a k zesílení péče o les jako celek. A v roce 1954 tedy ministerstvo zemědělství vydalo plakát, který apeloval na veřejnost, aby se zapojila do boje s kůrovcem, zúčastnila se jako brigáda a aby v podstatě ten les vnímali jako živý organismus, o který je nutné pečovat. I ten vedlejší plakát zdůrazňuje význam obnovy porostů, ochrany lesa jako národního bohatství. Ten vedlejší plakát tedy představuje Týden lesů, propagační a osvětovou kampaň, která v té době probíhala. Tak já tedy s dovolením už tahlete témata proskáču, když tak se k ní můžeme vrátit v kuloárech nebo v příspěvku. Tak jenom pro představu. A krátce tedy bych se ještě zastavila
V zemích bývalého východního bloku ta estetika socialistického realismu a komunistická propaganda zde využívala velmi podobné vizuální a ideologické prostředky. Všechny tyto státy se tedy inspirovaly sovětským vzorem, který určoval nejen obsah, ale i formu, tedy jak to má vypadat správně. Že tady plakát máme s proveniencem Maďarska z roku 1955 a heslo tedy, pokud mě Google neklamal, znamená křížová sedba, větší úroda. Tak a co se týče potom toho německého plakátu z prostředí NDR, spoustu těch plakátů už jsme viděli ve včerejším příspěvku pana profesora Bauerkempfera, tak ten vlastně vyzývá k tomu, aby byla upevněna zemědělská výrobní družstva. Zase tady vidíme ty pozitivní aspekty života v zemědělském družstvu, spokojené a usmívající se ženy, moderní vybavení prádelny, moderní stáje, společenský život, což vše vypovídalo o výhodách kolektivního zemědělství. Tady jenom takový příklad, kde byly ty plakáty umisťovány na veřejných místech, tedy aby s nimi byli lidé v denním kontaktu. Tady jenom pár slov k plakátu jako muzejnímu artefaktu. Jelikož jsme nestihli probrat všechna témata, tak bych vás odkázala na portál eSbírky.cz, kde zveřejňujeme výsledky naší digitalizace, takže tam se tady můžete s nimi setkat. A dovolte mi ještě pár slov závěrem. Představený výběr plakátů z období kolektivizace československého zemědělství ukazuje, jak mocným nástrojem byla vizuální propaganda v rukou totalitního režimu. Plakáty nejen oslavovaly kolektivní práci, technický pokrok a ideály socialistické společnosti, ale zároveň sloužily jako prostředek nátlaku a manipulace. Vytvářely idealizovaný obraz venkova, který měl přesvědčit zemědělce o výhodách kolektivního hospodaření a zároveň stigmatizovali ty, kdo se tomuto procesu bránili. Tento vizuální materiál je tak nejen historickým svědectvím o jedné z nejzásadnějších proměn českého venkova ve 20. století, ale i připomínkou toho, jak média mohou být zneužita k prosazování ideologických cílů. A v době, kdy jsme denně vystaveni masivnímu toku informací, je jejich kritická reflexe důležitější než kdy dřív. Já vám děkuji za pozornost. Tak, děkuji paní doktorko za velmi zajímavý příspěvek a protože poslední příspěvek také na velmi zajímavé téma nebude, jak jsem byl informován, tak je čas pro vás, pro otázky, připomínky, podněty. Máme čas na diskuzi, tak prosím, hlásí se někdo? Prosím. Dobrý den, já bych se chtěl zeptat paní doktorky Jakubské, jestli jste měli možnost i v rámci toho, jak zpracováváte plakáty, porovnat třeba skladbu těch plakátů v jiných paměťových institucích, nebo než teda jenom na vašem pracovišti. Děkuji. Děkuji za otázku. Samozřejmě ano, já se věnuji zpracovávání archivu již delší dobu, takže jsem měla možnost studovat i sbírky ostatních paměťových institucí, například v Národním muzeu nebo v Muzeu dělnického hnutí, v bývalém všeodborovém archivu, ve státních archivech, potom v různých jakoby regionálních muzeích a zjistila jsem, že ten obsah je jako obdobný, ne-li totožný, v čem má ta sbírka unikum, je v tom množství a v tom komplexním dochování. Co vlastně absentuje v naší sbírce, což mě trochu překvapilo, ale dá se to možná nějakým způsobem vysvětlit, je, že nemáme v podstatě plakáty, které zobrazují kulaka jako třídního nepřítele. Jo, ani jeden z nich se nedochoval. Domnívám se, že je to buď tím, že vlastně ta povinnost dodávat nám plakáty z ministerstva zemědělství byla v začátku 50. let ještě taková liknavá a pak tu máme osobu archiváře, který pravděpodobně nekonvenoval s tím přesvědčením. Byl to Jan Frič, který byl velmi významný prvorepublikový lesník a on propagoval myšlenky lesního družstevnictví, ale opravdu ty prvorepublikové. Jo, takže ty demokratické, tak asi zřejmě úplně nekonvenoval s tím dobovým přesvědčením. Snažila jsem se tuhletu teorii ověřit, protože máme dochovaný velmi rozsáhlý fond téhleté osobnosti a bohužel tedy psal paměti, které končí ale v roce 1938 a potom tedy jsem procházela i osobní korespondenci, ani tam se tedy k režimu nevyjadřoval. Tak asi takto. Dobře, děkujeme. Tak další otázka, připomínka, podnět, diskuzní. Tak, prosím.
Já děkuji za všechny 3 velmi zajímavé příspěvky. A vzhledem k tomu, že mě zaujala ta zmínka o Slánsku, tak bych adresoval svoji otázku kolegovi Kadeřábkovi a kolegyni Chalupové. Ten fenomén vlastně verbovat zemědělskou veřejnost do průmyslu se zdaleka netýkal jenom Slánska. Ty počty byly naprosto obří a vlastně celý ten proces kolektivizace se zároveň jako překrývá s obří industrializací. To znamená, jako do měst nám prchají statisíce rolníků, jednak vlastně motivování třeba vyšším výdělkem a taky motivování, řekněme, rozumnými hospodáři, kteří už v tu dobu vidí, že soukromému hospodaření prostě v následujících letech na venkově pšenka nepokvete a že se generace jejich dětí vlastně jako, když se jim podaří upíchnout v těch městech a v tom průmyslu, bude mít líp než oni. Tak vzhledem k tomu, že reprezentujete Centrum urbání historie, mě zajímá, jestli vlastně je to nějak jako téma, které je předmětem výzkumu, nebo jestli na to zkrátka někdo něco zpracovává. Vím, že třeba americká sovětologie, že existuje knížka Peasant Metropolis, takže už se vlastně tou migrací jako v ruských podmínkách zabývala. A pak, když bych mohl jako rozšířit tu otázku i pro Kristýnu Semerin, reflektovali nějak vlastně ženské spisovatelky ten fenomén té rolnické migrace do měst v těch pracích, které jste zmínila. Děkuji. Takže moc krát děkuji za otázku. To Centrum urbání historie v Hradci Králové se zaměřuje spíš na středověké a raně novověké dějiny. Takže ty moje výlety do toho 20. století jsou spíš výjimečné. A když se na to podívám teda optikou těch pramenů, kterými jsem procházel, tak to byl, jak vy říkáte, tak zásadní fenomén, že některé ty zprávy o faktickém stavu odlivu těch zemědělských pracovníků do průmyslu byly až do roku 89 označovány jako tajné nebo dokonce přísně tajné. A setkáváme se tam opravdu i s referáty nebo posudky, které jsou uvedeny stylem, nač máme kupovat novou techniku do zemědělství, když nám zde zůstávají lidé, kterým je 55 plus a neumějí to ani zapnout. Takže je to opravdu fenomén, který by si nějaký širší výzkum zasloužil. Já, abych řekl pravdu, nevybavuji si, že by se tím nějaký kolega zabýval a já se tím zabývám celkem krátce, asi rok a půl. Já jsem jako původně opravdu raný novověkář, takže já jsem ještě nedávno bloudil v protireformaci a rekatolizaci v raném novověku. A děkuju za podnět a třeba z toho za 3, za 4 roky bude zajímavá knížka. I'm sorry. Can you repeat the question? I thought it was a remark. I'm very sorry. I just wanted to ask if the female writers somehow reflected the phenomenon of peasant migration to the towns, to the industry at all. Exactly the text I was considering today. Mostly writers don't mention this, because this texts are more about the reflection of the actual, I think, this inner emotional life of women, the situation here and now. But in general, literature, of course, mention some traces of this migration to another places, in search of the bread and food. In some texts, especially in
some Chooks Maria, which is very linear, very traditionally narrated. So he makes this some mentions of that people were migrating, people were commuting, tried to make to search for the better life, or for some food, for some opportunities somewhere outside of the villages. But in general, it wasn't a major topic in this text, which I considered. So, thank you. Thank you very much. Já využiju také situace. Já se zeptám paní kolegyně Jakubské. Tady zaznělo několikrát vlastně během těch 2 dnů sovětský vzor. Vy jste to také říkala u těch plakátů. Máte vy deponováno, nebo vlastně je někde vlastně možno se podívat na ty sovětské vzory, kde by byly třeba i nějaké pokyny pro ty autory, jak dělat barevnou kompozici, jak s těmi plakáty pracovat, co tam má být, co tam nemá být a podobně? Já jsem našla tady ty pokyny ve fondu Ministerstva zemědělství, ale samozřejmě tady převedeny již do českého jazyka pro tyhle ty rétoriky, ale bohužel tedy nezařadila jsem si je tam a opravdu jsou tam vlastně používány ty prostředky, které jsem tady představila v té úvodu prezentace. To je jednoduché, schématické, zkratkovité vysvětlení. Mohu zaslat v případě zájmu. Myslím, že to vysvětluje, proč ty plakáty ve všech zemích střední východní Evropy vypadají v podstatě stejně, aspoň v určitém období. Tak, kdo má další dotaz nebo připomínku, prosím? Tak já bych se ještě vrátil k tomu, co říkal pan doktor Kadeřábek. Já teda nezabývám se výhradně tedy jenom zemědělskými družstvy, ale zabývám se i obecním kronikářstvím a měl jsem možnost vlastně studovat na příkladu naší obce obecní kroniku a mohu teda říct, že je tam patrný prostě ten rozpor mezi tím, že tedy ti pracovníci odcházeli do průmyslu, že to prostě určitým způsobem v té obci rezonovalo a nezřídka to vlastně vyvolávalo i určitou, když to řeknu, lidskou závist v tom, že tedy on v průmyslu si tedy vydělá více. Bylo tam také zmíněno to, že vlastně v pozdějších letech ve druhé polovině 50. let, na počátku 60. let, že už vlastně dochází k určité specializaci těch zemědělských povolání, tak vlastně dokonce i se tam vyskytují vlastně pracovníci, kteří pracovali takzvaně za jednotky a pracovníci, kteří právě i v rámci JZD pracovali za mzdu, což opět zase tam činilo nějaké rozpory. No. A ještě možná teda poslední poznámku, když už teda se zabýváme těmi prameny k tomu zemědělskému družstvu, konkrétně u nás, tak z té nejranější fáze družstva se toho zachovalo velice, velice málo a neměl jsem ani dosud možnost se setkat s nějakou větší vlastně fotodokumentací. Takže to by bylo asi k tomu. Děkuji. Děkuji. Chcete reagovat? Určitě, samozřejmě já jsem k obecní kroniky v ruce měl. Zachovala se pamětní kniha pro obce Tuřany a Byseň, která je z let 1903 až 1997. A ta pamětní kniha je specifická v tom, že v roce 1942 byla zabavena Němci, byla odvezena do Národního archivu, tam byla zapečetěna a do té obce se dostává zpátky až v roce 1945. A v tom roce 1945 se nenašel nikdo, kdo by byl schopen nebo ochoten pokračovat v jejím psaní. Takže do kroniky se začíná zapisovat se zpětnou platností až v roce 1958. A zapisují se tedy ty události let 1942 až 1900, dojdu asi do roku 1951. Ale píšou tak pomalu, že už přijde rok 1968 a tam už je zase na nějakých asi 10-15 let cézura.
To znamená, že veškeré ty zápisy jsou silně stylizované a nikdo si tam nedovolí jako napsat byť jen náznak toho, že by tam k nějakým kontroverzím docházelo. To opravdu musíte jít až do těch konkrétních pramenů. Ty jsou zase jako na druhou stranu opravdu zajímavé. Měl jsem v ruce jak fondy SONP Kladno, tak ČKD Slaný, které se dochovaly ve velice jako dobrém stavu. Jsou to bohaté fondy. Jenom snad třeba pro pobavení takovou perličku. V těchto velkých konglomerátech existovaly v 50. a na počátku 60. let takzvané podnikové soudy. A v jednom tom zápise z jednání toho podnikového soudu se třeba dočtete, že inženýr František R. řekl Jaroslavovi K., že pokud dohotoví tento pastorek do jeřábu, splníme plán na 105% a že by měl proto zůstat o 2 hodiny déle v práci. A na tomu dotyčný odvětil, ať si vylíže, a je to tam opravdu jako napsáno dost pregnantně, protože mu jede jenom jeden autobus zpátky na ves a on ještě musí dělat na poli. Takže jako tam opravdu to hádání se o ty pracovní síly bylo dost významné. A k té vaší druhé otázce, kdybyste mi připomněl, trošku jsem asi odbočil a... Tam jsme hovořili o těch přelivech do toho průmyslu, potom vlastně o práci za jednotky nebo vlastně za mzdu a ještě vlastně o těch pramenech. Ano, tak dochoval se ve velmi dobrém stavu od roku 1949 až do roku 1989 fond, který je nespracovaný. Já teda doufám, že se mi podaří přesvědčit kolegy, aby mě do něj pustili. Ale opravdu od roku 1949 až do roku 1961 je to teda to družstvo JZD Biseň a potom je to JZD Plamen, později Rozvoj a je to opravdu až do roku 89. Ale tam je to opravdu naházeno v krabicích a nikdo neví, co v tom je. Možná je tam i ta fotodokumentace. Já tu fotodokumentaci, kterou mám, a kterou jsem tady představoval, kterou třeba budeme i dávat k tomu příspěvku, tak mám od soukromých osob. Jo, já třeba, tam to byla opravdu vyloženě fotografie z občanského průkazu, ten Zdeněk Husák, a mám ji od jeho vnučky. Ten mimochodem, ten člověk byl velice kontroverzní, i ta rodina tím dost trpěla, ale on v roce 1968 během 3 dnů si naprosto zlikvidoval kariéru tím, že otevřeně vystoupil na několika plánech proti okupaci a už mu tehdy nepomohlo ani to, že byl jako nejlepší odborník na okres, ne-li na kraji a byl zlikvidován, poslán do pohraničí. Takže to je asi tak i k té pramenné základně. Je dobré obracet se i na ty rodiny těch starousedlíků, protože mají docela zajímavé rodinné fondy. Já teda děkuji za vaši odpověď a navážu už teda jenom krátce, aby jsme dali prostor i ostatním, ale co teda mohu říct, tak právě taky v případě toho jednotného zemědělského družstva, kterým se zabývám, tak pak došlo ke sloučení, kdy tedy to JZD Bečváry, JZD Svoboda Bečváry, tak tedy se skládalo z několika dřívějších družstev. Daleko větší třeba míra dochování toho materiálu byla právě u těch připojovaných družstev, kde už tam nacházíme třeba materiály právě z toho počátku 50. let. V těch Bečvárech tam tomu bylo trošku jako jinak. A když jsem měl právě taky možnost zkoumat fotodokumentaci právě ze soukromých archivů, vlastně, když to řeknu, navázaných na to bývalé družstvo, tak zase je to opět až od těch 60. spíše počátku 70. let. Z toho opravdového počátku
Zcela minimálně. No. Tak jo, děkuju. Tak děkujeme. Tak můžeme pokračovat během coffee breaku v kuloárech. Teď jste tady všichni srdečně zváni na coffee break a za 15 minut budeme pokračovat posledním také velmi zajímavým panelem, takže za 15 minut prosím zase tady. Děkuji.
Dobré odpoledne, dámy a pánové. Čas je neúprosný, abych zopakoval to, co jsem říkal už včera. A máme tady závěrečný blok naší konference. Děkuji všem, kteří vydrželi až do těchto chvil, ale samozřejmě chápu, že někteří, zvláště ti, co jedou do zahraničí, tak je důvod odejít na vlak, autobus či cokoliv jiného. Vidím tady vlastně silnou maďarskou sekci, která tady zůstala. A náš poslední blok začne příspěvkem, který přednese pan doktor Jiří Urbán z Ústavu pro studium totalitních režimů. Jiří, jak asi všichni víme, je znalec kolektivizace, je autorem několika knih a výstav. Aktuálně se zabývá problematikou československých státních statků, jim zatím se věnovala jenom minimální pozornost. Jeho příspěvek má název Hledání v uvozovkách třídního nepřítele v prostředí československých státních statků. Jiří, máš slovo. Děkuji za slovo, pěkné odpoledne. Pěkné odpoledne všem, kteří vydrželi. To téma československých státních statků, nebo obecně řečeno státních statků v tom kolektivizovaném zemědělství, je v dosavadní historiografii a nejenom té české, slovenské, dosti marginalizované. Doposud mu byla věnována v podstatě minimální pozornost. Já jsem se jej pro tuhletu konferenci rozhodl uchopit tak, že vlastně vám chci ukázat, že ty československé státní statky, které měly po odstartování kolektivizační kampaně plnit roli těch výkladních skříní, údajných předností socialistické rostlinné i živočišné velkovýroby, měly být tím přitažlivým vzorem, vlastně i argumentem, protože postaru se v novém komunistickém režimu hospodařit nedá. Tu roli zdaleka neplnili a vlastně ta psychóza a praxe v těch 50. kolektivizujících letech vlastně se nevyhýbala ani prostředí státním statkům. Tak nejprve bych vlastně zmínil vlastně podmínky, ve kterých se ty státní statky nacházely a vlastně které ilustrují to, že rozhodně vlastně jako neplnili tu přitažlivou roli těch výkladních skříní. Ta skutečnost byla zcela jiná. V podstatě neměly státní statky jako předpoklady hrát roli té ukázky velkovýrobního zemědělského podniku. Neměli k tomu vlastně management. Ti lidé, kteří jako měli nejblíž rozumět jakoby zemědělstvému hospodaření ve velkém, tak vlastně v téhleté době byli ocejchováni nálepkou kulák a když končili na státních stacích, tak většinou tak, že vlastně hospodář dlel ve vězení nebo v pracovním táboře a zbytek rodiny v čele s hospodyní prostě byl k tomu státnímu statku přikázán a násilně odstěhován. A paradoxně se teda vlastně i v těch ústředních dokumentech tyhle ty situace reflektují, kdy vlastně z pozice jaksi komunistického vedení dochází k nežádoucím situacím v tom smyslu, že na státních stacích vlastně jako kde nebylo ideologicky zaslepené vedení, viděli, že ti jaksi ocejchovaní hospodáři mají vlastně jako nejhlubší zkušenosti a dávali je do nějakých funkcí, tak samozřejmě to vedení komunistické, stranické proti tomu protestovalo. Dalším faktorem, který vlastně diskvalifikoval tu chtěnou roli státních statků,
bylo jednoznačné přecenění možností strojírenského průmyslu, protože se bavíme o době, kdy zase vlastně v roce 1951 byl překopán už existující 5letý plán, opět jako ve prospěch zbrojního a těžkého průmyslu. To znamená, to, co slibovala kolektivizační kampaň, že vlastně jako ulehčí tu práci, dodá do toho zemědělství tu žádoucí mechanizaci, tak se děl přesný opak. Mechanizace, která do té doby fungovala, tak končila v těch dvorech státních strojních stanic nebo na těch stacích nebo i v těch JZD. Rezla tam nedostávala takovou péči jako v těch soukromých rukou a ta nová nepřicházela, protože ty priority byly jinde. Dalším faktorem v podstatě byly časté změny v organizaci, v evidenci a plánování. To je jako sektor, o kterém jsem detailněji mluvil na loňské konferenci, takže se omezím pouze na toto konstatování. Fenoménem, který ty státní statky provázel, dá se říct, po celé to 42letí fungování komunistického režimu v Československu, byl nedostatek pracovních sil a fenomén rozkrádání jako v podstatě dva pilíře, nejčastěji zmiňované pilíře personální politiky ve státních statcích. To přesvědčení o tom, včera, myslím, už to tady zaznělo o tom, že když vlastně jste nám ty majetky vzali, tak proč bychom se nějak jako ostýchali si brát z toho státního, tak byl na těch státních stacích naprosto nepřehlédnutelný. Souviselo další z těch fenoménů neúspěchu v státních statků byla určitě míra fluktuace. Především v těch pohraničních státních stacích byla naprosto gigantická, souvisela samozřejmě s tím, že ty pohraniční státní statky jako nedokázaly nabídnout odpovídající ubytovací možnosti, odpovídající občanskou vybavenost a tak dále. V podstatě za těchto podmínek docházelo k poklesu objemu rostlinné produkce a k poklesu hektarových výnosů hlavních obilnin v prostředí státních statků. A naproti tomu ty nízké výnosy samozřejmě způsobovalo především jako nevhodné střídání plodin, nedostatečně vyhnojená půda, nedodržování agrotechnických lhůt, ale i už zmíněný malý počet kvalifikovaných pracovníků a pracovní morálka. Oproti tomu, oproti rostlinné, tak živočišná výroba, živočišná produkce naopak rostla, nicméně rostla růstem stavů, zástavů, nikoli užitkovostí. A s tím souvisí výstavba takzvaných gigantů, to znamená velkokapacitních závodů na produkci v té době, o které mluvím, především vepřového a kuřecího masa. Ta gigantománie byla zahájena hnedka v úvodním kolektivizačním roce 1949 a vlastně ty giganty se vystavovaly ve státních stacích Smiřice, Třeboň, Zákupy, Jarohněvice a Dražkovice. Celá ta vlastně situace se řešila tím, že do státních statků proudily jaksi obří státní dotace. Já tady mám ilustrativní čísla, kdy při šetření na 24 hospodářství československých státních statků v roce 1950 činila ztrátovost u těch 24 vzorků v průměru téměř 8,5 tisíce tehdejších československých korun na 1 hektar zemědělské půdy.
Autoři konstatovali, že, teď cituji, nebo jde opravdu o zajímavý výrok, se stoupajícím hrubým výnosem a se stoupajícím mzdovým nákladem stoupá i ztráta. Zisk přes svůj nesporný význam není však vždy hlavním cílem socialistické výroby a vhodným měřítkem hospodárnosti výroby. Konec citace. Taková byla realita. Další vlastně, jako co ovlivňovalo tu neschopnost státních statků plnit tu roli těch výkladních skříní, tak byla praxe, která vlastně trvala nejen během té kolektivizační dekády, ale i v těch následujících výrazně v 60. letech při té první vlně slučování jednotných zemědělských družstev a i v 70. A to je vlastně praxe, která jako v momentě, kdy se nepodařilo žádnému JZD jako nějak alespoň od nuly k nule hospodařit, tak se zkrátka buď ustavil nový státní statek, anebo se to včlenilo už do existujícího. Tím zase vlastně jako se státní statky stávaly takovým jako odkladištěm půdy, na které jako to kolektivizované zemědělství nedokázalo nějak efektivně pracovat. Co je zajímavý fenomén, takže vlastně i díky tomu, stejně jako přidružená výroba v případě jednotných zemědělských družstev byla v prostředí státních statků podporována takzvaná vedlejší činnost. To znamená zase vlastně jako způsob nahrazování toho nedostatkového centrálně plánovaného hospodaření komunistického Československa, kdy prostě chyběly desítky, spíš stovky náhradních dílů či dalších prostě předmětů každodenní potřeby, tak vlastně touhletou formou přidružených výrob či vedlejších činností v případě státních statků. Z toho, co jsem vylíčil, můžeme konstatovat, že vlastně státní statky díky svým rozměrům, díky i té zmiňované gigantománii akcelerovaly mnohé hospodářské problémy socialistického plánování v zemědělství a politické vedení se v duchu Stalinovy teorie stále se zostřujícího třídního boje rozhodlo i v jejich řadách vyhledávat třídní nepřátele. Jako první příklad uvedu několik vlastně jako různých struktur a různých podob toho hledání třídního nepřítele. A jako první příklad jsem vybral traktoristu československého státního statku ve Stvolech na Žlunícku, Václava Havlíka, který se jaksi doslova vyžíval v takových drobných jako záškodnických činech. Starého železa, které v tom jako nepořádku na hospodářstvích státních statků bylo v odpadu vždy dost a dost, tak postupně jaksi odvážel a vkládal do snopů obilí. Železo se samozřejmě potom dostávalo do mlátících souprav a několik jich značně poškodilo. Z čehož měl Václav Havlík jako určitě zlomyslnou radost a zároveň soudruzi v daném žlutickém regionu mohli vykázat potom odhalení skutečného třídního nepřítele. Ty další případy už jsou daleko víc jaksi o konstrukci těch třídních nepřátel a budu pokračovat příkladem bývalého statkáře Stanislava Zedníčka, který byl zaměstnaný na československém státním statku ve Vysokém Mýtě. A ten československý státní statek v podstatě vznikl jako na základě zabavení v jeho pozemkového vlastnictví plus samozřejmě dalších velkých sedláků v okolí. Stanislav Zedníček byl v září 1950 státním soudem odsouzen na 13 let vězení pro sabotáž, která měla spočívat v tom, že neprovedla řádnou dezinfekci sýpky proti pilousům, což samozřejmě už byla konstrukce
těch nepořádcích toho státem řízeného zemědělského molochu se vlastně tyhle ty scénáře děly opakovaně. Jako zase to ilustrovalo tu rozdílnou péči prostě o úrodu i o majetky prostě v soukromých rukou nebo v těch státních. Ale v letech, o kterých mluvíme, v letech 50., v letech aktivně kolektivizujících se prostě tyhle ty případy vlastně s potěšením toho politického vedení prostě vzali v potaz jako záměrná sabotáž. V letech 1953, kdy vlastně vrcholila na akce násilného vystěhování nepohodlných selských rodin, dále v letech 1955 a v roce 1958 byly opakovaně podrobovány vyšetřování selské rodiny, které byly s cejchem kulaků nedobrovolně vysídlené ze svých hospodářství. Na československém státním statku Havransko u Vesce na Nymbursku je opakovaně vyšetřovali pro neoprávněné držení drobného zvířectva, rozkrádání národního majetku a dokonce pro obsazení funkcí v ROH, tedy v revolučním odborovém hnutí. Což okresní oddělení StB Nymburk záhy reportovalo jako zvláštní zprávu nazvanou politická aktivizace kulaků na státních statcích. Pro zajímavost uveďme, že si bývalí sedláci na tomto státním statku rozdělili funkce jako úsekový důvěrník ROH, vedoucí komise národního pojištění ROH, vedoucí komise pro bezpečnost práce a vedoucí komise pro masovou a propagační práci. Rozdělili si je zkrátka proto, že tam nikdo jiný nebyl a vlastně další dva exponenti, kteří jako z toho politického a třídního hlediska by byli určeni pro tyhle ty funkce, tak byli vlastně místní pijáci, kterým prostě nějaké ROH bylo zcela ukradené. Dalším případem je bývalý krajský inspektor československých státních statků v Karlovarském kraji a člen tamního krajského výboru strany Josef Aubrecht, který byl v říjnu 1954 u Nejvyššího soudu, kde se zpovídal z nařčení, že na vedoucí místa u československých státních statků prosazoval takzvané reakční živly a tím rozvracel hospodaření československých státních statků. To samozřejmě nebyl ojedinělý případ. Tahle ta nařčení neminula ani nejvyšší exponenty toho politického života a musím tady samozřejmě vzpomenout Josefa Smrkovského, jehož jednou z funkcí bylo i ředitelování toho státního molochu státních statků. Josef Smrkovský byl po okupaci jmenován předsedou Národního pozemkového fondu. To byl zvláště pro zahraniční účastníky úřad, který rozděloval konfiskovanou půdu po odsunutých Němcích. V říjnu 1945 se stal poslancem Národního shromáždění a na jaře 1946 potom členem ústředního výboru, přičemž zasedal i v předsednictvu a byl členem a pracovníkem sekretariátu ÚVKSČ. Aktivně se zapojil do únorového komunistického převratu v 1948, během něhož působil jako člen štábu lidových milicí. Koncem roku 1948 byl právě jmenován do té funkce generálního ředitele československých státních statků a také zastával funkci náměstka ministra zemědělství. To znamená, do toho zemědělství často promlouval a nutno říct, byť si ho většina české a slovenské veřejnosti pamatuje jako exponenta pražského jara, takže v těchto letech patřil k velmi horlivým zastáncům a stoupencům kolektivizačního kurzu. V souvislosti s hledáním nepřátel uvnitř strany byl v březnu 1951 zatčen a později obviněn ze sabotáže tuzemského hospodářství.
7. srpna 1954 byl potom odsouzen k 15 letům odnětí svobody. Vězněn byl v Leopoldově, nicméně stejně jako v případech desítek dalších vysokých komunistických funkcionářů si zdaleka neodseděl o něch 15 let. Už v říjnu 1955 byl na základě revize procesu jeho trest změněn na 3,5 roku a krátce na to byl propuštěn. Potom krátce pracoval jako technický vedoucí lesního závodu v Bělé pod Bezdězem a dále působil až do roku 1963 jako předseda jednotného zemědělského družstva v Pavlovicích a v Jestřebí. V roce 1963 byl rehabilitován a poté opětovně stoupal ve stranické hierarchii, stal se členem zemědělské komise ÚVKSČ a byl jmenován náměstkem předsedy Ústřední komise lidové kontroly a statistiky. V roce 1964 byl opět zvolen poslancem Národního shromáždění. V červnu 1966 se vlastně po 20 letech vrátil do ÚVKSČ a od ledna 1967 zastával funkci ministra lesního a vodního hospodářství. Vrcholu politické kariéry dosáhl během Pražského jara, během něhož patřil k takzvaným reformním komunistům a zastáncům obrodného procesu. Koncem března 1968 byl zvolen členem předsednictva ÚVKSČ a v dubnu téhož roku předsedou Národního shromáždění. Nutno dodat, že po okupaci Československa vojsky Varšavské smlouvy v srpnu 1968 proti níž ostře protestoval, byl společně s dalšími vedoucími činiteli KSČ zatčen a zavlečen do Moskvy, kde pod nátlakem podepsal tzv. Moskevský protokol. Poté už následoval jeho strmý pád jeho politické kariéry, při kterém byl postupně zbaven všech veřejných i stranických funkcí. Poslední sekcí, Jaroslave, máme ještě nějaký čas, poslední sekcí, na kterou bych se rád zaměřil při té dobové snaze hledání třídních nepřátel v prostředí státních statků, byli veterináři. V červnu 1951 Karel Kloss, což byl velmi vysoce postavený a v režii politických procesů zběhlý úředník Ministerstva spravedlnosti, monitoroval případy stíhaných údajných sabotáží zásobování a pro exemplární potrestání toužil po případu zvěrolékařů nezákonně povolujících nucené porážky. Doslovo se vyjádřil, že by bylo, cituji, záhodno se na činnost veterinářů podívat a šlápnout jen na kuří oko. Půjde o to, ujasňoval Kloss, najít alespoň jeden případ zvěrolékaře, který napomáhá sabotážím v zásobování masem. Ten bychom potom exemplárně provedli. Konec citace. Je potřeba říct, že v roce 1951 po krátkém uvolnění od podzimu 1949 byl na volný trh uvolněn chléb a obilní výrobky. Ostatní potraviny stále zůstávaly vázané na to přídělové hospodářství. Tak vlastně na začátku roku 1951 byla situace v zásobování tak bídná, že znova museli vlastně i to minimum uvolněné znovu včlenit pod to vázané přídělové hospodářství. Tak bylo zase potřeba vlastně jako z pohledu těch stranických špiček označit nějaké třídní viníky. V poslední době se ve hlášení Ministerstva vnitra, bavíme se stále tady o tom jaře 1951, bylo hlášeno ve vícero případech hromadné hynutí vepřů a dobytka, zejména na státních stacích. Zmíněny byly státní statky Červený Újezd, Lipany a Voskovice. Cituji. Jde povětšině o nakažlivé choroby, vyšetřování není ukončeno a nelze předem předvídati, zda na tomto hynutí mají nějaké zavinění zvěrolékaři. Po prošetření všech případů zvěrolékařů, sdělených nám sekretariátem ministra zemědělství, je výsledek velmi hubený.
Upozorním na to sekretariát ministra zemědělství a budu žádat další případy. Sděloval Karel Klos, ministrovi spravedlnosti, kterým byl tehdy Václav Rais, jeden z těch funkcionářů, kteří se podepsali pod tu během naší konference několikrát zmiňovanou směrnici 3 ministrů, na základě níž docházelo k protizákonnému vysidlování selských rodin. Na základě agenturního prověřování se ta snaha nacházet třídní nepřátele v prostředí státních statků mezi veterináři dostala i do východočeských Smiřic, kde byli zatčeni ředitel státního statku Ladislav Koldr, veterinář velkovýkrmny doktor Jindřich Tomek a potom pomocník veterináře František Vávra. Ředitel měl podle vyšetřovatelů mařit hospodaření Smiřického státního statku tím, že podával falešná hlášení o plnění hospodářského plánu, trpěl rozkrádání národního majetku a zavedl úmyslně špatné krmné dávky pro žírná prasata. A také bez vědomí závodních složek přijímal na státní statky syny kulaků a jiné třídně cizí nepřátelské elementy. Veterinář Tomek měl mařit socialistický sektor živočišné výroby tím, že měl veřejnému zásobování předávat uhynulá prasata, postižená bronchopneumonií, salmonelou a žloutenkou. Přitom nadřízeným podával falešná hlášení o preventivních opatřeních veterinární služby a úmyslně zatajoval pravý stav. Jeho pomocník Vávra měl podle vyšetřovatelů rozvracet pracovní morálku zaměstnanců velkovýkrmny tím, že veřejně rozšiřoval štvavé zprávy z nepřátelského rozhlasu, poslouchal Hlas Ameriky a Svobodnou Evropu a hrubě prý urážel představitele vlády ČSSR a SSSR. 16. února 1954 byli krajským soudem v Hradci Králové odsouzeni pro trestný čin sabotáže k odnětí svobody na 14, 10 a 4 roky. A tento rozsudek potom následně potvrdil i Nejvyšší soud. V souvislosti s tímto případem potom byli vyšetřováni další zootechnici z toho Smiřického státního statku, ale ty už tak podrobně zmiňovat nebudu. Já bych se omezil na tohle téma ještě na poslední konstatování, že podezřelé kontakty se zootechniky Československá státní bezpečnost monitorovala vytrvalé, a to nejen v těch 50. letech. Při přípravě na tenhle referát jsem si naschvál vytáhl agenturní zprávy z konce 50., z poloviny 60. let. Zkrátka ti zvěrolékaři byli vlastně vytrvalým cílem sledování tajné politické policie. Abych to sumarizoval, v podstatě hledání třídního nepřítele v prostředí státních statků, jak si postupovalo od těch vlastně třídních nepřátel, kteří na ně byli vlastně nedobrovolně přikázáni. To znamená, v prvé řadě, když se jako objevil na státním statku nějaký nedostatek, tak se ruka třídního nepřítele hledala mezi exponenty vystěhovaných selských rodin, kteří na těch stacích většinou, jak už jsem zmínil v úvodu, jako nejefektivněji pracovali. Potom samozřejmě prostě jakýkoliv funkcionář, který byl obvinitelný z toho, že prostě těm jaksi selským exponentům nějak nadržuje, anebo že zkrátka nemá ten správný jako třídně uvědomělý přístup, tak tam se cílilo v druhé směně. A ta třetí a nejvytrvalejší směna byly vlastně zase vlastně exponenti těch odborných zaměstnání na státních stacích, tedy ty zvěrolékaři nebo chcete-li zootechnici. Tím bych vám poděkoval za pozornost a případně jsem připraven na další zvídavé dotazy. Děkujeme Jiřímu Urbanovi za jeho sondu do reality československých státních statků a i připomenutí role Josefa Smrkovského, který je v České republice a na Slovensku pořád vnímán jako populární reformní komunista z roku 68.
případně jako muž, který za komunisty vedl také pražské květnové povstání, ale v těch 50. letech to byl tvrdý a neúprosný kolektivizátor, na což se u nás zapomíná, v podstatě se to ani moc nezmiňuje. Druhým v pořadí vystupujícím historikem bude náš kolega z Ústavu pro studium totalitních režimů, odborník na persekuci selského stavu Martin Tichý. Martin se zabývá kolektivizací zejména ve východních Čechách. Mluvit bude ale o politickém procesu Miroslav Deml a spol. Před státním soudem v Praze. Martine, máš slovo. Děkuji, vážené dámy a vážení pánové. Krásné odpoledne přeji, rád vás seznámím s politickým procesem Deml a spol. Když jsem přemýšlel nad tím, jak bych ho měl uvést, říkal jsem si, zdali tady opakovat taková ta zbytečná slova o tom, že tento politický proces by nebyl možný, kdyby příslušné orgány, prokuratura, soud byly těmi institucemi, na nich se nalézá právo. Ale myslím si, že tato podmínka by tady měla prostě zaznít. Je to proces sice neznámý, drobnější v uvozovkách, ale proces, kde byl vynesen trest smrti nad jedním ze zemědělců. Když dovolíte, uvedu ho do určitého kontextu a navážu tak na svého předřečníka, nebo se budu trošičku věnovat, byť okrajově právě těm roku 1951-52, kde po tom určitém uvolnění vázaného trhu došlo opět určitým restrikcím a k nedostatkům potravin a dalšího zboží. Samozřejmě, že systém se to snažil řešit, respektive stranické orgány a vládní orgány se to snažili řešit takzvaně administrativními způsoby. Jeden z těch způsobů tkvěl v tom, že se snažili snížit počet osob, které měly jistý nárok na určitý objem potravinových či jiných lístků. Pokud se i tak potravin a jiného zboží nedostávalo, tak ta vina, ty chyby byly hledány právě v tom administrativním přístupu, v určité benevolenci úřadů, těch, které tyto lístky vydávali, ale samozřejmě musel jít ještě jeden viník, ten podstatný, a ten se rekrutoval z řad třídních nepřátel. Nutno říci, že ten nedostatek potravin byl poměrně tíživý, svědčí o tom jednak dobový tisk, ale i zápisy, které vznikaly pro doma u lidí, kteří si vedli deníky. Tady bych chtěl odkázat na publikace deníkových záznamů Čestmíra Jeřábka, ale i například Josefa Charváta, profesora Charváta, který byl jedním z lékařů Klementa Gottwalda, který v jednom ze svém zápisu říká, že takové fronty na potraviny nepamatuje od dob první světové války. A skutečně, kdybychom se přenesli alespoň velmi krátce, jednou či dvěma větami do konce první světové války, tak bychom seznali, že ta zásobovací krize v Čechách byla velmi akutní a velmi nepříjemná. A ten Charvátův příměr vypovídá poměrně přesně o té situaci v Československu, přestože samozřejmě v tehdejší obyvatelstvo netrpělo hlady, ale ta tíseň, alespoň v některých městech a v některých regionech v jistých časech, ono se to také proměňovalo, byla poměrně značná. Československé obyvatelstvo to samozřejmě neslo se značnou nelibostí, zvláště když například v Maďarské lidové republice docházelo v určitých segmentech toho vázaného trhu k určitému uvolňování. A tak ministr vnitřního obchodu František Krejčíř musel zdůvodňovat, proč k tomu samozřejmě nemůže dojít v Československu, a zdůvodňoval to řekněme dvojím způsobem, jednak tím, že Československo nadále musí určité segmenty potravin a zboží dovážet, a zároveň tím, že tady existuje ten třídní nepřítel, který na tom vázaném trhu doslova, teď budu citovat, parazituje. On ho dokonce rozdělil do takových dvou složek na spekulanty, kteří vytloukají ten kapitál, opět je to citace, ve městech, a potom na kulaky a ostatní, které
šmelí s potravinami na vesnicích. Hledali se tedy třídní nepřátelé a byli nacházeni, jak jsem řekl, jak ve městech, tak na vesnicích. Připomenu tady dva procesy z toho městského prostředí. Jeden je známý jako Matička a spol, kdy bylo odsouzeno několik mužů a žen, přičemž Jan Matička, Václav Vacínek a Luboš Smutek k trestům smrti. Byli to lidé, kteří padělali potravinové a další lístky a, abych tak řekl, uváděli je na ten vázaný trh. Existuje ještě jeden proces, podobně zaměřený, známý jako Válek a spol, kdy byl odsouzen Jan Válek, Vilém Knobloch, Adolf Dobrovolný a Antonín Drahoňovský, kteří vlastně činili totéž. Jeden ten proces se odehrál v roce 1951, druhý v roce 1952. Vlastně zejména ten druhý proces se stal jistým předobrazem jednoho z případů majora Zemana, oné Měděrtiny, což je případ, který v uvozovkách se zdá ti býti civilní. Není to z takzvané problematiky z těch státně bezpečnostních případů majora Zemana, ale jenom proto, že de facto končí odhalením té Měděrtiny a už nepokračuje jaksi zobrazením toho vyšetřování a odsouzení, které bylo naopak výsostně politické, zejména i v tom, jakým způsobem byla konstatována vina obžalovaných, kdy policejní orgány velmi, řekněme přesně, jak si konstatovali činnost, počet lístků a tak dále, které takto byly vrženy na vázaný trh, ale už z této, řekněme, přesné statistiky byla vykonstruována právě ta škoda a tam bylo dokonce konstatováno, že činnost obžalovaných Matička a spol se dotkla na 30 000 obyvatel, což bylo toto konstatování velmi důležité proto, aby tady byla doložena zásobovací tíseň, na jejíž základě mohlo dojít k vynesení rozsudku smrti. Tož se taky tak stalo. Lidé odsouzení v případu Matička a spol nejenže byli odsouzeni k trestu smrti, ale taky ten trest smrti byl vykonán. V případě Válek a spol ty 4 tresty smrti vykonány nebyly. No to ovšem říci, že jeden z odsouzených de facto zemřel krátce po vynesení rozsudku ve vězeňské nemocnici. Bránu vězení v 60. letech opustil Jan Válek a i zbylí lidé, kteří byli odsouzeni k trestu smrti a dostali potom ty tresty doživotí, tak vlastně v průběhu trestu zemřeli ve vězení. Kdybychom si přečetli dobové zprávy, včetně tiskových zpráv, tak bychom tam nalezli konstatování, že tito lidé z města byli velmi úzce napojeni a kooperovali ve své záškodnické činnosti s kulaky z vesnice a doslova se jakoby čekalo na to, až tady bude vykonstruován proces, který by jaksi podchytil tuto stránku v tom prostředí české vesnice, která v té době procházela tou kolektivizací a socializací. Když jsem tady hovořil o těch zásobovacích potížích a o těch administrativních opatření, tak tady ještě musím zmínit, že tato administrativní opatření se velmi často, a byl to takový ten nepřímý důsledek a možná i neplánovaný důsledek, že se dotkla lidí, kteří byli dobově nazýváni kovozemědělci. Byli to drobní členové jednotných zemědělských družstev, kteří třeba ovšem tam přímo nepracovali na plný úvazek a kteří se na základě těch administrativních opatření měli jaksi stát samozásobiteli a měli být výjimuti z těch kategorií osob, kteří mají nárok na určité potravinové a další lístky v rámci vázaného trhu. Což vedlo právě k určitému rozkladu některých družstev, snižování členské základny i přímo k rozpadu družstev jako takových a byla teď i ta, řekněme, administrativní a bezpečnostní snaha toto zastavit a tyto důvody patrně vedly k tomu velkému procesu Deml a spol. Ten
začal 18. září, pokračoval až do 19. září. Bylo obviněno několik mužů. Tím hlavním obviněním byl inženýr Miroslav Deml, tím dalším byl Antonín Landa, Jan Hanuš a Václav Zeman. Jednalo se o vedoucí funkcionáře jednotného zemědělského družstva Loděnice, které bylo založeno v roce 1950 a protože se jednalo o zkušené hospodáře, oni také později byli v rámci toho soudního procesu označeni za kulaky, příživníky a buržoázní exponenty a byla taky zdůrazňována jejich původní výměra hospodářské půdy, kterou před vstupem do JZD obdělávali. A protože se jednalo o ty, řekněme, dobré hospodáře, tak se zdálo, alespoň zpočátku, že to zemědělské družstvo vedli velmi dobře. Svědčila by o tom i ocenění, kteří tito lidé ve svých funkcích, respektive jejich družstvo, dostal v roce 1950, kdy bylo oceněno putovní standardou. Ovšem tlak stranických a dalších orgánů na rozšiřování družstva, na určité investice vedl k tomu, že se družstvo dostalo do krize a tato krize patrně vzala i určitou, řekněme, osobní animozitu mezi vedením družstva a nadřízenými lidmi ze zemědělských referátů a podobně a vedlo to teda k obžalování těchto lidí. To vyšetřování bylo značně brutální, svědčí o tom šetření inspekce ministra vnitra, stejně tak i osoby, které toto vyšetřování vedly v tom roce 1952, jsou poměrně známé svojí brutalitou. Já tady bych chtěl připomenout jednu větu, snad ji ocituji přesně, historika Jiřího Pernese, která má ovšem nepřímý vztah k našemu příběhu v případu Deml a spol. A ta věta zní, že zemědělská družstva v oněch letech, myšleno v těch 50. z kraje let 50. byla černou dírou na dotace. Kdo z nás, kdy navštívil archiv a příslušný fond zjišťující míru těchto dotacích, jinými slovy půjček, který každý měsíc si vyžadovala jednotná zemědělská družstva, tak opravdu se zná, že to byla černá díra na dotace. Ty půjčky byly de facto nevratné a potom, když to člověk probírá, se opravdu kvanta těch materiálů a nalezne tam například žádost soukromého zemědělce o půjčku, když jeho hospodářství v té době ještě soukromně prostě vedené, poskytl například požár a tak dále, jaké obstrukce tento člověk musel překonávat, aby ve výsledku tu půjčku nedostal, tak je to vlastně velmi absurdní čtení. Takže tito hospodáři zemědělského družstva JZD Loděnice právě byli obviněni z toho, že z toho úspěšného družstva učinili jakési pseudodružstvo, které ve skutečnosti založili proto, aby dokázali nemožnost kolektivizace v Československu a tato forma jejich špatného hospodářství byla právě dokladována těmi půjčkami, které opravdu museli v těch letech 51-52 využívat. To špatné hospodaření bylo dokladováno i jiným způsobem, například nižším výnosem brambor, nižším výnosem cukrovky, špatným uskladněním prostě výdobytku zemědělské produkce, špatným garážováním zemědělských strojů, špatným ustájením ovcí dovezených ze Sovětského svazu, tím, že vypomáhali osobám v obci, kteří ještě nebyli členy jednotných zemědělských družstev, špatným vykazováním práce a špatným plánováním práce zemědělského družstva. To všechno v zásadě mohlo být vnímáno jako maření hospodářského plánu a tito muži taky za to dostali v uvozovkách příslušně vysoké tresty. Ovšem doslova zlatým hřebem pro vyšetřovatele, prokuraturu a později pro státní soud byla skutečnost, že inženýr Deml byl po válce v roce 1945, respektive 1946, vyšetřován z podezření z kolaborace. To se ovšem vůbec nepotvrdilo.
Ovšem prokuratura, vyšetřovatelé v roce 1952 na nic takového nebrali zřetel a doslova v předvečer zahájení procesu Deml a spol bylo toto šetření obnoveno a inženýr Deml tím brutálním vyšetřováním až dokonce vlastně byl ve vazbě státní bezpečnosti, několik ve vazbě soudní, donucen vlastně přiznat se k této kolaboraci. Ta kolaborace se v uvozovkách týkala i zemědělského prostředí, taky tady trošičku zmíním. V roce 1939, krátce po zahájení druhé světové války, inženýr Deml se svými kolegy navštívil Třetí říši, aby se přesvědčil o moderní zemědělské výrobě v nacistickém Německu. Na základě toho byl donucen sepsat jakousi zprávu, která byla vytištěna. Ta zpráva procházela určitou revizí pod dohledem gestapa, nakonec teda vyšla, byla vytištěna. Je jí zajímavý přečíst, neboť ta zpráva doslova kličkuje a vlastně se ani nemusí číst takzvaně mezi řádky. Z několika důvodů Deml se opravdu soustředil na popis technických záležitostí, popřípadě historický exkurs a popis míst, které navštívili. Pokud se týče toho historického exkurzu, tak zdůrazňoval ten staletý konflikt mezi slovanstvem a germánstvem. Je zvláštní, že to mohlo být otištěno. A následně při té poslední redakci byl ze strany gestapa donucen tam vložit pasáž zmiňující návštěvu výstavy Věčný žid. To měla být 5minutovka, pane kolego? Minuta. Kde konstatuje, že ta výstava byla mistrně sestavená, čárka, přestože nemůžeme souhlasit se vším, o čem se nás snaží tato výstava přesvědčit. De facto to byl poměrně statečný čin. Teď vidím, že mám pouhou minutu, nějak to uteklo, za což se velmi omlouvám. Zbytek tedy dopovím ve svém textu. Chci říci, že Miroslav Deml byl odsouzen k trestu smrti. Bylo zřejmé, že to, za co ten trest smrti byl vynesen, bylo úplně scestné, takže když podal odvolání k nejvyššímu soudu, hledala se nová kvalifikace jeho trestného činu, který ovšem vůbec nespáchal tak, aby mohl získat v uvozovkách, mohl být vynesen trest doživotní, k čemuž také došlo. Vězení opustil v roce 1963 a v roce 1990 mu byl v rámci rehabilitace ještě jaksi ponechán takzvaný zbytkový trest, ale více už opravdu ponechám si na ten text. Vážené dámy, vážení pánové, děkuji vám za pozornost a omlouvám se za neucelenost svého příspěvku. Nějak to mezi vámi uteklo. Děkuji. Děkujeme Martinu Tichému za jeho příspěvek. Ono to utíká rychle. Jinak pro naše zahraniční kolegy státní soud byl politický tribunál, který byl zřízen v Československu na podzim 1948 a fungoval do konce roku 1952 a odsoudil 27 000 osob. A potom bych ještě Martinovi rád poděkoval za zmínku o Jiřím Pernesovi. Jiří Pernes byl náš kolega, moravský historik, který bohužel letos na jaře odešel do historického nebe. Naším dalším příspěvkem, nebo respektive, dámy a pánové, my opustíme Československo a vydáme se do Maďarska. Pan docent Pál Germuska je historik zabývající se ekonomickými vztahy mezi východem a západem, průmyslovou a hospodářskou politikou komunistické éry, je autorem řady knih a studií a přednese příspěvek nazvaný Escape and Unemployment, the Unintended Side Effects of Kolektivization in the Late 1950s through the example of Vas County. It's yours. Okay, thank you. And thank you very much for inviting me for this conference. My presentation will close to the
former panel, since I will talk about the migration of people from the countryside to the urban areas. And let me start with a quotation. The problem with spring agriculture work is the labor issue. In some places, the labor shortage is very serious, with only the elderly remaining in the collective farms. Young people say that if they can earn more in the cooperative, they still will stay there. But who can guarantee this when only the elderly remain? Couldn't labor recruitment regulated? We have already discussed this with Comrade Kishazi, Minister of Labor, and the provision is needed to ensure that cooperative members can only be hired with the consent of the cooperative president. Of course, young people will not sign the entry declaration, as this would prevent them from going elsewhere to work. Could a regulation be issued stipulating that factories can only employ rural labor if there is a surplus labor in the village? Asked Pál Lasonczy, Minister of Agriculture, at the meeting of the Hungarian Revolutionary Worker Peasant Government in March 1960. The government agreed with the proposal to such an extent that it issued a top-secret government decree ordering the restriction on the same day. The third collectivization campaign, launched in the late 50s, had far-reaching structural consequences beyond its official goals. The elimination of peasant way of life triggered mass migration from the villages, which created unemployment, considered an anomaly in the socialist system. My presentation examines these complex processes through the example of Vas County, an agricultural county in Western Hungary. It explores the causes of the extent of migration from villages, analyzes the local dimensions of emerging unemployment, and presents the party-state responses to these phenomena. Following the World War II, a mass internal migration process began throughout Europe as a result of advancing industrialization, which brought with it an accelerated urbanization. This process, with significant regional differences, was accompanied by considerable decline in the agricultural population in Western Europe. Leszek Anton Kosinski, a Polish-Canadian professor of geography, pointed out in his 1975 study that internal migration in the countries of the Soviet bloc peaked in the 50s and then gradually declined in the 60s as the collectivization campaigns came to an end. Migration was clearly directed from rural areas to urban areas. In Hungary, the peak in migration volume at the turn of the 50s and 60s can also be explained by collectivization, industrialization, and large-scale investment that created new job opportunities. However, observation in geography do not adequately break down the causal relationship and serious social consequences. Stalin's industrialization program, which served to arm the country and prepare it for a Third World War, concentrated all resources on heavy industry. In this model, villages were seen primarily as an inexhaustible source of labor and as food supplier for industrial centers. The collectivization campaigns destroyed traditional production structures, while the state used every means at its disposal to make life difficult for individual farmers, putting enormous pressure on rural areas. In Hungary, the systematic destruction of agriculture triggered mass migration. The exodus from agriculture accelerated in the mid-50s, while 360,000 workers left the sector between 1949 and 1954. Another 400,000 followed between 1955 and 57. In this second wave of migration,
together with their family members, more than 500,000 people had migrated. By 1957, this mass exodus had already posed serious challenges for the agricultural cooperatives. According to a Party Center's report, nearly 1/5 of the cooperatives officially reported labor shortages as the young working-age population fled to industrial jobs. The mass migration from the villages did not alleviate but exacerbated labor market tensions and created a phenomenon that in theory did not exist in socialist ideology, the unemployment. The severity of the problem is indicated by the fact that in December 1956, the government was forced to introduce unemployment aid, which was officially justified by the reorganization of the state administration and the shortage of raw materials. However, the aid system was severely discriminatory. The regulations not only reflected prejudices, but also functioned as a deliberate political tool to keep the rural population in place and force them into production cooperatives. By excluding landowners from receiving benefits, the authorities sought to eliminate alternatives to membership in production cooperatives. The most important measures were as follows: exclusion. From the outset, anyone who owned more than 3 hectares of arable land or more than half-hectare vineyards or gardens was not eligible for aid. And restrictions. In June 1957, the regulations were further tightened. Aid was only granted to residents of the village under strict conditions, and the property limit was extended to family members living in the same household. Although the Ministry of Labor estimated unemployment at 250,000 at the end of 1956, the actual numbers registered unemployed in the spring of 1957 was around 50,000. However, the situation did not stabilize, and the president of the National Council of Trade Unions drew attention to the dangers of the continuing labor surplus in rural areas at the June 1958 meeting of the Central Committee of the Hungarian Socialist Workers' Party. Nevertheless, the regime pushed ahead with collectivization for political reasons, deliberately generating a social crisis that it had to manage through administrative measures. In October 1958, the party leadership decided on a new countryside industrialization program with the aim of correcting the mistakes of the early 50s, reducing Budapest's economic dominance, and above all, opening new factories in agricultural counties in order to absorb the surplus labor force. However, the new collectivization campaign launched at the turn of 1958 and 59 further worsened the labor market situation. According to the data from the National Council Registry in May 1959, there were at least 50,000 registered unemployed. Although 80% of them were registered as urban residents, the authors of the report also noted that most of them had moved to the city because agriculture could not provide them with sufficient work of adequate quality. In the first months of 1960, counties competed with each other to see which district could be fully collectivized the fastest. However, as more and more villages fell during the campaign, more and more people became refugees. The resulting labor market tensions led to the government having to address the issue of labor supply in agriculture at the end of March. In response to the ministerial questions quoted in the introduction,
János Csergő, Minister of Metallurgy and Machinery, replied, quotation, "Every minister should issue an internal directive that people can only be hired if the council chairman certifies that there is no need for them in the village. I have already issued this. This is not violate democracy," end of quotation. And János Kádár added, quotation, "This must be also issued in a decree. It is not permitted to hire workers from a cooperative village without the council's permission. It may also be necessary to restrict the issuance of work permits. This must be enforced," end of quotation. The special situation of Vas County made it particularly vulnerable to the social upheaval caused by collectivization. The county's western location near the border, which became a serious disadvantage with the construction of the Iron Curtain, its poverty in raw materials, and its exclusion from the heavy industry-centric development concepts of the 50s, all contributed to the fact that after demolition of agriculture, there were hardly any job opportunities left for the local population. The surplus labor force was a decades-long structural problem in the county. And the situation worsened after the revolution. For example, in February 1957, the number of job seekers exceeded 2,000 people, and by the spring of 1959, there were 1,400 unemployed people, also only in Szombathely alone. As collectivization progressed from the beginning of 1959, 3,000–4,000 people registered with the municipal and district employment offices every quarter, and on average, barely a third of them found jobs. Surveys showed that there were hardly any workers under the age of 40 left in the villages, so various restrictions were introduced also in Vas County to ensure that the newly formed agricultural cooperatives had enough labor. The demographic composition of job seekers was also revealing. In 1959, 69% were women and 31% were young people under the age of 18. This structure clearly reflected the groups that were being pushed out of the agriculture but had difficulty finding jobs in industry. Local authorities strictly enforced the central government's residence decree. In 1960, almost half of all workers were denied certificates who requested certificates. At the same time, corruption flourished. Council chairmen and collective farm chairmen issued documents to their own relatives and acquaintances. The population responded to the restrictions with complex strategies, creating survival techniques based on circumventing the formal power structures. Elements of this included the division of labor within families. I mean, one person joined the collective farm while all the others looked for work in the city. Patronage, it was almost impossible to get into factories, just as a shoe factory in Szombathely without connections. Or fictitious addresses, which means villagers registered with relatives in Szombathely to circumvent the restrictions imposed by the employment agency. And commuting, which became an everyday occurrence. Together, these tragedies transformed the social structure of the county. One of the main challenges facing the cooperatives was labor shortages, especially migration of young people. According to the contemporary observation, quotation, all the elderly remained in the cooperatives. Young people made it clear that they would
only stay if they could earn more in the cooperative, but this proved to be a vicious circle. Profitability was impossible to achieve without their labor. Mainly newly established cooperatives were extremely poor and could barely pay their members. This lack of prospects further strengthened the desire to migrate, as urban work at least offered the promise of a secure income. In 1960, the number of agricultural cooperatives in the county almost doubled compared to the previous year, from 140 to 263. And factory workers were also actively involved in the cooperative campaign. There was no significant change in the country's labor market during this year. In March 1961, the County Party Committee concluded that although the situation had improved, a significant number of job seekers still had to be reckoned with. With the industrial developments in Szombathely, full employment was considered achievable within 2 or 3 years, at least in the county seat. A year later, a county party executive committee pointed out that there was an urgent need for also even inefficient investments, as they would solve employment problems. The county leadership focused on developing light industry, cotton industry, shoe manufacturing, and communication technology component manufacturing, as these sectors were able to employ a large number of lower skilled workers. This policy was typical example of socialist economic development. The focus was not on increasing productivity, but on absorbing as much of the labor force as it possible. The goal was to avert an immediate social crisis, even if it created long-term economic efficiency problems. And let me conclude. Collectivization and the subsequent forced industrialization radically transformed the society of Vas County. Commuting became an integral and unavoidable part of the everyday life. The scale of the process is well illustrated by the fact that while by 1965, at least one person from every village in the county was commuting to Szombathely, by the end of the decade, a quarter of the county's workers had become commuters. So 25% of them. With 13,000 people traveling day by day to the county seat to work. Families made conscientious economic decisions. Typically, one person joined the collective farm, securing the right to have a household plot, while the others tried to find work in the city. The drama of the process and the trauma experienced by the population is best summed up in an interview with a former shoe factory worker. Quotation, when everyone was forced into the collective farm, the village was emptied. The village was emptied, end of quotation. The control by authorities remained in place. The system of conscience certificates remained for years, as evidenced by state inspections carried out at enterprises as late as 1966. So my presentation used the example of Vas County to illustrate the serious social economic consequences of forced collectivization. The change of cause and effect is clear. The elimination of peasant farms triggered mass migration from villages, which led to unemployment. The party state responded to this challenge with a modern form of binding to the land on the one hand, and on the other, with a coercive industrial development program aimed at alleviating social tensions. The radical social transformation, as known as modernization, came at a drastic price. The main paradox of the process that while it created an industrial labor force,
it sought through pre-modern coercive means of controlling the population. The lasting consequences of this were vulnerability of the arbitrariness of power, dependence on industrial structures that ignored efficiency considerations, and above all, the consolidation of a commuting lifestyle for decades, which fundamentally determined the social image of the region. Thank you for your attention. Děkujeme panu docentovi za nastínění situace v jedné oblasti v sousedním Maďarsku. Teď je v programu uveden Jiří Petráš. Jiří je historik Jihočeského muzea v Českých Budějovicích, který se zabývá poválečnými dějinami v regionu. Jiří si připravil příspěvek o JZD Lhenice, což bylo JZD, které vzniklo na sklonku 50. let. Včera tady byl přítomen, osobně jsem s ním mluvil, ale bohužel ho musím omluvit ze zdravotních důvodů, musel dnes k lékaři. Tím pádem budeme uzavírat náš poslední blok a uzavře ho poslední příspěvek naší konference, který je Jaroslav Šebek, předseda Asociace soukromého zemědělství v České republice. Pan inženýr pochází ze selského rodu, hospodaří se svou rodinou na 40 hektarech půdy na farmě u Roudnice nad Labem a jako soukromý zemědělec si klade otázku: podaří se někdy překonat důsledky násilné kolektivizace v Česku? Pane inženýre, máte slovo. Dobrý den, děkuji moc krát. Já si tady přesunu ke stolečku a zkusím si tam dát prezentaci. Mezitím řeknu, že tohle je záležitost, tu otázku, kterou mám vlastně v té prezentaci, tak to je skutečně věc, kterou se zabýváme mnoho let, co vlastně naše organizace funguje, protože my jsme sdružení soukromých zemědělců, které vlastně vzniklo na platformě společných zájmů, společné historie, společného prostě dá se říct osudu, který ti naši předkové, naši dědové, tátové a celé rodiny vlastně absolvovali právě násilnou kolektivizací v Československu, která se vlastně obecně považuje za asi jednu z nejdrastičtějších vůbec v celém východním bloku. A musím říct, že všechno, co tady padlo, tak byla pravda. Neumím to říct samozřejmě takovou odbornou formou, ale řeknu to formou zkušenosti, která potkala naši rodinu. A to, co tady řeknu, tak není proto, abych tady prezentoval naše rodinné záležitosti, ale proto, abych tady vlastně představil, čím procházeli ti sedláci, protože tak jako já tady mohu vlastně hovořit o osudu naší rodiny, tak takhle vlastně může hovořit i drtivá většina našich členů. A jenom to krátce projedu, protože myslím si, že pro kontext je to docela důležité. Nevím, jestli se to tam podaří. Jo, tady ono to není asi moc dobře vidět, ale takhle to začínalo. Nový protektorát, novou válku, dřinu malým rolníkům. Na té fotografii je můj děda, kterýho jsem nikdy nepoznal a který vlastně hospodařil na našem statku v Roudnici nad Labem a vlastně tady došlo k jeho naprosté dehonestaci, bylo to v roce 1952 a vlastně to byla ukázka toho, jak se s vesnickým boháčem nakládalo, jak se nejdřív musel pojmenovat a postupně došlo k jeho likvidaci. Já musím říct, že my jsme jako organizace, naše asociace soukromého zemědělství pátrala také sama v různých archivech a dobrali jsme se řady zajímavých věcí. Já tady zmíním jednu takovou perličku. Dobrali jsme se takové publikace naučné, která se jmenuje Odhalteje. To byla
to byla knížečka, která měla prosté občany vlastně instruovat, navádět, jak odhalit vesnického boháče, kulaka, příživníka, který se vlastně živí, nebo který získává profit z jejich práce a vlastně na svých polnostech vlastně hospodaří a prostě tím prostě narušuje to socialistické zřízení. A já si z toho pamatuju, z této publikace, jednu krásnou větu, která zněla tak, že víte, soudruzi, ono je to velice těžké odhalit toho vesnického boháče, protože on žije v podmínkách úplně stejných jako běžná dělnická třída a tím je prostě nebezpečný, protože se těžko odhaluje, protože on pracuje fyzicky každý den a žije v úplně stejných podmínkách jako my všichni ostatní. Takže dejte si na to pozor, protože skutečně se to velice složitě odhaluje. Takhle to, říkám to vlastními slovy, ale takhle to v téhleté naučné brožurce je. Tak přejdu dál. Tady to je fotka z našeho statku, kdy skutečně můj děda to byl sedlák par excellence, měli jsme 40 hektarů a skutečně to byl největší sedlák v obci a jako největší sedlák v obci musel být pro výstrahu potrestán. Měl 42 hektarů a to byla ta hranice, kdy ještě neměl 50, protože to už by byl dávno zabrán, ale byl samozřejmě velký zemědělec v regionu a tak, aby vlastně ostatní sedláci se dostali do družstva dobrovolně takzvaně, tak museli tam přemluvit toho největšího sedláka a tomu našemu dědovi se tam samozřejmě nechtělo a takže bylo na něj vlastně uvaleno trestní řízení za to, že nejenom, že nesplnil dodávky v některých oblastech své výroby, ale dokonce některé předčil a dodal více švestek, než mu bylo stanoveno. A s tím ta strana vláda nepočítala a schnilo to, čímž způsobil škodu národnímu hospodářství, si představte, za to, že tedy dodal více švestek a soudruzi si s tím nevěděli rady, tak vlastně i tomu bylo přičteno v rozsudku k tíži. Máme celý archiv, velice zajímavý, nemáme často tady samozřejmě prezentovat, ale tohle jsem chtěl představit, že vlastně po tom zatčení mého dědy, tak došlo k tomu, po 2 měsících došlo k vydání výměru na vystěhování. Ono to není vidět, ale ten výměr je z 22. nebo 23. října 1952 a tam vidíte, že tam se informuje naše rodina o tom, že bude vystěhována a bude jí přistaven dne 24. října, to znamená druhý den, o 6. hodině ráno, že jí bude přistaven dopravní prostředek pro usnadnění jejího přesunu na Šumpersko do Podlesí. Takže takhle si soudruzi to představovali. A aby to bylo všechno najisto, tak tady zbytek naší rodiny, potom, aby náhodou neměl chuť se vrátit, tak tady byla stanovena pokuta ve výši 25 000 korun pro každého, pokud by se někdo z těchto 4 osob, kteří jsou tady dole, což byl můj otec, moje teta a samozřejmě starý rodiče, tak pokud by se vrátili, tak dostali 25 000 korun pokuty. Takže to je jenom tak pro... Dneska už je to trošku úsměvná záležitost, byť to samozřejmě určitě všechny naše členy bolí, protože tohle to byla nepředstavitelná křivda a prostě naprosto za nic. To bylo to, že prostě ti hospodáři skutečně uměli hospodařit a byl jim sebrán majetek, vystěhován. A dokonce můj otec prošel i tím, že potom, když se chtěl dostat na střední zemědělskou školu, tak mu to nebylo umožněno a až potom po nějakých dalších vysvětlováních nakonec školu
mohl vystudovat, ale prostě bylo to s velkými problémy, takže opravdu my jsme prošli celou tou škálou a ono to ale neskončilo tím rokem 89 nebo těmi 50. lety. Ono to pokračovalo v roce 1990-92, o tom jsem chtěl tady taky mluvit. Přišly procesy mimosoudních rehabilitací, restitucí zemědělského majetku a transformací zemědělských družstev. Jo. A my jsme si tím přesně prošli a tímto procesem prošly desítky tisíc lidí v České republice, kteří prostě měli touhu se vrátit zpátky na své polnosti a začít hospodařit. Ale ono to vůbec nebylo tak snadné a ta snaha vlastně o nápravu křivd se moc nepodařila, protože ono něco bylo na papíře v zákoně, který se přijal samozřejmě v euforii 90. let, ale realita byla jiná. Prostě moc se nechtělo, aby prostě k té skutečné transformaci došlo. To znamená, že jenom určitá skupina se vrátila zpátky na svoje polnosti a mohla začít hospodařit. A vydávání majetku nebyla vůbec snadná záležitost. My jsme toho třeba důkazem. My jsme se o restituční zemědělský majetek soudili 25 let. 25 let. A mezi tím samozřejmě my jsme budovali náš statek, který jsme převzali naprosto zdevastovaný, zničený, a navzdory proklamacím, které v první půli 90. let byly, abychom tedy vlastně využívali nově nabitých práv, aby jsme tedy hospodařili, tak vlastně realita byla přesně opačná a byla snaha vlastně udržet tady ten socialistický model zemědělství nadále a musím vám říct, po 35 letech tady zodpovědně jako předseda nevládní organizace, která zastupuje tyto sedláky, tak ten režim tady funguje dodnes. Je pořád snaha fungovat tímhletím směrem. Nechci být úplně politický, ale říkám zkušenost, kterou tady zažíváme a prostě takhle my to vidíme, že skutečná vůle ve společnosti není, zejména u politiků některých stran, který prostě mají tu skupinu těch našich sedláků za takový jako spíš folklor, jako něco, co tedy asi muselo být po těch 90. letech, ale vlastně nejsme perspektivou pro další zemědělské velkobiznisové projekty a fungování. Ta musím říct, že víceméně ta naše organizace, já se omlouvám, ono se to tam teďko asi nezveřejnilo, tak nevím, jestli se tam má zadat nějaké heslo, že jsem tam chtěl dát tu svoji prezentaci, nemůže mi někdo pomoct, nebo jak to? Aha, jo. Thank you very much. A vlastně já jsem chtěl říct to, že my dneska podnikáme tím modelem těch rodinných farem, těch potomků vlastně z kolektivizovaných rodů zhruba na 38% zemědělské půdy v České republice, což není vůbec málo. Je tam vzrůstající tendence, ale samozřejmě naše představa na začátku 90. let byla úplně jiná a prostě byli bychom rádi, kdyby to procento bylo mnohem větší a ten počet zemědělců byl taky mnohem větší, protože my dneska v České republice máme 30 000 zemědělců a z toho 26-27 000 právě jsou, dá se říct, potomci nebo vlastně pokračovatelé těch rodů a ten zbytek to jsou ty větší podniky, které vlastně hospodaří tím korporativním způsobem. A musím říct, že je to velice těžká situace, protože jsme tak trochu na truc, trošku jsme tak jako vyvzdorovaná organizace, proto vlastně fungujeme samostatně, jsme vyčleněni z agrární komory, která vlastně hájí zájmy těch větších subjektů a my se hlásíme naopak vlastně k tomu odkazu těch starých selských tradic a toho přesvědčení o tom lokálním opotřebí
potřebě toho lokálního a generačního zemědělství. Máme zhruba 50 organizací po celé republice, k tomu máme členské spolky, které jsou buď chovatelské nebo pěstitelské, nějakým způsobem fungují. Tady takový základní teze, který máme asi 25 let a nemusíme na nich měnit jediné slovo, jsou funkční v každém volebním období a v každém ročním období. Prostě jsou to platné věci, které prostě dělají tu naši, nebo reprezentují tu naši nevládní organizaci. Máme činnost regionální, máme činnost celostátní, účastníme se určitých vyjednávání politických, snažíme se prosadit zájmy do zákonů a děláme informační poradenský servis pro členy, pořádáme zájezdy, společenské akce, exkurze, semináře a tak dále. Vydáváme si vlastní časopis, děláme si soutěž Farma roku, kde představujeme úspěšné rodiny, které vlastně podnikají na různých výměrách, s různým zaměřením, s pestrou strukturou prostě výroby a zpracování a dalších diverzifikovaných aktivit, tak aby vlastně ta rodina tam pořád měla co dělat v tom svém regionu a aby to dávalo smysl i všem jejím členům té rodiny. Jsme členem Evropské organizace vlastníků půdy Yellow, jsme zapojeni v různých projektech a tady vám jenom tak jako na ukázku představím pár výsledků toho socialistického hospodaření, jak to ti naši členové přebírali v 90. letech, 92, 3. Tady to je třeba statek Kudhan v asociaci Třebíč. Takhle to vypadá dnes, jo, ono to tam není ono to tam není vidět. Jo, tady to je dnešní stav, statek Vodňanský, asociace Litoměřice, takhle to přebírala rodina Vodňanských, takhle to tam dneska vypadá. Včelí farma Cihlářovi, to je tady kousek od Prahy, dnešní stav. Usedlost Milotičky v asociaci Pelhřimov, dnešní podoba. Farma rodiny Holubových, to je z mého regionu, to znamená na Litoměřicku, na Podřibsku, takhle fungují dneska. Statek Novotinky v Benešově, dnešní podoba statku. V Lounech rodina Šťastných, dnešní podoba statku. Takže tím chci říct, že prostě je skutečně patrné, když se sedlák do toho pustí, když tomu věří, funguje tam a je schopen vlastně naplnit ty svoje představy za podpory rodiny. A oni nejenom, že vlastně obnoví svoje statky, ale zároveň jsou v místech zapojení do různých aktivit, zapojují se do obecních zastupitelstev, do různých spolků a snaží se skutečně pozitivně působit v tom svém místě života. A vlastně já si myslím, že tím i dávají příklad právě pro ty své další potomky, kteří potom mohou takovouhle farmu převzít, protože si myslím, že to je i čest vlastně v tom selském rodě pokračovat. My jsme se také věnovali právě té historii, kdy jsme vlastní sbírkou vybudovali před ministerstvem zemědělství pomník obětem kolektivizace. Vybrali jsme na to zhruba asi 1,5 milionu a po těžkých byrokratických starostech a problémech jsme ho nakonec v květnu 2004 odhalili. Druhý pomník máme na Řípu, což je taková památná hora v České republice pro kolegy ze zahraničí. A tam jsme v září, tam je chybný rok, to není 2021, ale má tam být v září 2021. Takže my jsme skutečně chtěli věnovat vzpomínku také těm vystěhovaným sedlákům a to jsme tedy učinili. Já bych chtěl říct samozřejmě, abych odpověděl na tu otázku, kterou jsme si položili. My věříme tomu,
že tak jako máme svoje výsledky a tak jako vidíme i zájem další generace třeba, která nemá úplně ty selské kořeny, ale nějakým způsobem je to láká do toho zemědělství, nějakým způsobem chtějí rozhodovat svobodně o svém životě, i když samozřejmě společná zemědělská politika je složitá a není to úplně svobodná záležitost, tak přesto cítíme tam určitý zájem i z této strany lidí, kteří nemají ty selské kořeny, nějakým způsobem se do toho vrhnout. My se jim snažíme pomáhat. A takže já si myslím, že nakonec si můžeme odpovědět vlastně pozitivně, že věříme tomu, že se podaří překonat důsledky násilné kolektivizace, ale rozhodně to není tak, jako že by nám nějaký zákon nebo nějaké nařízení tohleto pomohlo vrátit. Je to skutečně mravenčí práce, každodenního působení těch sedláků v těch svých regionech na to, aby vlastně přesvědčili veřejnost, která bohužel v České republice má tu představu, skutečně to se těm bolševikům velice podařilo, že ta násilná kolektivizace obecně v České republice není vnímána jako nějaký zásadní problém, jako něco zásadně špatného. Naopak se na to velká část veřejnosti, určitě na venkově, nahlíží tak, že v podstatě to je věc, která se na tom venkově stala, ale vlastně tím, že došlo ke scelení pozemků, k nějaké technické modernizaci a ke sdílení toho pracovního prostě potenciálu a tak dál. Takže vlastně to nebylo zas tak úplně špatné a že bychom si to asi neměli bourat, že bychom tu měli fungovat dál tímhletím způsobem, a což nás tedy naprosto děsí, protože víme, že tento systém nefunguje. Ukazuje se to na všech datech, na všech ukazatelích v tom smyslu, že tento typ zemědělství nedává odpovědi na celou řadu dalších věcí, které se netýkají jenom produkce, ale které vlastně zahrnují i další věci, které se nařídit, koupit nedají, které se prostě musí postupně vytvořit, a to je určitý tmel, to jsou určité vazby, určité vztahy, které prostě se musí budovat trpělivě v těch rodinách a v tom daném okolí, a bez toho prostě ten venkov skutečně nebude svobodný, skutečně nebude funkční, skutečně nebude ekonomický a skutečně nebude mít potom chuť vlastně pokračovat, předávat to v těch dalších generacích. Takže opravdu si to musíme všechno vybojovat sami, musíme s tím projít, musíme být o tom přesvědčení, a pokud tohleto všechno budeme schopni naplnit, tak věřím tomu, že prostě ty důsledky té násilné kolektivizace se překonat podaří. Tak to je asi za mě takový příspěvek k tomu všemu. Jinak moc děkuju za to Ústavu pro soudobé Ústav pro studium totalitních režimů, že vlastně tu konferenci uspořádal, protože my si myslíme, že ta česká společnost málo tyto věci ví a je potřeba to připomínat. A jedině tak, že budeme znát tu svoji minulost, tak ji pak nebudeme muset opakovat. Takže jsem za to moc rád a děkuji i panu náměstkovi, který se vlastně taky na tom podílí, aby ta konference byla, i vám všem, že to skutečně takhle do detailu sledujete a studujete, protože tohle to opravdu česká společnost potřebuje. Děkuji moc krát. Děkujeme panu inženýrovi Šepkovi za jeho příspěvek. Pan inženýr ví, že stojíme na straně Asociace soukromého zemědělství. Byl zmíněn 23. říjen 1952, což samozřejmě pro rodinu Šepků byla rodinná tragédie a křivda. Dneska je shodou okolností taky 23. říjen a můžeme o tom vlastně svobodně mluvit a kriticky
reflektovat jak tu minulost, tak konec konců i tu naši přítomnost, protože těch důvodů k té kritické reflexi je stále dostatek. Čas samozřejmě zase pokročil, nicméně byl bych rád, kdybychom se ještě dostali k diskuzi. Takže má někdo nějaký první dotaz? Thank you. I have just one question for Mr. Šebek. Yeah. I was wondering, you probably have connections with other farmer associations across Europe, I can imagine. I was thinking about, in Slovenia, the public opinion polls clearly showed that in the time of socialism, the attitude towards peasants really became negative. Because when entering the socialist era, the majority of the Slovenes were still farmers, were still peasants. At the end of this era, the attitude towards peasants was really bad. There was also, if a peasant was a bad word, if you wanted to say that someone is that he doesn't know anything, or he's, he doesn't have any manners, you would call him a farmer. So, is it a thing that is common to the Eastern Europe, or is that also the attitude that you can see in, I don't know, Western Europe? That was my question. Is it the result of the socialist era, or is it just the result of the nowadays politics? Ano, děkuji moc za dotaz. Samozřejmě moje odpověď bude asi subjektivní, jak to cítím já. Ale myslím si, že do jisté míry bude i taky objektivní, protože přeci jenom tady mohu říct zkušenosti, které máme jako naše organizace v tom smyslu, že my pořádáme spoustu zájezdů do zahraničí, právě na farmy, a ptáme se samozřejmě mezi řádky nejenom na to, co kdo produkuje, kolik toho produkuje a za kolik je to schopen prodat, ale ptáme se na to, v jakých souvislostech, v jakém kontextu vlastně ty farmáři žijí a jak se na ně nahlíží. Takže nás to opravdu zajímá, protože nás to trápí, protože já bych vám odpověděl tak, že to je důsledek té práce té bolševické struktury nebo té strany. To určitě není společenský fenomén, který by platil pro západní Evropu. Nejsme o tom vůbec přesvědčeni, protože ty naše zkušenosti z těch našich návštěv po farmách naopak to vnímají tak, že ti sedláci jsou tam braní jako bytostná součást toho venkova. A byť samozřejmě ta nová generace se do toho příliš nežene, tak věřím tomu, nebo vychází nám to tak, že tam ten přirozený respekt mají, protože jsou to lidé, kteří si umí poradit, umí si technicky, manuálně poradit, zvládnou prostě spoustu krizí, je to nejodolnější systém, který vlastně kdo vymyslel. A protože právě to, že když to řeknu úplně lapidárně, ten sedlák nemůže nikam odnést ty svoje pozemky, nemůže jednoduše převést někam ta svoje zvířata, musí tam být a on si v tom místě musí poradit, musí se vlastně přizpůsobit. Takže je to člověk, který umí využívat ty místní podmínky a vždycky si najde nějakou cestu, aby se tam uživil. Takže to si myslím, že ta společnost obecně vnímá na západě, že to jsou lidi, kteří jsou naopak schopní, ale tady na východě bych potvrdil to, co říkáte, že tady je to spíš bráno jako třeba taková znouzecnost, jako věc, kdy prostě už je to taková, nevím, jak bych to řekl slušně, teď mě úplně nenapadá, ale v podstatě, že to není
že to není žádná výhra v životě, že jdu dělat sedláka. Ono to určitě pro spoustu lidí je prostě pravdivá odpověď, ale pro ty sedláky ne, ti sedláci jsou hrdí na ty svoje kořeny, na ty svoje předky a věřím tomu, že jich se tahle ta pověst ani nedotýká nebo nedotkne, protože oni vědí, proč to dělají. A řekl bych, že to je to důležité, že oni vlastně nebudou podléhat tomu, co si kdo o nich myslí, co prostě takového vypráví, ale tím, že vidí ty svoje výsledky na těch svých polnostech a v těch svých stájích a vidí, že vlastně jsou schopni si vytvořit vlastní generaci. Oni si vytvoří svoje syny a dcery, kterým postupně předávají všechny ty vazby, zkušenosti a nakonec i ten majetek, tak vlastně vědí, že to funguje a jsou vždycky byli pilířem svobodného venkova, tak já to vidím jakoby pozitivně v tom smyslu, že ten sedlák má určitě budoucnost a to, že má špatné jméno, tak je spíš důsledkem toho, že skutečně ta propaganda v té východní Evropě fungovala tak dobře, že ta společnost si to nese nějakým způsobem v sobě, vlastně má pocit, že když se to bude dělat všechno ve velkém, průmyslově, v nějakých velkých holdincích a bude se to dělat na té zaměstnanecké úrovni, takže to je to moderní řešení, ale my sedláci víme, že naopak to nejprověřenější, nejosvědčenější řešení je právě ta lokální generační farma, nikdo nic lepšího nevymyslel. Takhle funguje po světě 500 miliardy farem a živí z 80% celý svět. Takže věříme, že ten model prostě má svou budoucnost dál. No. Děkuju. Děkujeme za otázku a děkujeme za odpověď. Má někdo další ještě nějaký dotaz? Pokud ne, protože blíží se ta 4:30 a my tady máme napsáno, že v 16:30 máme končit, tak mi, dámy a pánové, dovolte, abych ještě jednou poděkoval kolegům po pravici i po levici za jejich příspěvky. Vám moc krát děkuji za trpělivost a ochotu nás vyslechnout a ještě bych na závěr předal slovo svému kolegovi Jiřímu Urbanovi, který to ještě vylepší. Děkuji za slovo. Já, když se kouknu do tematických okruhů, kterými jsem obesílal všechny kolegy a účastníky naší dvoudenní konference, tak musím vlastně s potěšením konstatovat, že v drtivou většinu jsme tady dokázali pokrýt změny vlastnických vztahů k zemědělské půdě, konfiskace zemědělského majetku, pozemkové reformy, přídělový systém, situace v nově osidlovaných územích, kolektivizace zemědělství a s tím související deformace základních principů družstevnictví, vznik kolektivních a státních zemědělských podniků, vývoj jejich hospodaření, institut povinných dodávek, výkupní aparát, to vše tady padlo. Vidím tady vlastně jako první takovou tematickou propast ve státních traktorových stanicích. To je téma, které nám z těch žádoucích vlastně vypadlo. Ale dále, když zase se ohlédnu, tak formy odporu proti kolektivizaci zastoupeny v mnoha regionech tady účastníků reprezentujících mnohé země toho někdejšího východního bloku. Persekuce selského stavu, procesy s kulacky ocejchovanými hospodáři, role stranického, administrativního, ale i justičního a bezpečnostního aparátu, analýza těch mocenských mechanismů, tím zase tematicky si dokážu říct, že jsme rozšířili ty úhly pohledu na tu kolektivizaci. Jsem velmi rád, že jsme nezapomněli na pamětníky kolektivizace,
byť ten čas vlastně je neúprosný a už to není tak, že bychom si tady udělali samostatné pamětnické panely, ale můžeme vycházet z těch svědectví a sbírek, které nám tady pamětníci zanechali. Dotkli jsme se samozřejmě významně rozvratu sociální skupiny samostatně hospodařících rolníků. Dotkli jsme se role žen a mládeže při prosazování kolektivizační myšlenky. Druhé, řekněme, téma, které zůstalo nezastoupeno, bylo sociální postavení a postoje těch preferovaných vrstev, ať už šlo zemědělské dělníky, malorolníky, kovorolníky a řekněme ty aktivní kolektivizátory. V tom pamětnickém bloku tady vlastně padlo, že jako asi málo kdo z nás se podivuje nad tím, že jim se moc vzpomínat a dávat historikům šanc své vzpomínky jako na jejich aktivní roli při kolektivizování nechce. A jsem vlastně strašně rád, že díky našemu poslednímu panelu a především účasti aktivních zemědělců se nám podařilo pokrýt to téma dědictví kolektivizace. Mám pocit, že do budoucna bychom mohli udělat samostatnou konferenci, která by se týkala restitucí zemědělské půdy a zemědělského majetku, transformace těch státních zemědělských podniků a navazování na ty zpřetrhané tradice soukromého hospodaření právě tou obnovou toho rodinného modelu obhospodařování půdy. Já, když jsem vystupoval, myslím, že to bylo 20leté výročí Asociace soukromých zemědělců České republiky, tak jsem říkal něco ve smyslu, že jsem vlastně rád, že když přednáším studentům na univerzitě o historii selských rodů, takže díky asociaci vlastně jako tu historii máme oživenou a prostě na tu tradici navazujeme. Tak i díky tomu vlastně jako můžeme konstatovat, že těch 42 let toho komunistického režimu, tak jak trval v Československu, tak se mu úplně nepodařilo jako vymazat všechny respektované místní autority v podobě sedláků, lokálních i celostátních agrárníků z té naší paměti a z historie celkově. Tak to je z mé strany taková sumarizace a nyní je samozřejmě na řadě poděkování za to všechno, že jsme to dokázali pokrýt jako nejen všem účastníkům, odborným řečníkům, ale i tomu technickému zázemí, produkčnímu oddělení, partnerské instituci Národní zemědělské muzeum, tlumočnicím, které jako odvedli skvělou práci. Takže všem zúčastněným využívám tuto příležitost, abych poděkoval a budu se těšit, že v téhleté tradici jaksi odborného nahlížení na historii venkova budeme pokračovat. Je jedno, jestli v České republice, nebo se přesuneme do budoucna zase k nějaké jiné hostitelské instituci. Budu se na to těšit a všem ještě jednou děkuju. Kolega Rokovský zkušeně ještě mi připomíná, abych nezapomněl na záznam požádat všechny autory k zodpovědnému přístupu a plnění termínu, neboť, jak jsme psali v propozicích, tak záměrem je nezůstat pouze u toho konferování a nahrávky, ale přetavit naše příspěvky v tištěnou publikaci a tak, aby mohla vzniknout, řekněme, do
poloviny příštího roku, tak bude nejlepší, když si většina z nás referujících vlastně tady bojovala s tím časovým limitem a své příspěvky zkracovala, což je dobré znamení, protože máme připraveno víc, než jsme stihli odprezentovat, a tudíž, že ta písemná forma našich příspěvků bude moct vzniknout rychle a já se na to těším a budu s vámi v kontaktu a ve spolupráci. Ten termín ideálně do Vánoc, fakultativně do konce roku. Takže dámy a pánové, ještě jednou děkujeme a všem šťastnou cestu domů.